Zdraví vás Málder u dalšího streamu ze Starfielda. Máme level 29, tak jako včera. S levelem jsme moc nepokročili, za to jsme pokročili v naší nové práci. Práci špiona pro jednu korporaci, kdy oni plníme různé špionážní mise. Zatím se nám to daří. Povýšili nás a momentálně teďkon získáváme asi nějaké další informace. Just enter the simulator to get started, applicant. The simulator is designed to be a near-perfect replica of a Class B Deimos hoplite, the United Colony's standard destroyer model. It's been tuned to provide a challenging but fair fight against the enemy squadrons you'll encounter inside. Of course, you'll be running through a high-realism combat flight simulation, engineered by members of the UC science staff, right here in Mast. Your task is to defeat at least 3 tiers of simulated opponents. Accomplish that and you pass the exam, and can then proceed on to your probationary mission. However, if you defeat more than 3 tiers of enemies, your required enlistment time for citizenship will be reduced, and your enlistment bonus increased. But you're welcome to try as many times as you like before returning to Commander Tuala, proceed on to the next step in your application process. We'll only keep the highest score you manage to achieve in there. Super. Malá oprava, teďka jsme v UC, přidali jsme se k UC, jako k další frakci. A budeme teďka dělat jakýsi...
no, simulátor a koukám, že pokud se nám ho podaří splnit, tak dostaneme občanství dříve a ještě větší prašule. Což za to opravdu stojí. While I can't answer that question directly, I will say this. Due to the solitary nature of our work, resourcefulness is a critical tool in any Vanguard pilot's repertoire. You're permitted, even encouraged, to use whatever tool you're able to find in there. All right then. Time to get... This is the Mark 18 Flight Simulation Chamber applicant, currently in orbit around a high-detail recreation of a remote world. When you're ready to begin, please take a seat in the pilot's chair. Simulace, to jsme spíš v lodi. Oni tady píšou simulace, ale prostě jsme v lodi a budeme bojovat, že jo. Ale ještě vteřinku, já si tady jenom něco málo vyřídím. Ale...
opponents as you can before your ship is disabled. You must defeat at least 3 tiers of opponents to pass the exam. Good hunting, applicant. New targets active. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 1 reached. Initiating Tier 2. New targets active. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 2 reached. Initiating Tier 3. New targets active. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 3 reached. Congratulations, applicant. You've defeated sufficient opponents to pass the exam. You may now exit the simulator through the hatch to record your current score, or stay and try your hand at the remaining tiers. Resuming the examination. Samozřejmě počkáme na další, že jo?
Dobře, takže simulaci asi opustíme. Shutting down. Congratulations, applicant. You've passed. You can head up to Commander Tuwala to receive your final results and your probationary assignment. Or you're welcome to take another run at the simulation if you'd like to try and earn a better score. Možná jindy. We'll only keep your best run. Good showing in there, applicant. I'm listening. Time to go? Teď nevím, jestli jsem se tam u něj podíval, jestli jsou tam časáky. Yes? Jsou jako potřeba, no. Well, look who's back. Everything go all right with the exam? Or did you have some questions you needed answered first? Military used to have a pretty narrow view of where the best pilots came from. In their eyes, it was UC or bust. The creation of the Vanguard was an acknowledgement by the brass that maybe not all the galaxy's greatest pilots went through a UC flight school. So it's the Vanguard's job to find them and get them to fly for us. MAST is short for Military, Administrative, and Scientific Triumvirate. From here, the three co-equal divisions of the UC government work together to advance the cause of the colonies. Be that through mutual defense, political and diplomatic strength, or scientific discovery. Now, serving any of the UC's divisions grants citizenship, but scientific and admin positions in the UC tend to be real competitive. Understandable. Most people would prefer to earn their citizenship behind a desk rather than in combat. Not something I'd ever choose for myself, but understandable. Me? 6, 7 years now? Was a recon squad commander in a former life, so it wasn't too big a jump bossing around foreign pilots instead. But Vanguard's been a quality assignment. Meet new people, judge them on a series of diverse criteria, get them out there helping people who need it. Ah, so these are your numbers that just came through then. You ready to hear how you did? Then let's get to them. So, looking at the data, hit every mural in the orientation hall, huh? A test of preparation and thoroughness. Two traits the Vanguard values highly. Psychological results are all within expected levels. Navy doesn't have room for folks that'll fall apart the first time they're trying to outrun a homing missile. Now, how'd you do against your foes? Tier 4, not too shabby. The techs make us test each level of the sim too. I can tell you that wave are some real artificial bastards. Good job putting them away. Hell of a job. I might even let you fly me around sometime. So then, looking at your results as a whole, and presuming you're successful in completing your probationary mission, you could have your UC citizenship after only 10 years service. Pretty standard for combat assignments. But your performance in the simulator does mean I can offer a signing bonus. Help convince you to join the cause. 10 years might seem like a long time, but it's worth the climb if you wish to become a citizen. So, sounds to me like we've got Vanguard material on our hands. If you're interested, we could bring you on as a provisional member today. Get you the credits you've earned, then send you out on your probationary mission. First, though, all UC service people, provisional or otherwise, are required to swear an oath. So, you want to make this official? Commit yourself to the cause of the colonies? It's a big decision. John, you're not about to have my compatriot here sign some kind of contract that sells you their grandmother 5 years down the line, are you?
Officer's honor, Sarah. This is honest work for honest credits. So, you ready to do the deed? Fantastic. Then just follow me. Následujte velitele Tuvalu. Jo, teď budeme tady venku dělat přísahu, tak jak to dělali ti vojáci předtím, ne? Tady. Wouldn't be right doing this where we couldn't see the stars. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond. That is where we serve, beyond the furthest reaches of the United Colonies military, and with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities, and to uphold the values of the Vanguard, honor, loyalty, self-reliance, in all your actions as a member of the United Colonies Navy? Then let me be the first to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. Now, only thing left is getting you that probationary mission. And what I've got is comms repair. Group trying to refurb an old colony war processing plant on Tau Ceti 2. Sounds like they'd barely gotten set up when their communications died. Place is as isolated as they come, so Brass wants a Vanguard to deliver the repair suite and ensure anyone present is safe and secure. So, can the people of Tau Ceti 2 count on you? That's the spirit. Head down to the spaceport and talk to Crew Chief Harad. Let's do it. He'll get you the repair suite plus your new recruit kit. Oh, and your advance. Give it your all out there. Supra et Ultra. 9300 kreditů. To dá. Maybe another time. Aktualizovaná mise pomocné práce, takže teďka musím zaběhnout pro nějakou tu výbavičku. Na kosmodromu, aha, takže musíme na kosmodromu. Hey. Jdeme. Ask whatever you'd like. Okay. No, ale koukám, že jsem nemocnej, takže bych se mohl aspoň vyléčit. Takže kapičky a... Já vím, že mám nějaký univerzálky, ale... Pomrzliny vyléčeno. Zase jako novej. I could pull off that look.
pull it for leeches, get it fixed up, and let her know we'll have it ready as soon as we can. Yes, sir. Ah, you are new probationary then? Crew Chief Herat. Pleasure to be working with you. It's my job to make sure all you rocket jockeys are ready for anything that comes at you up there. Now, Manifest says we're fitting you out with one comms repair suite. In addition to the standard issue welcome kit all probationary pilots get for their first mission. Med packs, some small arms, couple spare ship parts, all the essentials in case of any surprises up there. My people will have everything on your ship before you lift off. Won't even know they were there. So, paying a visit to the people of scenic Tau Ceti 2. Nice easy one for your first job. Just keep your head on swivel and you'll come home safe. Any questions before you head out? Nothing too dangerous, if that's your concern. The repair suite's mostly just wiring and circuit boards. The welcome kit has some goodies in there I wouldn't leave sitting around when company comes to visit. But it's nothing some proper storage can't make safe. I honestly didn't realize it had people living on it until we got your recorder. Report they gave us seemed clean. No known hostile outposts. But I wouldn't say that's permission to let your guard down. Just watch out for wildlife and pirates. Keep those med packs handy and you'll be fine. Then I won't keep you. Make us look good out there, recruit. Nebudu muset letět tady s tou skořápkou, že jo? Ne, je to dobrý. That was fun. Now what? Takže do jakého systému? Tau Ceti, budíš. Výrobní středisko. Let's put this bird on the ground. Zdravíčko. Ach, koukám, tady už nějaká loď je. Ale. Co pak se to tady stalo? Teramorfové. To se tady stalo. Jsou tady drápy, že jo? Pokud jsme si... Hacking facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Puštěný masokombinát, jo. Železo. Got anything on your scanner? Jo.
moc velká gravitace. Tak jako na Zemi. Something's been through here recently, but left everything in place. At least we know it wasn't the Crimson Fleet. To je samá krev. Tak co by to asi bylo, že jo? Kredity, stará VHSka. Námořník port UC. Pokročilej Grendel, OK. A farmaceutická laboratoř. To mě moc nezajímá. Tady vyražený dveře krvaví, takže ani na záchodě se nikdo neschoval. Morfové mají asi docela slušný čich, zdá se. Važte kontakt s osadníky sety 2. Jo, to bude asi problém. Nic nemáš? Nějaká gameska, časopis nevidím žádnej, takže... Náboje jsou tady. Tak jo, jdeme přímo do stanice. Jo, teď jsem slyšel takový škaredý zvuk. Zdá se, že tady někdo přežil. Prozatím. Brďo, a i bojový robot byl zničený. Jo, on je spíš průmyslový než bojový. Takže... A pokud tady je nějaká takováhle potvora, tak tím si, že má vůbec rožnutý,
A ještě je u okna. Ale to okno je stejně rozbitý, takže tady není moc safe. Střepinový granát a nějaký dobrůdky. Ráda. Tak, co pak se tu stalo, povídej, Hadriane. Hadrianko. So what do we got here? Too clean to be one of the settlers. Or a pirate. You see on patrol, maybe? It'd make my day if you said you were a shock trooper out for a stroll. Oh, I've been better. But I think bleeding out is at least off the table. What I really need, though, is someone who knows their way around a weapon. So, if you wanted to tell me, I'm heavy infantry and I've come to bring you the gift of ordnance, I wouldn't mind in the least. Vanguard, huh? Yeah, I expect they didn't. I'm Hadrian. I was a researcher with the UC. I came here on a rumor of a... Well, I expect you saw the results on your way in. What's left of the settlers? The work of Oxysio Machina. A terramorph. One of the nastiest aliens humanity's ever crossed paths with. And this one, well, it's something of an anomaly. Possibly a worrying one. I can't believe that a terramorph did all this damage. I mean, I've heard the stories, but to see the decimation firsthand... I managed to scope out a fair bit of the facility before it found me. If there are any survivors of the attack, they're long gone. O jakou anomálii se jedná? Terramorphs have a unique growth cycle. They're usually only found on worlds that have been long colonized by humanity. But Tau said he's too young to have one. Yet here it is. I came looking for an explanation and found all this. Other than a remorseless killing machine. Among apex predators, they're the pinnacle. Resilient, agile, smart, and their mental prowess only increases with age. Some can even dominate the minds of weaker species, keeping them as pets, livestock, or toys. They're creatures without peer. I sure could. Because to confirm my suspicions about this creature, I'm gonna need a tissue sample from it. And to get that, I need its corpse. Jak jinak? But there is a way we can give ourselves an edge against this thing. The plant's security system. The admin terminal's here in this building, but it needs its connection reset. And as I found out, that's not a one-person job. But if you can make it to the security outpost and restore the connection, I think I can get things back online. See if the settlers left us any other tools. Admin access is centralized to the terminal in this room. Nothing's coming back online if I'm not here. But even if that weren't the case, I'd likely be more of a liability out there than a help right now. Kde najdu bezpečnostní základnu? It's the building in the middle of the facility. The terminal in there should allow you to grant me access to the system as a whole. Then we can see about getting things back online. The settlers outfitted most of the buildings with turrets at some point. Not sure how many are still operable, but at least a few appeared to be in fighting shape. There were also some sensors scattered around the facility that I didn't recognize. But those are honestly all just educated guesses until we get the connection reset. Good.
Once I see the connection reset, I'll get things underway on my end. Take care of yourself out there. And make sure you leave enough of that thing for us to get a sample. Obnovte připojení k bezpečnostnímu systému. Jako nevím, jestli ona je tady safe, je raněná, v podstatě sklo je tady rozbitý, takže Terramorphse se může dostat, kdy chce. Pokud tady ještě je, ale já si myslím, že tady ještě je, protože jsme slyšeli takovýto řvaní, že jo. Ale úložná bedínka, co pak tady máme? Na to potřebujeme mistrovský odmykání. Což by mohlo klapnout. Ale tohle už bude jiná sranda. Tak, máme něco 2-2. A jeden dublik. Zkusíme to. Tak, první úroveň je pryč. Teď by to chtělo nějaký 2 od sebe, třeba tyhle. Ne, nějaký víc od sebe. Třeba tady a tady. Jo, to bude ono. Já jsem to zhnojil. Zdá se, hele. To nebude úplně značka ideál, a i když prostě mě to říká, že bych tyhle měl mít asi někde tady, buď tyhle dvě nebo tyhle dvě. Takže jinak zkusíme tohle, jo, to by mohlo klapnout. Pak zase nějaký 2 u sebe. A poslední úroveň. Zase sem vůbec nehodí. Krásný. Jsme tam. Takže pokročilej batoh, poloková destička a bojový nůž. No, tak aspoň něco. Další odmykačka expert. Odmykání potřebujeme, protože s tím trénujeme dovednost a to potřebujeme, aby jsme potom povýšili. Ne. Taky ne. Taky ne. Takže musíme dát nějakou 2. 3 jedničky ne. A pak nějaký 3 proti sobě. Tyhle 3 a tyhle 3. Výborně.
Náboje, 1000 kreditů. Jo, to se hodí. Další kredity. Tak, tady jsem skončil. Běž MK1. Zajímavýho. Mikrosekundový regulátor, ten stop roberu, gimbal s nulovou gravitací, superchlazený magnet, to všechno potřebuju. Jsou docela rare součástky potom. Když budeme chtít něco craftit, v případě stavět. Výzkumná stanice, ale... Titan, cézium, blablabla. Myslím, že nemám nic, co bych zrovna mohl aktuálně použít. A vteřinku, telefon. offline. Aj, jsem utlej. Dobrá. Asi rovnou. Aha, nebo taky nejdem.
Takže budu muset přijít na to, jak se tam dostat. A nebo tady vedou prostě jiný dveře. Takže, jak na to budeme muset kápnout? Tyhle. Tak, jeden level máme, teď potřebuji nějaký 2. Ano. 2, 3, 4 a 1. Jsme tam. Digitální paklíč, 900 kreditů. Ale, poslední naděje, modifikovaný varun. Star Shard, poškození 34, vzácná pistole s částicovým paprskem. Tohle je pistole. To dává 34 a dalších 104 damage. Wow, hej, tak tohle budu muset vyzkoušet. Tohle budu muset vyzkoušet. A já toho mám teď víc, co bych rád vyzkoušel, ale rozhodně nebudu na blízko hrát s nožem. Teďka proti Teramorfovi, takže si to dám na jedničku. Budu mít prostě základovku na jedničce. A tuhle taky potřebuji vyzkoušet, takže uvidíme. Rovnou tady bude víc dobrůtek naráz. Se dostanu nahoru, takže nic. Kredity nulovej drát, ten potřebuju, takže čím víc nuláků tady najdu, tím líp. Tady to nějaký cápek nerozdejchal. Ovocný sklep. Chyba, nutný reset, záznamy o stavbě. Frekvenci je však třeba skalibrovat na velikost zásob, takže budeme muset získat nějaké obecné rozměry tvorů, jakmile dorazí. Pokud se to však podaří, mohlo by to znamenat novou éru zemědělství ve volné krajině, budeme moci fungovat bez plotů, skutečný volný výběh. Vyděláme tolik zatracených peněz. Aha. Všem se konečně vrátil sluch, takže myslím, že můžeme přijít k testu číslo 2. Naše původní naděje ohledně dosahu a zdarnosti byly možná trochu ambiciozní, ale už jsme zvládli aspoň základy, zapnout systém, nechat si vysílat signál přímo do osobní vysílačky a zjistit polohu blízkých zvířat. Další úkol, zlepšit, kolik zvířat musí zjistit, kolik jich můžeme sledovat najednou, jak daleko je můžeme sledovat. Aha, takže oni toho Teramorfa pravděpodobně buď probudili, a nebo přivolali. Což není dobrý vůbec. Ani v jednom případě. Takže resetneme systém. Chyba, nutný reset, jo, takhle. A jak to resetnu? Aha, OK.
Takže, vyber si prosím jednu z níže uvedených automatizovaná obrana. To bychom mohli dát. Diagnostika věží, poškození. Sledovací systém. Bezpečnostní deníky, poklesy vybavení. Pár dravců. Konečně jsem dostal věži, po jejich instalaci už nikdo nemusí hlídat v noci. Aha, jasný. Trvalo to několik dní na žebřících, ale věže jsou v cajku. Takže vyhodil mřížku nějaký přepojování. Krmivo, konečně se dostal na trvanlivé potraviny. Ztráta spojení s administrátorem, se serverem, obnovit bezpečnostní. OK, takže to bychom měli. Ty deníky jsou furt stejný. Sledovací systém a automatizovaná obrana, diagnostika věží, chyba. Zjištěná porucha napájení. Connection restored. I'll make this quick. Plant's turrets took a beating, but I should be able to get you a couple of kill lanes. Just get the thing to chase you down the alleys between the buildings, and you'll lead it right into a crossfire. Hello. Wish I'd found this earlier. Those sensors around the facility? Part of a livestock tracking system. Should let you keep tabs on how close the terramorph is. But it's not connected to this network. There should be a terminal in the adjoining room. Tune it to 183.5. Najděte sledovač hospodářských zvířat. Ano. Systém je neaktivní. Zapněte systém sledování. Pro správné sledování nutné vyladění frekvence. Cíle 1, takže počkejte, až se systém znovu zapojí. Tracker's reading green. And what's that sound? The security lockdown is active. Shit. Stop. Stop whatever you're doing and get in cover. It's on the move. Takže to mám vyhodit. Teď jako nevím, terramorf jde po mně asi. Začíná to být hororové. Dobře. Je tady. Je jich tady víc. Look, I wouldn't engage directly if you can avoid it. The kill lanes. They're set up but need power. There's breakers on each of the buildings you can throw to get them live. Once they're online, lead the terramorph towards the lights and watch the fireworks. Give it hell, Vanguard. Nepovinné, obnovte napájení, jo. Já se sadím, že sotva někde vylezu. Prostě na mě frér někde vybafne, že jo. God's sake. Drop some of that rubbish already. Jde sem.
A nevím, jak se mám dostat nahoru. Chytni se. Musím to přeletět? Mohlo by to. Additional power required. Teď jsem se lekl, že je to ona. Se tady někde pohybuje, ale... Weapon group activated. Stand clear. You picked the wrong fight. Jde vůbec vidět? Additional power input required. Další proud, jo, to si děláš srandu, ne? Weapon group online. Dobře, věže jsou. This is that. Je tady. Teď tamhle prošel. System rearm failed. Additional power required. Ty bro, ten vydrží, ale... If you're searching, then make it quick. Tak nevím, jestli ho víc sejmuli ty věže, anebo ta zbraň, no. Budu to muset pak vyzkoušet někde na nějakých jiných těch potvorách, ale dobrý je dole. Bez věží by to bylo asi mnohem horší. Tracker's gone quiet. I suspect it's either hiding or... Wait. You did it, didn't you?
heavens above! You just flatlined a terramorph! Oh yeah, taken care of. No big deal. You didn't happen to grab me a tissue sample, did you? Zal. All right. I spotted a microscope downstairs. Let's see if we can't get to the bottom of this. Tak jo, teď prostě budeme následovat a prostě uvidíme. Older model. Let's see what you can do. Running basic diagnostics? Nothing. Maybe a flag scan? No. Spectrograph. Damn. This equipment, it's not set up to do a proper analysis of our sample. But this terramorph being here, of all places, it doesn't make sense. Humanity's spread plenty of creatures in our travels across the stars. Pets, livestock, pests. But terramorphs? They're different. To our knowledge, no one's ever spread them intentionally. Yet somehow, they follow us. So when humans settle a world, 70 to 100 years later, terramorphs tend to just appear. But no one knows how or why. Dangerous, but at least predictable. Tau Ceti, though, it's too young to have a native population. It's only been colonized 20 years? But then the other option, that someone captured one of the deadliest predators in the galaxy just to wipe out some settlers minding their own business? Samozřejmě. That seems awfully implausible. Which means we're either looking at a truly strange murder or a faster type of terramorph growth, the results of which could be catastrophic. Terramorph outbreaks have taken down far bigger colonies than this one. To je pravda. Ale tak oni v té přednášce bylo, že tam byli nějaký ten kult hada. A ti by teoreticky mohli být zodpovědní za vznik tady tohohle terramorfa. Protože nikdo neví, jak se terramorfé dostávají na lidské světy, není těžké je přehlédnout. Well, they're not exactly buying tickets and flying coach. The theory is that they're spread by some kind of egg or seed that's able to evade our detection. But how the hell an undetectable egg turns into a terramorph without anyone noticing is a question no one's ever found an answer to. And it's why what's happened here could be real bad news for the rest of human civilization. They have. They even took down an entire city once. A place called Londinian had to be quarantined due to a massive outbreak during the Colony War. It's the only known loss of that scale, but it's the reason why any change in our relationship with these creatures needs to be taken very seriously. You're right. We don't have enough information. Time was, I had access to one of the best repositories of terramorph research in the galaxy. Seems a natural place to start looking, if I can figure how to access it. But we also need to get this sample properly analyzed, get confirmation on just how concerned we should be.
Luckily, I think I know just the person to help with the sample. Mě. What would you say to delivering No this to jasně, him for no. me? I'd do it myself, but I need to call in some favors. See if I can't get access to that Terramorph data. Plus, maybe just pop by a hospital for a little bit. Clear it with your commander first if you have to. You can even show them this. My gene tag. Tell them Hadrian Sanan is worried there could be more attacks on the horizon. They should recognize the name. I was, long time ago. Family tradition. But I know some of the folks from my old unit moved into the Vanguard. A couple even owe me favors. If I'm lucky, your commander is one of them. Oh, you don't understand what a weight off my shoulders that is. I need Dr. Percival Walker to put together a sample analysis for this thing. Full workup. He'll know what that means. I'm not sure exactly where to find him, but last I heard he was contracting with the Trade Authority on Mars. There's a place called the Sixth Circle in Sidonia. Bar run by some old friends. I'll meet you and Percival there. And here. It's not exactly a bounty, but you certainly deserve them. Should cover the cost to fuel to Mars, at least. Now please, go check in with your commander. We need to know what we're dealing with. 1800 kreditů? O, tak to docela ujde. Za Terramorfa, no. Běhání při přetížení. Jsem přetížený. Si jo. Když to říkají 224. Pak je tu ještě věc druhá. Že oni jakoby třeba vám dají náklady na palivo, ale třeba palivo jako takový nemusíme vůbec doplňovat. To se doplňuje automaticky. To v podstatě jenom slouží ten ukazatel k tomu, jak daleko vlastně skočíme s jedním gravitačním skokem mezi různýma systémama. Fauna, flora, zdroje. Takže z inventáře tam dáme co? Nějaký ostatní ptákoviny? Vzorek teramorfní buňky. Nějaký zdroje a samozřejmě jsme nazbírali zbraně a takovýhle různý ptákovinky jinačí, ale by nemělo být tak těžký, jo. Hey Dad, want to hear a poem I wrote? It's called a haiku. I just read about them. Tak, do jakého systému letíme? Na Alpha Centauri. Mass District. Tvoření nákladního spojení s Jemizon. Loď nemůže běžně skákat více než 30 světelných let najednou. What can I help you with? Yeah, take a look at this.
Hyperkatalyzátor, hezký. Sure, go ahead. Goodbye. Look who's back. All set with that probationary mission? We can do your debrief and formally welcome you into the Vanguard whenever you're ready. A terror? What? How did you walk away with the terramorph tissue sample running comms repairs? What happened to the settlers? Ta věc, která sežrala osadníky a malým sežrala i mě, se o opravy moc nezajímala. A gene tag? Let me see that. Sanan. I know that name. Let me check the database. A lot of this data's been classified. Here we go. Service record. Wow. That's a lot of commendations. Seems like she served with distinction as co-head of a UC Xenoweapons division. Faced tribunal at the end of the Colony War. And was dismissed from duty. Guess that's why I'd heard the name before. If she's former Xeno warfare, though, well, we can at least be sure she knows her aliens. Notation says that Sanan already faced punishment for her actions during the war. Dismissal from the UC military. And her sending you to me first makes me think she's actually trying to do this above board. Considering her history, reaching out to the UC probably wasn't the easiest decision. Which means that must be a pretty important sample. In the run-up to the Colony War, the UC started a program with a singular goal. Find the deadliest, most terrifying aliens in the galaxy, and have them fight on the side of the UC. Never saw any of the deployments myself, but the program was clearly enough of a success that when the war came to an end 20 years ago, both sides agreed to have the practice banned. At which point, I presume, this tribunal decided to cut Sanan loose. Certainly seems that way. Did your survivor, Hadrian, did she mention why she thinks this sample's so special? Pro mě v tom byly nějaké kredity. Klasický žoldák. She thinks there could be more of these? This has been one of the more surprising debriefs I've ever been a part of. I did actually have another mission lined up for you, supporting UC system defense against the Crimson Fleet. But now I guess you have two options on how to proceed. Head to the UC Vigilance and help out SysDef, or deliver that sample. I'll make sure you've got the proper clearances for either path. Consider these your first official orders. And here, so everyone knows you're working with the Vanguard. Welcome to the Navy, Captain. Vanguard's also got some custom ship modifications. You'll be cleared for access to them next time you're down at the spaceport. Talk to ship services. Now, if there wasn't anything else, I suggest you move out. 9300 kreditů a úroveň 30. Nice. Doručování ďáblů. No, teď je otázka, jestli můžu splnit obě mise naráz, to znamená pomoct proti těm lodím, a nebo můžu jen jednu z nich. Takže bych pomohl lodím a pak doručil vzorek a... Jo, tady potřebuju 25 různých modulů. Fitnessák mě nezajímá, závaží máme. Zbraňové inženýrství. Tady potřebuji modifikace, scan. To nevím. Pilotové
hackování máme. Bezpečnost. Potřebuji hackovat. Konstrukce skafandru. Tady toho je tolik, co by člověk jako třeba využil nebo chtěl. Já jsem něco chtěl, ale... teď tam nemůžu dát bodík. Nebo nevím, co jsem chtěl přesně. Ale štítové systémy, vaše loď má o 20% zvýšenou kapacitu štítů. To jako ale není vůbec špatný. Nákladní prostory lodi mají o 10% větší kapacitu. Och, tak to je jako docela slušný. Budete 10 gravitačních skoků se 75% nebo více maximální kapacity nákladu, tak to je úplně easy. Takže, jaký máme možnosti? Frakce. Crimson Fleet. Jo, tak tady víceméně asi můžu v oboje dvoje. Tady nejsou nějak jako časem vázané, že buď to nebo to, takže jako pohoda. Zhromážděte biosupresivum pro doktora Darvishe. I went to chef school. This ain't exactly where I saw myself. Rozhovor s Samem Kouem. Zatím asi můžeme skipnout. To samej občan. Hey, what's up? Bezpečnostní kancelář UC. Ah, if it isn't my favorite part-time security officer. Not right now, Captain.
I'd check with your contacts in the Vanguard and see if they have anything for you. I might have something for you later, it's just that their work takes precedence. See you later. No to tady bych to vyloženě kradl, takže... My mother wanted me to be a doctor. A doctor. Yes. Hi there. Jenom technik. Tady si teoreticky můžu vzít, co chci. No, tak prej nemůžu. Commander told me the news. I'll tear him off. Glad someone taught it the consequences of playing with the UC. Nice work, Captain. No, vzhledem k tomu, že tady už ta civilizace nějakou chvilku je, tak si myslím, vzhledem k tomu, co nám bylo řečeno, že sem kateramorfové velmi brzo zavítají. Tady to tak opravdu zralí na evakuaci. Když Teramorov zaútočí, tak to bude docela masakr. Stále nemám přístup. Watch for the engine blast. Really not safe for civilians here. Keep your eyes open and watch your step. Okay. Stejně tam má otevřená vrátka, tak jako co? Zhromážděte biosupresivum. Nemělo být těžký. No to asi nepočítá se zásobama v lodi. Tak, biosupresivum. Aha.
Dáme třeba stonek, žlázu, kůži. Je to. Budeme pěkně postupně. Ale někde tady, na nějaký běžný dráze, já nevím, jestli je to tahle hvězdná stanice, ale já si myslím, že asi jo. Uvidím, až ji uvidím. Není to ona, ta byla kruhová. Byla totiž stanice, možná je v Solu, kterou používá UC Vigilance, Deimos, Star Yard, Nova Galactic Star Yard. Konstelace, že jo, má svou vlastní, já si teď nevzpomínám, kde to bylo, no. Tam bych vlastně mohl odevzdat nějaký další data. Hvězdárna Deimos. Hezká, ale není to to, co hledám. Kdybych si to tak sakra pamatoval, kde to bylo. A nebylo to třeba v Narionu. Mohl bych se tam mrknout. Tady je ta klinika. Hvězdárna. Tak zalítnem na tu kliniku, no. You're not pestering the captain, right, Cora? Pester? You think I'm a pest? Oh, never. Poor choice of words. You being nice to the crew, too? Of course. So this book collection fund I heard about? Don't you always say, don't listen to rumors? Airlock integrity looks good. Tak, doufám, že mě tady nechytnou. Posledně jsem tady, myslím, štípnul kartu bezpečnostní. To je ona, ne? If people would stop poking their noses into, no matter how much we learn, we're only just barely staying ahead of the curve. So you do. Thank you. This will directly aid our research. Biosupresivum hotovo. Potom doručte na kliniku talíř játrové paštiky, to by mělo být tady. Have to keep an eye on these doctors or they'll work themselves to death. A couple of years on duty here and anyone... Oh goodness! I can't thank you enough for this.
Now, I'll make sure this gets to him, and I know he'll be thrilled. Really, you've done a good thing here today. 2500 kreditů. Take care. Jasný. Já nemám tady ještě něco s klinikou. Rušte datadisk doktoru Josephovi. Budiš. You know, just by breathing. Cool space. Anything I can help you with? Tady jsem trošku mimo. Yeah, the way you handle Samkou, s ním things. si mám pokecat, takže... Not bad. Not bad. You know, traveling with you has been something else. But the best part is when we're charting course for the next jump. I never feel at home planetside. How about you? Flirtovat s ním rozhodně nebudu. Well, how non-committal of you. See, the people I don't get are the ones who never go anywhere. They stay in their own hometown, they just live and die there. There's a whole galaxy full of wonder and things you could never imagine. How can they be satisfied with one tiny sliver of it? I mean, you're right, but I think everyone should at least get out once. Go someplace, meet people. Get out of your comfort zone so you can really see that the worlds are more than just little issues and bickering. There's a mess of ugly out there, but my God, there's grandeur, too. Nikdy se nevěděl, že jsi tak poetický. Mohl být vůbec obohacující. That helps you understand how this crazy place fits together. I want to be the code that finds something deep out there. Solomon got us here in a big way. I'd like to discover something that moves people. Makes them feel just a bit of what I feel when I jump systems. Not knowing what's next. Exactly. You know, it's funny, as much as Jacob, my dad, cashes in on the family name, he's got no adventure in him. And I get it. It's dangerous, sometimes scary out there. But that's what exploration is. Going off the map and seeing if there truly be dragons. I couldn't ask for better company. And when you get a moment, can we talk? Where to begin? Jo, chce zase mluvit o tom chrámu. The hell was that? I've been from one end of the settle systems to the other more times than I could count. But I've never, and I mean never, encountered something like that. Who built it? Why? So many questions. Přesně, kdo to postavil, proč?
Naším úkolem je dát tomu smysl. Stále se mohneme tím, co jsme objevili. That's a good word for it. And what you can do? I am not a scientist, not in the least. But that ability, power, is just plain scientifically impossible. Then who is capable of something like that? Forget about me, how are you? I mean, whatever happened, it could have deep physiological effects. I hope not mental. And even if everything's perfect, still, I can't imagine what's going through your head. Smart. Staying focused. The other Constellation members are going to lose their minds once they hear about this. Assuming they even believe us. Dobře, tuhle aktivitu máme teda taky z krku. Doručíme teda ten datadisk tomu doktorovi. Hi. Nazdar. Jo, tady je skladovací prostor. Přilby. Tam asi můžu odezdat. Ten jeden oděv si nechám. Příslušenství. Odezdáme. Že vždycky můžeme prodávat přímo z lodi. Hláme se. Zajímavé. Kolové předměty. Jo, to je Ember. Já to vlastně musím ještě doručit. OK. Dvakrát námořní úsí pokročilej, záchranná sekera, pěchotní nůž, 22kovej nůž. Když nevím, jestli ten nůž si radši nenechat, tak můžeme letět. Operation complete. Thrust is free. Mluvte si s Catherine. Aha, dobře. Zdá se, že tady máme toho víc, což je fajn. Quick. See that shroud covering Neon? Believe it or not, you're looking at the only city in the settled systems that powers itself from lightning. Jediné město, které se napájí z blesku. To když je tady permanentní bouřka a déšť, tak jako kde jinde mají získat energii. Solární určitě ne. Neboj se, kredity si vysát nenechám. Kaka má mít semka, výborně.
Please state the nature of your medical emergency. Zásoby, chlapče, zásoby. What can Reliant Medical do for you? Great. Thank you for all of your help. You really came through for me here. Things could have been bad if you hadn't come along. Here, take this. You've earned it. 2000 kreditů, 100 expů. Utěk za úlevou máme. Mám zásilku z kliniky. Additional data is always welcome. Appreciated. Klinik, data, disko straněno, kredity, aha. If you need help, remember Reliant. Teď nevím přesně jakou, ale myslím, že to byly možná nějaký ty poznámky. Klíč od laboratoře, tady je klíčů. Začíná tady být hrozný bordel v tom. A naštěstí to nic neváží, takže dobrý. Teď by nebylo na škodu promluvit si s Catherine Luzion, protože je tady taky na neonu. Fish and goodness knows what else. Hello. I'm sorry if I sound rude, but would you mind coming back later? We're actually closed right now. I just forget to pull down the shutters. I'm afraid so, but I don't really want to talk about it right now. Perhaps another time, when I'm feeling up to it. Yes, of course. Please forgive a foolish old woman for forgetting her manners. By all means, take a look. Tak, to je nějaká zdravotnice, prodává bagety, jídlo a podobně, OK. No já bych ji taky mohl prodat, ale spíš nějaký ptákoviny, že jo? Přesně jsem tam vemu tady tyhle ty pivíčka, to je úplně k ničemu. Hello, we're actually closed right now. Co jí mám říct? Oh, you're so kind. I really appreciate what you're trying to do, but I don't feel strong enough to talk about it right now. No tak. Perhaps another time. I'm afraid not, but come back tomorrow and perhaps I'll be strong enough to speak to you. Right now, I can't.
Navštivte pronajatý pokoj. To bych mohl a teoreticky se tam třeba rovnou vyspat. Ten jeden den a pak přijít tady za Katerinu. Ale spodní část nevypadá, že nějaká rozlehlá, takže tady by se to taky dalo. No a i když koukám, že asi bude. Jsem tady nechal otevřít, no. Ne, to tady už bylo. Tak, dobře, navštívil jsem pokoj a... Mám si tady asi schrupnout. Nemůžeš spát ve vlastní posteli, jo. Co to je za blbost? Dobrá, pokoj jsem teda navštívil. It's nice to see you today. Welcome to the Hotel Volai. Maybe after you've rented a room for a few nights. I'm sorry. I just... Enjoy your visit to Neon. So go out, have your fun, live your best life. We'll be here when you... Dobře, zkusíme s ní znovu pokecat. Když to nepůjde, tak si tam sedneme na nějakou židli. A prostě počkáme jeden den. Říkala Eurofiku. Já myslím, že tam jsem měl taky nějaký úkol. Can I get you anything? Jo, už je v Said pohodě. I'd talk to you sometime tomorrow. Please, leave me alone. No trouble at all. Tak dobře, zítra. Tak zkusím sednout tady za něma. Bude to? Nepůjde to. Tady jo. A dáme čekat. Hodíme tam teda 24 hodin.
Website's changed. Maybe it's just me. Oh, there you are. I'm feeling a bit better today. Sorry about all that before. Nevadí. The thing is, well, I lost my husband Thomas last week. He supposedly had a heart attack and fell from the upper platform. Ale jí se to nezdá bez tak. Of course, that's the official word from Neon Security. I'm not so sure they're telling me the truth. He was almost 70, but according to Dr. Manning over at Reliant, he was in good health. Heart attack, my eye. There's no way that's what happened. You're damn right I do. How that security officer could stand there and tell me Thomas died of a heart attack. Well, it's a damn lie is what it is. I'm sorry, this is my problem. You're just here to shop, and here I am filling your head with my conspiracy theories. Please forgive me. My husband and I opened the shop about 8 years ago. We were hoping to cater to the workers at Generdyne and Xenofresh. The business has had its ups and downs, but lately our rent has skyrocketed, so we've been forced to raise our prices. Unfortunately, the workers assumed we were becoming greedy, and as a result, we've had a couple of incidents with shoplifting and some vandalism. Honestly, well, I'm just trying to make a living. Oh my, you're the first person in this awful, awful city that's reached out to help me. Thank you. Proč jste si taky jistá, že jde o spiknutí? The security officer's report said they never recovered my poor Thomas's body, which means they're only assuming he had a heart attack. But instead of leaving the case open until further evidence has been discovered, they've closed the book. I want to know why. The truth is all I've ever wanted. I suppose the proper place to start would be with Neon Security's witness, Tevin Anastas, that pompous ass over at the Emporium in Neon. Just please be very careful. I don't want to end up with 2 murders on my conscience. Tak, nastaveno. Můžete mi říct něco užitečného? Tevin owns the Emporium over in Bayou Plaza. He's a horribly overbearing, pretentious man who wouldn't dare set foot in the underbelly. The strange thing is, we've never had to deal with him in person. Why he'd be involved in Thomas's death is absolutely beyond me. Oh, everyone has problems with Neon Security. They're terribly corrupt, with Administrator Bayou using them as his own personal brute squad. They come in here from time to time, but apart from being forced to give them employee discounts, I've never had anything suspicious happen. Be careful. Neon is a dangerous place.
Jinx think they run this. How are you doing? It's been a while since we had a chance to catch up. Just taking things. The Emporium, Neon's premier seller of all things. When you have a moment, I'd like to... Yeah? Tak povídej. I have an important personal decision to make, but I need to discuss something with you first. Phew, thank you. So, where to start? Before I was with the Navigator Corps, I was career military, part of the United Colonies Navy. When the Colony War broke out, I was posted as the chief navigator on a warship, the Dauntless. Then you were right. I didn't want to go into detail before because, well, just hear me out. There was a particularly bloody battle. We were fighting over a world in the Eta Cassiopeia system. Worst fighting I'd ever seen. We lost 12 ships that day. 12. Including my own. Proč právě soustava Cassiopeia? Economic reasons. Several of the worlds in the Cassiopeia system were mineral rich. Jak jinak? Both sides wanted to drop refinery outposts on the surface to bolster their supply. With hundreds of lives lost on both sides, I'd argue there were no winners at all. Now let me finish. The ship was barely intact. The captain and first mate died the previous day, which put me in command. A shrewd captain would have called for the crew to abandon ship. But I was so angry. I wanted to stay. I needed to fight. The Dauntless was a tough little ship. No shields and the hull was breached, but it still had power. And weapons. That's why I remained in the battle. Huge mistake. I believe you. But you haven't heard the worst of this. We fought for hours, but the damage was fatal. I gave the order to abandon ship and the crew piled into the escape shuttle. As the shuttle launched, I could see it was damaged. I heard screams before the radio cut. And last thing I saw, they were spiraling helplessly towards the planet's surface. There was nothing I could do. It was my duty as acting captain to be the last person to leave the Dauntless. We had more than one escape shuttle available. So, I elected to wait until they were safe. A oni si zatím vybrali ten špatnej. You're sorry. For me? If I hadn't been so stubborn, so eager to prove that I could handle command, my crew would have had more time to escape. Try telling that to their loved ones. When the dust settled, the United Colonies gave me a medal. Can you believe that? A damn medal! I never even had a chance to find the shuttle wreckage and give my crew a proper burial. After I checked every section of the ship for wounded crew, I took the other escape shuttle. If I hadn't, I would have died. The Dauntless came apart minutes after I escaped.
Bad luck. That sounds familiar. Remember when you said no one but me would have pushed harder to keep the navigator core going? Well, this time, pushing too hard cost lives. Don't you get it? Everything I do, everything I touch, somehow falls apart. That's why I'm worried about us. Look, it's clear the two of us are becoming more than partners. We're becoming close friends. Even though I've pushed people away in the past, I feel different when I'm around you. I feel safer, comfortable, not afraid to admit who I am. I'm terrified I'm going to screw that up. After everything you've heard, all my stories, you still have faith. No one's ever cared about me this much. Not even Aja. Vida. You know, I've spent a lot of time thinking about us, about our relationship, how we've clearly become close. I practiced what I was going to say when the moment was right, and now that it's here, my mind's gone blank. Look, you deserve the best. Someone who can give themselves to you entirely. But right now, I have too much baggage, too much on my mind. I hope you'll forgive me for pushing you away. I just need time. Ukápla slzička. Look, man, have a heart. I can't pay right now, but I'll spot you next time, okay? Do I look like an idiot? Tell me, do I have a sign that says idiot taped to my back? No. I know what you've been wasting your money on. Damn junkies. You pay the posted price, or you don't get anything at all. I'm running a business here. I don't give handouts. Okay. Jeez, sorry. Be careful. Headlock is a dangerous job. I appreciate your help with this matter, but please, don't get yourself killed on my account. I'm not telling you a thing. I've already reported what I saw to security. Stop wasting my time and leave. Your presence is bad for business. There's nothing to tell you. Get it through your skull. Máte občanskou povinnost odhalit pravdu o tom, co se Tomasovi skutečně stalo. Jediný, kdo ví, co se stalo, prosím, pomozte Kateřina, aby to mohla uzavřít. I know what you're playing at. Don't patronize me. You'd better be right. Oh my God, enough! I'll tell you what I know, if it'll get you to leave. I saw it happen. Thomas was murdered and thrown into the ocean. Afterwards, I foolishly reported the incident to security. For my efforts, I was rewarded with a gun to my head and threatened with death if I didn't keep silent. No jasný. Pracuje vrah s ochrankou. No. The officer that threatened me was completely different. And the murderer wasn't wearing a uniform. I'd wager that the murdering bastard has a friend in security that's covering things up for him. Really? Am I not allowed to leave my own shop now? If you really must know, I was going for a walk. Shocking, I'm sure. To teda je šokující. Come on. I'm not risking life and limb to save someone I barely know.
There are people that get paid to do that. I'm not one of them, so I simply prioritized my own safety and didn't get involved. A lot of good that did me. Jako jo, to se dá pochopit. It was hard to hear over the commotion, but I'm sure I heard Thomas call his attacker Russell and Rusty a few times. From what I could gather, the attacker was after credits, and Thomas refused to give him any. After that, well, Thomas went for a swim. God, no. I've seen him around here and there, but if he ever were to come into my shop, I tell him to leave immediately. In fact, I would never even talk to someone like him. I have no business dealing with petty criminals or Aurora addicts. Where else would someone like him be, He stays at the sleep crates near Madame Sauvage's place. In any case, when you confront him, my name cannot be mentioned. I'd very much dislike sharing Thomas's briny fate. And with that, I must insist you leave me in peace. That is, of course, unless you'd like to make a hefty purchase. Promluvte si... Aha, jo, to jsme si promluvili a teďka musíme najít Rustyho. Dobře, jdem najít Rustyho. Rusty, kde pak tě máme? Hey, buddy. Why don't you throw a few credits my way, huh? Help a guy out, yeah? Aha, když ti je nedám, tak skončím taky? Muž přes palubu. End up in the ocean? What the hell are you... Wait. No. He told me that everything was taken care of. No one would know. Listen, you gotta hear me out. I never meant to do anything. It was an accident. A friend, an old buddy in security. But that's all you're getting from me. I'd rather take my chances with you than with him. Why else? I needed some creds for Aurora, and everyone knows he and his wife run that shitty little shop. All they do is rip people off. He was bound to have creds. I got in a fight with Thomas. I asked him for some creds, but the bastard wouldn't give me anything. Things got out of hand. He ended up falling off the upper platform. It was an accident, I swear. Then I called my buddy in security and told him what happened. He took care of everything after that. Hell no, I'm not doing that. I'm a lot of things, but I'm not a rat. Listen, I messed up, I know that. But nothing can change what's already done. Just let me go and I'll disappear forever. No one will ever see me again. No one even needs to know I'm alive. Just... come on, just let me go. Oh my God. You don't need to worry. No one will ever see me again. I swear it. Dobře, Rustyho jsem našel. Teďka se máme vrátit zpátky za Ketery. Ježišmarja, tady blokujou všichni, jo. Mohli tam aspoň nastavit procházení lidma. Nemůžu náhodou najít nějaký zvířátka, můžu. Jednou za čas je dobrý se rozhlídnout. A hlavně nespadnout.
A já myslím, že na Neonu se ještě nějakou chvilku zdržíme. Minimálně tady máme job. Oh, yes. Hello. Thomas didn't die of a heart attack. That's a total lie. Please, tell me everything you know. I want to hear it all. Všechno uslyšíš. Váš manžel byl zavražděn, bezpečnostní důstojník vše skryl, abych ochránil vraha. I knew it. I just knew that I was being fed lies. Nothing added up right from the start. Neon security. How can they sleep at night and act like my husband's life wasn't worth anything? My husband's killer. Did you find him? What happened to him? Rusty. I believe he was one of the Generdyne workers that would come around and cause trouble. Steal things, vandalize, or the like. They were a rowdy bunch. My husband usually handled the troublemakers and became well acquainted with Rusty and his so-called friends. Vandalism and shoplifting is one thing, but murder? I just never thought things could go this far. So, what did you do with Rusty? Proč se mě na to furt ptá? Postaral jsem se o něj. Well, I guess I don't much care for what you did with him, as long as he paid for what he did. And about security, did you find out which officer is behind the cover-up? Huh? Oh, goodbye. I need to know the truth, please. I knew it. Neons. So... Well, And about security. Yes, you're right. It just boils my blood thinking about what they did. But I must say that I feel oddly vindicated just by knowing the truth. The uncertainty was constantly eating away at me. At least I can take solace knowing that justice was served, at least to some degree. I never would have figured out the truth without you. I have credits for you here. Tak, i tak jsem se jméno nedozvěděl, ale... Můžu přijmout platbu? Jsem rád, že jsem mohl pomoci, nebo odmítnout, není to nutné. Oh, you're so sweet. In any case, please know how grateful I am that you helped me. You're the only person to ever show kindness to me in this city. And now that I know the truth, I can try to focus on healing. Thank you for everything, from both myself and Thomas. Tak, dostaneme aspoň XPky, prašle si vyděláme jinak, máme tady cestování. Jí to můžeme nechat. Tak, zase sakra, proč nás něho nechrání? No, na jednu stranu, když jsem tady dole. Tak jako ve výsledku, nejsou tady třeba nějaký rybičky? Ne, tamhle to už máme. Jsme se mohli podívat tady po té spodní části, když už jsem tu, to je ta nejspodnější. Prostě mrknout kolem a... to je ono. 88, ještě potřebuji jednu rybku. Není tady.
Abych taky neslít. Určitě nějakou zahlídnu ještě. Se tady ochomejtne a to stačí jenom jeden, no. Budu mít kompletní planetu. 5. Generdyne Industries. Dobře, jdem dovnitř. Třeba tady bude nějaký kšeftíček. If you have any questions, please, don't hesitate to ask. Pokud mám nějaké otázky, nemám váhat a zeptat se, ale budíš. Hello, welcome to Generdyne. Can I help you with something in particular? Proč je taková ostraha? Well, our conduction grid technology, as well as all of the other experimentation being performed here, is proprietary. I'm sure many of our competitors would relish the opportunity to get through these doors behind me. I'm sure you understand. Samozřejmě, rozumíme. Co je to přesně za místo? This is Generdyne's power facility. We're the only utility authorized to provide power for Neon. All of the electricity collected by our conduction grid is sent here, processed, stored, and then parceled out based on the city's needs. I'm sorry to hear that you're having trouble with your service. If you wouldn't mind using one of our customer service terminals to report the issue, I'm sure we can get it solved. Was there anything else? Oh, certainly. Have a wonderful day. Unfortunately, only Generdyne employees are allowed beyond the reception area. Any unauthorized individuals will be subject to the use of deadly force by our security team. I apologize if that sounds ominous, but they require I state that to anyone that requests entry. It's policy. I'm sure you understand. Chápu, takže prostě nás nepustí, aby jsme tady neštípli nějaká tajemství, prostě žádná průmyslová špionáž. Chief Technician Brayson Bayou is in charge of this power facility. If you have any questions about our corporate structure, you'll have to speak to the current office manager in the trade tower. Apart from the fact that he's Administrator Benjamin Bayou's brother, all I am authorized to tell you is that he's our chief technician. Hlavní technik, jo. Like I said, that's all I am authorized to tell you. If word gets out that I'm spreading gossip about Brayson, I'm going to lose my job. Takhle to And je. I don't know if you've taken a peek around Neon lately, but the job market isn't exactly booming. Tak ji zkusíme přesvědčit. Even if there was, why would I risk my job telling you? Vím, že mi to nakonec řekneš, proč si neušetříš čas a neřekneš mi to hned. Co by se stalo? I hope I can trust you. Můžeš mi věřit. Mně jsou tyhle informace naprosto, ale naprosto v bezpečí, děvče. No, co bychom jí dali? Už mě nebaví pořád se ptá, řekni mi to teď, prostě to řekni a zmizím z očí. I don't have time for this. To je dobře, všichni jsou According to the netrpěliví. techs working closest to Brayson, he's in over his head. In fact, they suspect he doesn't know a thing about electrical engineering. Now, we all know how he got the job. I mean, his big brother, Benjamin, pretty much runs the entire city. What I don't understand is why he put someone with no experience in charge. It's almost as if he's running the company into the ground. To be honest, I feel bad for Brayson.
He's actually a really nice guy. I hate to see bad things happening to him. To je samozřejmě blbý. No, ale my jsme tím vlastně zjistili všechno, co jsme chtěli. Hope to see you again soon. Dveře nepřístupný. Ale aspoň můžeme nahlídnout. Tak, nějaký složky, zápisníky, já nevím co. Bych našel časáček, bylo by to fajn. Knížka těžkých časů. Časáček na kávu si vemem, to bude dobrý na craft. Pomeranč, hruška, pomeranč, broskev. Tady asi se nikam jinam nedostanu už. A ty tady taky nemáš nic zajímavého, takže odtud padám. S největší pravděpodobností. Yep. If you're wondering what that smell is, it's neon. Jestli chceš vědět, co tady smrdí, jo. Celý tohle město smrdí. Tak. Ještě jsem nebyl tady, pokud mě tam vůbec pustí. Zamčeno. Vyžaduje klíč. Kdybych se tam propašoval, možná kdybych měl kapsářství, tak pravděpodobně ta frajerka za pultem by měla klíč nebo bezpečnostní kartu. Tak, tady je quick shop. Tady s madam už jsme mluvili. Jak pak se má tady fešanda? Handhandling's a tough job, but someone's got to do it. Hey, Chief. Thanks, Chief. You're a class bass. See ya, Chief. Hey. You want something to eat? Welcome to Xeno Fresh Seafood. Would you like to try some trawl? Trawl, co to je? Trawl is an extruded polypaste blend made from premium organic seafood caught only a few hundred meters from our location. It's healthy, tasty, delicious, and served in a convenient disposable applicator tube. My apologies. If you wish to register a complaint, please fill out one of our comment slates and submit it to our corporate office. Já myslím, že to není potřeba, ale... Yeah, we're currently out of comment slates. Oh, this is absolutely hopeless. Just buy your disgusting fish paste in a tube and let's get out of here. In the meantime, may I suggest you try a tube of trawl? It's won the Voli Benthic Cuisine Award 9 years in a row. Yeah, trust me, you don't want it. They take everything left over from the Aurora processing and grind it into a paste. Yeah, guts, bones, and all. And then they add some kind of oh god, what do they call it? Alginate? Yeah, they say they add that for vitamins. Gross, right? No catch? Hell yeah, it would. Why would you do that?
It's gonna take a hell of a lot of Aurora to make that happen, so hand it over. So, can I get that right now, or... Oh, damn. All right. If you come across some, maybe you could still swing by and drop it off. That'd be pretty cool. Hey, why don't you give me a break? I work at this shop all day, every day, elbow deep in trawl. It's gross. I mean, it totally sucks. Smelling like fish paste all the time. It doesn't scrub out. Believe me, I've tried. Look, I can't really talk about this. If they see me talking to a customer about anything but food, I'm gonna get fired, and I can't lose this job. If they boot me out of here, I don't get my employee allotment of Aurora. Just give me a break, will ya? Okay, we have some trawl for your dining pleasure. Cože to je za hrůzu? Pitná náhražka jídla s vysokým obsahem bílkovin a nutriční hodnotou. Prostě mňamka, no. Next time, pick up a few extra tubes of trawl. Tak, to byl quick shop. Mrkneme na to tady zleva. Tady je výtah. Ježišmarja. To jsou ty potvory tam ze zdola. No, vypadá to tak. Co chceš zač? You're under arrest. No sudden moves. Proč? I guess you're smarter than you look. That was humiliating. Never again. Neoprávněného vniknutí, aha. Tak to načtem. Zdravíčko Regi, no, zatkli mě. Takže já vlastně nemám co dělat tam, jak byly ty, jo, ty ryby. Gosh. Welcome to Xeno Fresh Seafood. Would you like to try? If you wish to register a complaint. Yeah, we're... Oh, this is... In the meantime... proskáčem. No catch? It's gonna take a hell... So... Oh, damn. If you come across... Yeah, trust me, you don't want it. Then they add some kind of a... Hey, why don't you give me a break? I mean... Look, if they boot me out... Přidal jsem se QC Regi, což je jakoby další frakce. A rozjela se tady jakoby kampaň s xenomorfama, nebo jak se jmenujou, nebo teromorfové. Jednoho už jsem zabil. O, možná díky střílnám. Je to teda docela tuhej protivník. Prepared. Oh, you're leaving? Okay, all right. Tak.
Kamže jsem se to neměl dostat. Tady jsem s ním mluvil, tady jsem mluvil. Tady v bufetu jsem s nikým nemluvil ještě. No, byl tam teromorf, ještě jsem tady byl bratr, tak jsem mu musel něco odpovědět a... Jinak nevím, no, snažím se dělat nějak tady ty úkoly, spíš ty aktivity. Když dám všechny, tak tady toho mám fakt strašně moc. Jo, nejsou to jenom hlavní. Hlavní úkol je jeden, ale prostě dodělat tyhle ty všechny vedlejšáky by to chtělo, no. Je jich tady dost. Prostě potřebuju levely. Potřebuju level a... Když budu mít levely, budu mít dovednostní body, tím pádem budu moct víc rozšiřovat. A jak si začít těma činnostma, no. Lee, did that crate from our distributor ever arrive? We're running low on some supplies. Hey there. Welcome to Off-World Eats. Feel like taking your taste buds on a trip around the pak se máš ty takhle po ránu. Well, thank you very much. My husband Lee and I have spent years sourcing the most interesting foods from other worlds. You can't find this type of cuisine anywhere else in Neon. We're very proud of our specialty menu. Lee Leonard. We've been together for almost 5 years. Couldn't have gotten this restaurant open without him. Well, that was our hope, but it hasn't worked out that way. Turns out that our little niece has also created our biggest hurdle. In order for this business to work, we need an ever-evolving menu. To do that, we need to constantly source ingredients from across the settled systems. Ever since we sold our ship, it's been difficult. Spal si asi jen 3 hodiny, jo. Žena ráno odešla skoro na pohřeb do Ostravy. Aj. Cože, spal si jenom 3 hoďky? Nějaký flámeček nebo oslavička? Jeden známý včera taky tahal na nějakou zábavu a říkám, tyjo, nechce se mi, nemám náladu. Proč bys prodával svou When we loď? first arrived, we needed every credit we had to open the restaurant. We kept the ship, but our pockets were empty. Then the bills started piling up, and we had to shift from paying for jump fuel to just keeping the doors open. After a while, it was obvious that keeping a ship we can't even afford to operate was a waste of money. So we sold it. That's how we're operating right now. It's terribly expensive. Tora, you're not here to listen to my life story. You're here to eat. Takže do 3 do rána budoval, jo. So, what will it be? Jo, to je hned, ono tady utíká čas docela rychle. It's not by choice. I can promise you that. The amount of money required to maintain a business around here is utterly ridiculous. It's borderline criminal. This space in the underbelly is literally all we can afford. It frustrates me to no end that we can't aim higher. But you know what? All that really matters is that we have a solid roof over our heads and people seem to enjoy what we've brought to Neon. Ah, not at all. We met on a Trident Starlines cruise around 8 years ago. I was a trained chef, and he was a nutritionist at Oishi, so we had a lot in common. We dated for a while, fell in love, and married only a year later. Zdravíčko, Maho, čauky, čauky. Jsem si právě říkal, tady máš v podstatě jenom 2 možnosti, jak něco stavět. Buď buduješ nějakou základnu někde na nějaký planetě, anebo si děláš loď, jo. A ty jsi přeráběl na cargo. Takže v podstatě jsi dělal nějakou pořádnou loď, která toho hodně uveze. Chápu, no. Tam ten stavěcí mod asi možná malinko zabere, no, než to tak nějak pořešíš. Maho, oplatí se koupit? Já si myslím, že jo. Pokud máš rád nějaký
vesmírné hry a zároveň máš rád RPGčka, jako mně se to líbí moc. Mně se to líbí moc, samozřejmě má to nějaký neduhy v podobě ovládání, ale hra jako taková si myslím, že je super. Že určitě je na dlouho, takže jako je to open world. Jak se to veme? Po planetě si můžeš běhat jak chceš, akorát ve vesmíru to je jedno z takových záporných, že se nemůžeš hýbat jakoby ty sám mezi planetama, ale je to jakoby formou loadingu. Jo, že ty prostě u planety třeba, když k nějaký jakoby skočíš gravitačním skokem, tak tam můžeš prostě lítat jako kolem ní, ale to je jen takový, jako že lítáš na jednom plácku v podstatě v úvozovkách. Že tam být nějaká bitva nebo tak, můžeš tu planetu oskenovat. Ale jakoby, že by si nějak extrémně volně lítal po vesmíru, to ne. S lodí. Jo, můžeš jakoby skákat ze systému do systému, ale jako vždycky k té další planetě nebo k tomu dalšímu měsíci je to v podstatě jakoby loading. Jo, ve výsledku jakoby přeskočíš tu cestu, takže ti to asi ušetří i čas, by se dalo říct, než kdybys jakoby normálně letěl sám. Ale na Steamu je čeština, není. Ta se dá stáhnout a jak vidíš, já ji zrovna mám. A je na hodně dobrý úrovni. Pařanský ráj na YouTube. Doporučím. Tu teďka používám já. Je to AI překlad. That would be so helpful. Thank you. What I need are any sort of exotic organic ingredients harvested from creatures or plants. Agapimo. Lee Leonard. We've been together for almost 5 years. We met on a Trident Starline's cruise and have been in love ever since. It's actually simpler than it sounds. If you've never seen it before and you aren't horrified to eat it, then bring it to us. If it's edible, I can make a dish out of it. Díky za follow. Užívej stream. Excellent. Oh, there's one important thing you should keep in mind. Be careful when you're collecting. It's not worth getting hurt trying to harvest ingredients from a particularly hostile life form. Tahle hra není v podstatě vyloženě jako úplně nějaký bojový simulátor vesmírnej, arkádovej. Je to RPGčko, jo, takže ty prostě chodíš po planetách, víceméně mluvíš i s NPCčkama a ty NPCčka ti prostě zadávají úkoly, který třeba plníš na jiných planetách, nebo musíš někde něco donést, nebo něco vyřešit přímo v tom daném městě. Jo, takže jako není to jen jako, že děláš, že prostě jenom lítáš po vesmíru a zabíjíš. Jako máš tady různé činnosti, můžeš si nabrat mise, hledat nějaký, jak to říct, vesmírný pašeráky a podobně. Já teďka jsem v Neonu, horní část jsem tak nějak jako prozkoumal, teď se snažím zkoumat tu spodní část. Najít tady nějaký ty questíky a podobně. Jo, a semka jsem vlezl. Authorized personal only, aha, jasný, já jsem semka... Les, když jsem neměl a tamhle stráže mě zatkli, tak už chápu. To je od vývojářů Fallout 4, ano, přesně tak. Je to od Bethesdy, takže jakoby ten... rukopis je tady prostě znát. Právě, že v tom ovládání hlavně toho menu, no, to je takový... jeden z těch menších minusů, ale není to nic, co by se nedalo jakoby přežít. Jo, takže... Jo, a tady je to taky pouze autorizovaní pracovníci. Výborně, takže spodek mám nejspíš prozkoumanej. Byl jsem úplně všude. Jo, počkat, nebyl jsem támhle. Jestli to... Jo, vlastně tam se jde nahoru. Tam se jde do Neonu. To už jsem si vzpomněl. Tak já si myslím, že se ti bude líbit i tohle. Jako dost lidí říká, že je to takový Fallout 4, akorát ve vesmíru.
Kraftění tady máš taky, že jo, v podstatě to je něco podobného, jak ty Fallouty, no. Jako v vozovkách podobného. Já jsem jako nadšenej, mně se ta hra líbí a určitě bych ji doporučil. Ne? Zdravíčko, občané, tuhletu část bych si měl asi taky projít, ta vypadá, že není nějak obrovská. Já akorát budu muset na chvilinku odběhnout, dejte mi tak, nevím, 10, možná 15 minutek. A budeme pokračovat dále. Kolik teďka máme? Jen přehodím závazky. A máme 8:37. Dáme to tak nějak do 8:50. Možná tady budu dřív. Jo, já potřebuji rychle něco vyřídit.
Zdravíčko, Shiloh, zdravíčko, dobré ráno. Maho, máš celý víkend free, asi se do toho pustíš? Jako vřele bych ti to doporučoval. Dobře, další aktivitu máme hotovou. Ne, počkat, vlastně ne. Dobrý by bylo se projít ještě tady po této části, tady jsem nebyl. Třeba tady najdem nějaký quest. Rather be doing this than getting mixed up with the gangs. Oh man, I'm so behind on those reports. Not sure how much longer I can survive doing it. A week to finish them. Koukám, tady je to víc rozlehlý. A ne zas tak moc. Občan, občan. You try any, I'm watching you. Syndikát sleduje mě, jo. Oh. Tady nějaká ryba dole? Není. Ty odvaha docela. Tohle bych nedal, to bych se zbláznil, kdybych se měl takhle posadit. Dobré ráno, Striku. Jak pak se máš takhle? Při sobotním ránku, dobře ses vyspal, doufám. Jako tady jsou náboje všecko, ale já to nemůžu ukrást. No takhle, můžu to ukrást, ale nechci.
Mohlo by se mi to vymstít. Tak to je první sklad, ve kterým skoro vůbec nic není. By the way. Fakt jako vůbec nic. Kde jsou ty dveře? Tady. Dobrý. Influence has spread from their tower and out into the city. Takže Neon jsme teda prošli, alespoň doufám, že všechny části. Takže Neon komplet, tady snad už asi jiný questy nedostanu. Kdo ví, třeba někdy pozdějc, ale teď teda přejdeme na ty činnosti. Navštívit Vladimírův dům, vrátit ty kalkulace, tu stránku té sběratelce do toho muzea a pak se uvidí. Ten systém, do kterého mám letět, ten je pro trošku vyšší levely, ale myslím, že 25, ale to my už jsme, takže když jsem to dostal předtím jako zadání, tak jsem měl malý level. Ajaj, aha, navštívte Vladimírův dům. Level 55, to si děláš srandu, jo. A ještě tam musím jumpovat přes nějaký systémy, přes který. Přes 35, Porina je 30, tak to asi nehrozí zatím. Tak vrátíme ty kalkulace. Jen je docela v klidu na tohle. Tak doufám, že se to negriblo. Ne, dobrý, už se to povotočilo. Teď jsem se lek. Radši si to savenu.
Cultural Heritage Museum. I offer a brief tour, and I'm happy to discuss the city's history as well. I have artifacts that date all the way back to the time of Solomon Coe himself. Let me see. Magnificent. These are Solomon's calculations that he used to do his first solo grav jump here. The data he gathered himself from his telescope in Wyoming, on Earth. Priceless. If you find anything else, please come back. I hope you enjoyed your visit. Crime's at an all-time low around. I hope I'm not. I can't imagine. No trees, no grass. Look who survived the devil herself. Well, either that or you decided to pay up. Things aren't as easy when there's a history to consider. A moment's hesitation or a slip in judgment is just a bullet in the brain. I haven't given it much thought. The truth is, I never thought I'd see it. The only thing I know for sure is that I'm sure as hell not going to use it. Just allow an old man a moment. It's strange. I always imagined I'd be happy knowing she's gone. Perhaps I've been running so long now that it will just take time for the relief to set in. You know, why don't you keep that gun of hers? I think it's time I left the past behind. Yes, let's. Enough about the past. The information I have is on a deal for something called Project Dominion. I'm giving you 2 slates. They contain surveillance and interaction data for Stanley McMillan, the Infinity rep, that I obtained myself. I'm also giving you a 3rd slate because you're going to need to download the files on Project Dominion off his computer yourself. Best guess is it has something to do with Infinity getting into the neuroamp business. Stanley McMillan seemed to think Ryujin would be the one company threatened by this news, so their entry must involve something big. Getting information is what you people do. I'm just a lowly, yet very well paid informant, here to point you in the right direction.
Nice doing business with you. Tak, máme veškeré informace, které potřebujeme. Nevystupovatelná břidlice přidána, takže by mě neměli odhalit skenery. Údajně. No a já teď potřebuji co? Poslechněte si zvukový soubor a přečtěte si soubor Stanleyho. Dobře, takže inventář. Poznámky. A hledáme vykřičníky. Tady soubor Stanleyho. Ohrožení žádné. Odjezd na oběd, návrat do práce, odchází z práce. Návrat, bla bla bla, to je prostě sledovačka. Tak, tady je zpráva pro lanů. Jo, to je tak nějaký úkolový předmět, ale do úkolu, který jsem asi ještě nedostal. What the hell are you doing in this dump of a city anyway? You draw the short stick at work or what? Infinity sent me to get Deimos to bite on a deal. He's even got a catchy code name. Project Dominion. Sounds like world domination to me, buddy. I'd buy into that in a heartbeat. Right? I'm telling you, this Project Dominion is the real deal. We ought to be selling this to Inception or Quantum. Hell, you should be in the Astro Lounge making Ryujin Industries beg for that tech. Ha! That'd be the greatest irony of them all, but not this baby. Dominion is finally gonna put Infinity first. We'll beat Ryujin at their own game. Získejte zpět soubory projektu Dominion. 53 metrů, to asi nebude úplně ono. To asi bude. Takže nějaká vloupačka. Makes the majority of the ships for the UC Navy. If you ask me, that's a hell of a lucrative contract. Zkusíme to, no. Třeba ten strážnej nepřijde. Jestli přijde, no tak mě chňapnou, no. Takže, prezentace. Projekt Dominion, soubor, který se chystám otevřít. Jak nováček zámku? Ano. Dobře, další hackování. Tohle sem vůbec nepatří. Když dám tohle a třeba tohle, tak by to mohlo klapnout. Tohle a... jsme tam. Chyba, nepodařilo se spustit, nelze otevřít soubor vždy do další dešifrování. Soubory jsou zašifrované, ke spuštění bude zapotřebí další dešifrovací software. Ano. Ale soubory máme, to je důležitý. Zástupci. Schůzky. A doručená pošta. Takže odstavení serverů. To by mohl být důležitý. To by mohlo být důležitý. Info 3 a 3, 15.
A tady to je na prodej projektu Dominion. Pěkně to bylo schované až dole. První setkání máme za rohem. You certainly know your way around a computer system. Samozřejmě, že jo. Co to je za otázku? K čemu je tenhle počítač? Oznámení. Školení, čtvrtletní aktualizace, tiskové dotazy. Jasný. Denní plánovač Petera Brennana. Zdaž je prázdný až na jedno datum z doby před několika lety, na kterém je prostě napsáno kupte si nový pásek. It's amazing how smoothly our mining operations run with... I'm a bit busy at the moment. Máš napilno, jo? Tak dobře. Když má napilno, tak se nedá nic dělat. Žádný časopis se tu neválí. Je pravda, že třeba tady na Marsu jsem se taky ještě vůbec neporozhlídnul, jo, po nějakých misích a podobně. Každopádně teďka doručíme informace o projektu Dominion do našeho sídla. Engines firing. Here we go. Recalculating. And orbit stabilizing. Perfect. Spinning down. Restart space. We're gonna do a quick scan for contraband and be on your way. All right, you're good. Welcome to Neon. Vítejte v Neonu, všechno je dobrý. Careful screwing with the security around here. These idiots aren't quite as honest as Be careful. All your hectic needs. Package food. Jo, já jedu vyloženě do výkonných kanceláří, jo. A jo, vlastně no, protože už jsem byl povýšenej. Absolutely gorgeous statue. The craftsmanship, it's unparalleled. Carved. To si píš, že je. Hello, boss. Well, that took longer than expected. Ale no tak.
I hope whatever information Simon had was worth it. Je to pro něco, čemu se říká projekt Dominion. Byl jsem rychle efektní, ty to víš. Project Dominion? That can't be right. Give me a moment to run a decryption. Let's see. Got the key, deciphering, and done. Well, well, well. Looks like our friend Simon wasn't joking. Project Dominion isn't an Infinity LTD prototype. It's one of ours. They didn't even bother to scrub the name, meaning someone never thought they'd get caught. Come with me. Masako needs to hear about this. Tak běž, ne? Já když dám chůzi, tak ty NPCčka jsou stejně rychlejší než já, takže jako... Hey, Ularu? What is this about? Who is this? This is our latest junior operative. I sent him on an assignment to rendezvous with an informant. But here's the real news. Infinity LTD has gotten their hands on Project Dominion. Impossible. Not only that, they're trying to sell it under their own name. Pod svým jménem. Of course they are. We need fines to investigate this immediately. Since you found this information, I am trusting you to help investigate. You see, Project Dominion is confidential. It requires a high security clearance to even know it exists. If Infinity LTD has obtained any information on it, that means we have a very well-connected mole within our corporation. Krtka. Takže tenhle ten projekt je v podstatě téhle firmy. Ta druhá firma ho ukradla, nebo prostě špionáž, že jo, průmyslová. Co přesně je projekt Dominion? I suppose, since we're trusting you in this investigation, I can give you some details. Project Dominion is our latest advancement in neuroamp technology. Our current neuroamps are all external devices, but Project Dominion would be the first surgically implanted internal neuroamp on the market. The project itself was nearing completion, which is why exposing the mole is of utmost importance. We can't allow any more research to fall into their hands. Takže já jsem si myslel, že dělám špatně, když pro tuhle společnost pracuju, ale nakonec v podstatě dělám dobře. Exactly. I want you to go see Dalton Fines, our chief security officer. I'll send him the details. A jak můžeš vědět, že to není on? You brought an enormous security violation to our attention, so I trust your help in any way possible. And thank you. Some operatives may have seized this as an opportunity for extortion. It's good to know your loyalty lies with us. 250 XP, 10 000 kreditů. Pěkné. 120 nábojů. Ale jako kde jinde mít nejlepšího špiona? Cut the crap, Dalton. I'm sending an operative your way, along with some files to your computer. I'll be ready. Not for this one, but I trust you'll get it done. Abych dopověděl, kde jinde byste chtěli mít nastrčenýho krtka nebo špiona, než aby byl prostě šéfem bezpečnosti, protože to může pěkně zamaskovat všechno, víte jak. Tam by byla úplně ideální pozice pro ty úniky informací. Jo, to je tenhle ten, tak to jo. Good, you're here.
se mnou nechtěl bavit předtím. So, thanks to your work in Sidonia, I'm told someone here has leaked information on Project Dominion to our adversaries at Infinity Ltd. Je to tak? A mole within the company means a failing in my department. We're initiating Security Directive Theta, which means a full sweep of every employee in this building, Masako and myself included. Včetně Masako a mě. Nevypadá to pro tebe dobře. We certainly are. Directive Theta has one unique case, and that's Ularu Chen. The directive calls for a specialized programmer known as Nix to investigate her, but he'll need your assistance for an unusual assignment. Proč je Ularu zvláštní případ? Ularu has the ability to thwart any investigation, so it's imperative she knows nothing about this directive. Her knowledge and talents are why she's the chief of operations, so she is the best equipped to evade detection. We don't deal in trust here. Think more in terms of mutual benefit and leverage. And in this case, it's mutual benefit. Nix will be giving you a program to run on Ularu's computer that will pull any data needed to prove her guilty or innocent. Your job is to infiltrate Ryujin Tower as an anonymous outsider in order to run this program, completely off the books. This means your keycard will be turned off, and the security guards in the building will consider you to be trespassing. Ajaj. Ochranka mě nepozná, jo. We employ over 100 members of our security team who rotate floors and shifts. It's possible you'd be recognized, but even so, my orders will be strict. Authorized security personnel only. And you certainly won't qualify, making you an immediate suspect. Tak mě mají označit, ne, když ví, že posílají mě. Takže se pak budu muset vypořádat i s ochrankou. No, uvidíme, no. If you get caught, the guards will follow standard procedure and lock you up in a cell for questioning. Provided you don't provoke them. And I strongly advise against provoking them. These are your fellow employees. We want this to go as smoothly as possible. At least one of us is. In the meantime, I'll ensure all non-essential employees, Ularu included, have left the building, claiming routine security maintenance. During that time, I'll be unlocking access to the tower's ventilation system, which you can utilize to help avoid detection. I'm also issuing you a disruptor, which should help in avoiding casualties should a worst-case scenario turn up. Jak to, že Ularu nebude podezřelý, bezpečnostní údržba vážně? Ularu doesn't know about Directive Theta, but she'll fully expect a building closure while we investigate. As far as she knows, it's standard procedure, one that she no doubt has already made accommodations for. This is why we're bringing in a third party. She won't be expecting to go up against Neon's best. And it's also why secrecy is of utmost importance. Not even our own security detail can know, in case the information leaks. It concerns you that you don't know. A disruptor is a non-lethal weapon. Our subsidiary, Arboron, makes an excellent one that I'll be issuing you. It will stun your target, giving you a chance to get away, but you'll only have so much time before the effects wear off. I'll keep a watchful eye and make certain your employee doesn't go on some kind of rampage. Good. No one can know about this, not even our own guards. So stealth
will be of utmost importance. Já nemám stealth. In fact, as much as I appreciate the words of your associate here, you may be better off heading in alone. Any precautions to mitigate risk should be taken. You'll meet Nix at Madame Sauvage's place. He knows Directive Theta has been enacted. Dobře, stejně jsem měl v plánu nechat frajerku doma, protože... Čekat, já si to uložím. You've got something for me? Myslím, že je čas, abychom šli každý svou cestou. A nebo chvilku tady počkej. Já nevím, kde si ji mám nechat. Until later. Já ji asi nechám venku, na ulici, před barákem nebo u recepce. Tam ji dobře najdu, než pak tady jako lítat někde v těch. Ale nechám tě tady v kavárně, můžeš si dát kafíčko, posedět si, pokecat si. Yes? All right, but be careful. Neboj se, budu. Nastavit aktivní misi. Získat čekající následovník, jo. To nebude asi úplně ono. Takže frakce, setkej se s Nix u Madame Sovia, nebo jak se to čte, Sauvage. A budeme infiltrovat svou vlastní společnost. To zní dobře. Whoa. Bad part of town, buddy. I'm gonna do you a favor. Head back to Bayou Plaza before the disciples get you. A gang. Worst gang there is. They'll stab you for kicks, taking bets on how long you squeal before you bleed out. And that's not a hyper whatchamacallit. They seriously did that. Poor Ted. We gotta look out for each other, right? Us crate rats used to think the Ebbside strikers were awful, with all the muggings and shakedowns, but now that they're on the ropes, kinda wish they weren't just holed up in Madame Sauvage's. Streets are getting bad. Real bad. Takže tihle strikři jsou lepší. I mean, yeah, they'll rob you blind, but at least they let you live. They're bad news, but compared to disciples, positive angels. Well, you'll find them at Madame Sauvage's. No, tam mám namířeno. Auditions, as they call it. Looking for new blood. So, for being so helpful, a chance for a donation. Come on, might be saving my life. What with the disciples and all? Have a heart. 1000 kreditů. Ale dáme mu je. Hey, thanks. Look, I mean it. Go back to the plaza. Ain't nothing but shit and misery over here. Konkurs. Setkej se s úderníky z Ebbside. To je hezký. Ale já se budu striktně držet mise, to znamená setkej se s Nix u Madame. A tím pádem jsem tady... Možná jsem tady jen probíhal. Ne, myslím, že ne. Tak v téhle části jsem ještě nebyl, to jsem si myslel, že jsem byl všude. To si pak taky budeme muset projít. Look, I ain't gonna stand around here all day, right? You want the stuff or not? Firemní zaměstnanec, jo. Tak, mrkneme, jestli se tady neválí nějaký časopis.
Neon's the only place where my talents are actually respected. To je Nix, aha, dobře, takže víme, kde je Nix. V tom případě se tady můžu malinko porozhlídnout. Jenom tak jako decentně. Ty časáky jsou důležitý, protože vám dávají nějaký boosty. Ale. Soukromý masérský salonek, jo. Moby Dick, ponurý dům, ukradené umělecké dílo. Ale, kontraband. No nevím, jestli by bylo moudrý ho tady odsaď brát. Myslím, že asi ne. A když už jsem se tady porozhlíd, tak myslím, že ono je tady ještě druhý patro. Se tam dostanu. Take it easy. You got an appointment? 'Cause if not, consider this area reserved. Vedete obchody z baru? Only when I meet someone for the first time. I like to meet strangers in public for safety reasons. I'm sure you get it. So why not in my favorite bar? Jsem tady jménem Ruina pro směrnici Teta. Poslaně dal Tom Fines, takže přestaňte kysat, přejdeme k věci. Oh yeah, Dalton's little errand runner. I've written up a program just for the occasion, but as Ryujin knows, it's yours for either a price or a favor. Takže buď si ho koupím, nebo si poslechnu laskavost, nebo ho zkusím přesvědčit. Ještě musím platit, proč Dalton neřekl nic o kreditech. And should he? Nothing's for free, you know. Cost is a given. Pěkně kecá. Oh, I'm pretty sure it's not. Ty brďo. 6krát ho musím, jo? Ryujin is my second best long-term client. Nemůžeš mi dát pokoj? A break in Neon? I don't think so. Už prostě musím risknout to nebo to, no. Well, now that depends on a lot of things. All right, you win. No wonder Ryujin hired you. Tak, už je to jenom 1000, anebo laskavost. While you're snooping around in the tower, I just need you to hit up one more workstation on the way. It's Camden Cho's. Just run the same program on the slate I'll give you, and you're good. It's that simple. That's between me and another client. But you can bet if someone wants something in old Camden, it's not because they like him. Co plánuješ s těma informacemi udělat? Let's just say, it's nothing beyond something that Ryujin would do to anyone else. I hoped you'd see it that way. Like I said with Camden, all you've got to do is run this little beauty on Alaru Chen's computer, and the program will take care of the rest. Once you're done, bring the slate back to me at my place. Whatever encryption Alaru has is bound to take some real work, more than my little setup here can handle. It's nice to see you know more than just sneaking around and talking a good game. Here's the slate. I'll be waiting.
to ten úkol? To jsou aktivity, nebo... Regionový věže. Tak, OK, asi to má být takhle. Madame. 70 metrů tady. Fajn. A jsme hore. Hezký. Fuj. Teď jsem se lek. Astantický rozdělovač aminokyseliny. To není komu nic krást, protože je to prostě tady na nějaký bedně. Velitelství společnosti Region Industries. Jdeme na to. Ale kde je ten úkol s tou službičkou? Spousta Nixů v program na počítači. Vybavte nová blast s disruptorem, spuste program na Ularově a... jo. Já jenom projdu tady rychle ty úkoly. To není ono. Tak to musí být všechno tady, no. Vybavíme se teda paralyzérem alias disruptorem. Elektromagnetická puška, jo. Aha, dobře. Damage je 100, ale... Dobrý by bylo si to asi uložit. A jdeme na stealth. Teď si říkám, já bych měl mít stealth vyloženě v tom, že jo, ve fyzickým, ne? Je to někde v sociálních. Krádeže, vyjednávání, izolace... Jedno asi nebudu úplně řešit. Tamhle je nějaký strážnej, ale se tam dostanu. Aha, tady nahoře je děura. Fajn.
Stop running if you know what's good for you. Dobře, no. Takže ten destruktor asi budu používat k tomu, abych je prostě omráčil a měl dostatečně dost času na to prostě kolem něj projít. Že jinak to asi nevidím, jinak to nebude. Possible suspect in my location. Tak kdyby došlo k nejhoršímu. Ale to zalarmovali úplně všechno. Ještě mě napadla jedna věc. Já bych měl mít u sebe takovou věcičku, díky který jsem něco tižší. Ale jen to musím najít. Alespoň doufám, že to tady mám pořád. Jo, tady. Na dobu 10 minut jsem o 30% méně hlučnej. Be stupid. Stop now. Ryujin security. No sudden moves. Nice try, but the building is off limits. You sure didn't get in by any authorized means? Well, if you say so. Well, maybe we can work something out. Look, I'll trust you. But if any of us catch you on another floor, we'll shoot first and ask questions later. Takže to nešlo tak úplně hladce. Wow. Odhalili mě. To není dobrý. Takže tadma to nepůjde. No a zkusil bych projít i kolem tohohle frajera, ale... Počkej, to bylo někde dole, že jo, to, co potřebuju. Tady. Si to uložím, až kolem něj projdu. Dobrý.
Dobrý, taky mě nezahlíd. Takže musím jít ještě vejš. Jako nevím, k čemu je mi ten disruptor. Jako on je asi úplně nezabije, no já jsem se, že prostě omráčí, že to je paralyzér nějaký jako one shot. Tady určitě bude past. Tohle je blbý. Kam šel? Šel dozadu, fajn. Tak doufám, že se teď neotočí. To si děláš srandu. To nemůžu stihnout. Tak, spouštím program. Hele, proč ne? Jo, tady se to hodí. A mě tady ještě zbyl jeden. A nebo dám tenhle. Potřebuji 3. A je to. Oznámení. Zásady ochrany osobních údajů. Aktualizace zabezpečení. Jasný, zprávy. Nedávná stížnost. Tak, save. A teď mě zajímá, jestli to neodevřu a nebude tady zrovna ten strážnej. Ty kráso, tak tohle bylo těsný.
Neviděl mě, že jo? Ne. Takže zkusím si to vyloženě uložit na tvrdej teďka. A mám 10 minut, pak budu hlučnější a to už bude průšvih. Sakra. Dobře. Že musím rychlejc. Kde si nejlíp ve vesmíru zabíjel lodě? Potřebujeme se naučit Bčko a Cčko. Na misi. Na jedné misi. Sakra, jak ono se to jmenovalo? Počkej, já to najdu. Já to budu mít vlastně mezi uloženýma misema. Teda uloženýma, spíš splněnýma. Selhání komunikace. Tady sejmeš hochu neskutečně moc lodí v této misi. Jde o to, že ty pomáháš rodinám, po jedné rodině, opravovat nebo zprovoznit satelity a vždycky tam na tebe nalítne několik skupinek lodí. Pokud už máš, což bych ti doporučoval, kolikatku máš to, kolikatku máš hotový ty lodě, lítání, nebo pilotování. Jednička. To je blbý, protože ty bys potřeboval takhle. Ty během té mise zabiješ hodně moc lodí, takže zároveň je potřeba, abys měl volný dovednostní body a odemčel si to všechno naráz, jestli chápeš. Takže pokud nemáš 4 dovednostní body, nebo 3 teda, který ti ještě chybí, tak bych se do toho ani nepouštěl. Protože ty si odemčeš 2, pak jich zabiješ 30, ale nebudeš mít prostě body, aby si to odemčel. Chápeš? Ty to během té mise postupně odmykáš, takže pokud máš tohle v plánu, tak bych ti doporučil prvně udělat 3 levely někde, jdi si nějakou hlavní misi, nebo prostě nejrychlejší je možná někde na planetách zabíjet ty laserem, normálně drillovacím, tím, co těžíš nějaký potvory, najít si nějakou planetu, kde je jich velké množství a kde dávají docela solidní expy. Nezapomeň, že když mačkáš obě tlačítka myši naraz, tak je zabíš rychlejc. A prostě 3 bodíky, abys měl přichystaný, protože pak to bude jakoby docela ráz na ráz. A kde jsem ten quest získal, to se podívám, jestli to tady je. Promluv si s Albanem Lopezem na Piazzi 2. Dobře, to je sice hezký, ale... Možná jak se dostaneš do systému Piazzi, tak se ti to tam samo to nějak zadá. Protože, počkej, já se podívám, jestli ten systém... To je to, že když prostě někde běháš, tak náhodně dostaneš úkoly, já si úplně nejsou jistý. Piazzi, tyjo, kde bylo Piazzi? Orima... Aspoň tak nějak, víš, co tě navíst. Masy...
Vládě Sirius. Asi to vemu takhle. Ty, co svítí, takhle jako víc, tak ty jsou ty, který jsem navštívil. Alpha Centauri, Proxion, Solar, Altair. A, počkej tady. Ne, jo, tady, Bessel Piazzi. Jenom mrknu. To by myslím mělo být ono, no. Jo, Piazzi 2, Piazzi 4, 1. Jo. Já jsem tady hledal nějakou... Já jsem tady dělal Explorer Quest, že jsem musel najít planetu s nějakou komunikací nebo něco. A možná jsem to tady dostal, takhle jakoby tím, že jsem přilítl. A je to teda, když seš v Solu, normálně sluneční soustava, tak takhle nad tím. Vesel Piazzi. Možná jenom to, že když se tam dostaneš, tak zachytíš nějakou komunikaci, buď to, a nebo bys prostě musel jít třeba na tu Piazzi 2 tady. Že to je, myslím, normálně obydlená planeta. A já jsem byl tady na tom průmyslovém stanovišti, ale jako nejsou si úplně jistý. Jo, jako to fakt sorry. Buď tam přileď a doufej, nebo jako opravdu si nejsou jistý. Oni to právě vůbec nepíšou, no. Moment, telefon. Ježkovizarky, já jsem na něco zapomněl. Dámy a pánové. Já si to loadnu schválně. Jestli to mám tak, jak to. Teramorfo se objeví pouze na planetách, kde lidé žijí po generace a to větší obavy vzbuzuje Teramorf Steusety. Jo, o to větší, dobrý. Mám to tady, takže to takhle můžu nechat běžet. Já potřebuju zhruba tak na 4 hodinky vypadnout, já jsem zapomněl, že mám jet pro mlíko. My jezdíme vždycky, nebo já jako jezdím do vedlejší vesnice pro mlíko. Prostě tam k jedné rodině, oni mají krávy, že jo, tak prostě máme čerstvý mlíčko. Musím tam zajet pro nějaký 2-3 flašky, takže já budu pryč tak 4 hodinky zhruba cca. Já to budu mít rychlý, tentokrát je to bez souseda, takže mě prostě chvilku dejte, no. Já jsem na to úplně zapomněl, ježišmarja. Dáme tam... Kolik máme? 10.02, než se vyprdelím. 5, dáme 10.20 cca. Jo, a pak pokračujeme dál. Tak, zatím.
Tak ještě vteřinečku zajdu si pro pití a můžeme to rozjet. Tak, jsem zpátky, dámy a pánové. Domácí mňam, to máš pravdu, no. Domácí milý kolegy, to je úplně něco jiného než ten sunar, který se prodává ve obchodech. To je děsběs utrpení. Počkej, ještě vypnu tohle, to tady nesvítí. A můžeme jet. Teď jste chovali dobytek, krávy a býky. Teď už ne. Ještě se trochu napiju, taky se napijte, je to důležitý pitný režim. Venku je zase peklo. Nevím jak u vás na Slovensku, ale tady je teda hicák. Tak. Trošku takhle popoženu. Bezpečnostní robot? Kam mám jít? Sem nahoru? Dobře, dostal jsem se. Co daleko?
Je ventilační šachta, fajn. Je, ona je tady ještě frajerka, OK. Jak to, že mě chytla? Ne, zaútočil na tebe 980 kilovej, ale přežil. Ty kráso, tak to bych nechtěl, hele. Jo, ona je tady frajerka. Stop in the name of the law. You don't belong here. I'm taking you down for questioning. Zkusíme to vyřešit jinak. But the building is off limits. You sure didn't get in by any authorized means. Why don't you just hold on for 1 second? Look, I'd like to help, but... Well, if you say so. Look, I'll trust you, but if any of us catch you on another floor, we'll shoot first and ask questions later. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. No, popravdě nevím, jak se mám dostat tady kolem té frajerky. Jo, ona mě tady vidí. You're not authorized to be here. I'm holding you for trespassing. Nice try, but the building is off limits. You sure didn't get in by any authorized means. Well, if you say so. Když to říkám... Who did you say you... You know what? Víš ty co? Pojď do báně. Obsluhováno 1 den, vězení. To ne, to rovnou smáznem. Jejda, já doufám, že jsem si teďka nesmazal a nepůjdu z toho výtahu. Ne, dobrý. Ale jak se dostanu tam nahoru, aniž bych prostě to... Tamhle frér mě taky uvidí. You don't belong here. I'm taking you down for questioning. Nice try, but the building is off limits. You sure didn't Jako tady by se mi nějaký typ hodil. means. Já vím, že je tady nějaký stealth, ale... I'll be the judge. I'm the one you've got to deal with. No tak to už nedám, že jo? I'm starting to... Nějaký typy? Napadá někoho? Něco? Mně teda rozhodně ne. Se potřebuji dostat tamhle do té šachty.
nejlíp, aby koukala tamhle a já pak... Proč si třeba nemůžu jakoby označit toho protivníka, že bych ho viděl? Jestli rozumíte. Že bych na něj dal marku. Teď mám šanci. Teď nebo nikdy. Yes. Uložit. Jdeme dál. Ale všechno jde. Ale prostě člověk to musí načasovat. Umět si počkat a... Potom ty stealth mise jsou, to není, že to prostě jako prorašneš. Musíš běžet a doufat. To je právě ono. Jak jsou stráže, tak tady je to naskriptovaný tak, že kamkoliv přijdeš, tak prvně musíš počkat, kam oni půjdou. Pak teprve... Jo, teď musím mít tady površku a pravděpodobně skákat na tyhle kruhy, to vypadá. A nebo prostě jen projdu takhle. Tady by mě vidět neměl. Ani jeden z nich. Kdo by koukal nahoru, že jo? Tak, je to safe. F5. Kdybych měl tu neviditelnost, tak je to v klidu, ale já teď nevím, kde ona byla, člověče. Cílení... Jestli to nebylo tady u té krádeže, ne? Ne. Klamání. Lodě silnější o 50% se automaticky zdají požadavkům pirátů. Skenování nepřátelského kontrabandu je o 50% méně účinné. Správa základny, aha. No, to je jedno, teď to nebudu řešit. Počkat, byl jsem tady? Oh, teď mě uvidí. A on mě neviděl? Až teď mě uviděla. Zdravíčko, Finé, od koho používám češtinu? Je to důležité? Nebo znáš nějaký zdroje, kde to zehnat? Víš co, ona je kolem toho kontroverze, abych jako nerad, aby bylo tak, jako že se někdo přiklání na něčí stranu. Používám, řekněme, tu kvalitnější. Takže... Z pařanského ráje, jo? Dobrá. On se teď stopro otočí, já to úplně vidím. Ale je hezký, že tam kouká na ten obrázek na zdi. Znám 3 zdroje, kontroverze už byla vyřešena, člověk se přiznal. O tak přiznal, no, stát se to může. Ale mám i z pařanského ráje. Spíš to bylo zbytečně vyhrocené. Tak.
Hack mistr zámku. Zkusíme to hacknout. Kde stejně musím, že jo, protože mám na to dovednost, abych otvíral počítače a já nevím co všechno. Tak je to potřeba. Tak, můžu dát takhle 3. Nebo aby byly 4 a 2 dvojky uprostřed. Hele, to by mohlo být ono. Takhle. Teď nějaký... Třeba toto. Nemáme nějakou 4? Nemáme. Máme takhle 3, ale to je mi prdplatný. Taky prdplatný. Ale by sem měla jako padnout údajně. Nějaká jednička tady je. A nějakou 2. No, 2 nemám. To je špatný. Takže to musím vyřešit nějak. Aha. Tak já jsem zvolil špatný ty. Žádný jiný mi sem prostě pasovat nebudou. Ajajajajaj, to je blbý. Zkusíme nový klíč. Protože mám češtiny od všech a na každém nemám ř, u, i a podobně, takže se snažím dopátrat, co dělám špatně. Takže diakritiku prostě, nebo jenom čistě tyhle písmenka. Ř, u a i. A podobně, tak jo, psal a podobně, jasný, takže prostě diakritika ti chybí. Ale jak vidíš, já ji tady mám, tady je odejít s dlouhým, tady automatický. Ono je pak ještě jedna věc, ty když si třeba nainstaluješ tu od veverky, nebo jak ona se jmenuje, oni tam mluvili o nějaký veverce, tak to musíš zase odinstalovat. A ten pařánský ráj, tam vlastně přepisuješ složky a když to chceš dát pryč a zase zkusit jinou, tak musíš jako ve Steamu dát ověřit integritu souboru, aby ono to jako našlo, že tam jsou ty lety a ono to samo smaže, to už nesmažeš, že jo. To musíš právě odstranit přes tu integritu. Pokud tam máš třeba naliskaných víc češtin naraz a nemáš správně odstraněný ty fonty a prostě ten jiný soubor, tak ti to bude blbnout. To je pak jako docela možný, no. Já teda používám od pařanského ráje verzi 0.4 a ta je super. A 0.3 už též byla parádní, jo. Myslím, že jsem ještě chvilku měl 0.2, ale ne, myslím, že ne, že až 0.3. A to je jedno. Důležitý, že to tam nějak je. 2 a 2 naproti sobě. Máme něco? To je právě to, že nemáme. 3 a 1. To už není pravda, integrita to nemaže. Od veverky jsem to odinstaloval a potom ověřil integritu a to od ráje to nesmazalo. Oni vyloženě píšou, že když ověříš integritu, tak by se to mělo odstranit, no. Tak asi něco dělají zle, já nevím, no. Je pravda, že já jsem třeba tu z pařanského odrůdy jako neskoušel dávat pryč. Jo, takže, protože já jsem s ní spokojený prostě. Za mě je to nejpokročilejší čeština. Nejlíp provedená, jako... Čekej, 3 a 1, kde to bylo? A 1. A teď když dám... Potřebuji tuhle levou a tuhle spodní. Jo, dobrý. No a teď tady je potřeba 2. To je akorát tady na to.
A nebo mám tady 3, 4 jednotky, takže v pohodě, jsem safe. Dobrý, mám to. Oznámení, PTO. Asi s tebou souhlasím, ale nevím, jestli se mi líbí hrát to celé v češtině nebo jen koukat na dialogy. Rozdíl mezi 0.3 a 4 je, že v té 0.4 už je dost jakoby dobře přeložených těch itemů. Zbraní a těch popisů zbraní a všeho. V tom jakoby ta čeština od Pařánského ráje má hroznou výhodu, protože on má dost jakoby komunitních lidí, kteří na tom překladu pracují a zadávají to do toho systému. Takže s každým upgradem té češtiny je ta čeština prostě lepší a lepší, což se nemůže jako říct o těch ostatních, jo. Jako možná tam třeba taky dělají nějaký updaty, ale nebudou to mít tak rychle a nebudou to mít tak kvalitně, jo. Prostě on tam má hodně lidí, který mu to prostě překládají a tudíž, já nevím, no. Je pravda, že u té Vevery si mohl nastavit, jestli chceš jen čistě titulky, ale i tak ty titulky byly takový, já nevím, místama špatný. Tady je to fakt dobře přeložený. Jo, stane se, že ještě místa má někde něco vynechaný, třeba jenom jako dát předmět, give item, ale jako samotný text jako takovej, co se příběhu, vedlejších misí, všechno je perfektní. A jinak jako ten zbytek je taky dobrý, mně přijde. Teď s tou 0.4 je to super. Uvidíme, až se dostanu třeba nějak dál v příběhu, jo, to jsou prostě stejně jenom tak jako začátky, jo, oni na tom furt pracujou, takže jako doporučuju z Pařanskýho. Já celkově fandím jemu, takže jako on s tím přišel první a jenom díky němu se to prostě hejbe ty češtiny a nečekáme na ně 3 roky, že jo. Vem si, že kdyby prostě tohle tady nebylo, tak budeš muset hrát Starfielda v angličtině. To si jako nedokážu vůbec představit, hele. Nebo jako, jo, musel bych nějak, přeložil bych si to, jo, ale prostě raději to hraju v té angličtině, teda v češtině, sorry. Jo, než v té angličtině, takže prostě tak to je. Aha. Tam a zase zpět. Téměř nespozorován, ale jenom téměř. Máš level 29 a nejsi dál v příběhu? No, nemám 29, ono, ještě jsem nepřepsal jako ten, já si myslím už 30, jo, ale myslím, že 30, no, 30 a půl. No, co se týče jako takhle, hlavní dějová linka, jo, nepleť si jako, víš co, záleží o čem mluvíš ty. Jo, vem si, že hlavní dějová linka mám jenom tady těch 5. Jo, ono teda děláš tam hafo jakoby, jak to říct, podbodů, než to splníš, jo. Zpět do vektory, jo, podívej se, kolik tady je 5, co všechno musel dělat. Prázdné hnízdo, taky toho bylo hodně. Staré sousedství, a jeden malý krok, jo. Jako bylo toho dost. Ale pak si vem, že máš ještě nějaký ostatní. Jsou prostě vedlejšáky a taky něco málo udělaný. Aktivity, které mám hotový, mise, tady mám jen 2. Pak jsou úkoly frakcí. A když dáš všechno, tak jako tady toho máš jako tunu. Tohle pod čarou už je prostě hotový. Tak jak vidíš, že to, co je tady pod čarou, toho neoprávněný, takhle níž, zas toho moc není. Jo, co se týče hlavní dějové linky, já moc daleko nejsem. Zatím mám jako jenom jednu superpower. Že prostě tady zvednu gravitaci. To je perfektní věc, to kdybych věděl, tak jsem si ušetřil kolikrát nějaký boje s potvorama. Protože když na tebe jde nějaký stádo, tak
tak ty to prostě prdneš před sebe, oni všichni budou ve vzduchu a ty je prostě ve vzduchu smažíš laserem, nebo je prostě rozstřílíš, nebo něco, že jo. Takže proto doporučuju, pokud teďka jako váháte někdo z vás, diváků, jestli izocentrický magnet si vemu, jestli jet nějaký ty vedlejšáky, zkoumat a podobně, vřele doporučuju jet hlavní příběhovou linku do té doby, než dostanete superpower. První superpower, a to je ta leta. Jo, kdy prostě ta gravitace se tady zblázní na nějakou chvilku a to je v podstatě... Musíte splnit do neznáma. Jakmile máte do neznáma kompletně, tak vlastně máte tu první superpower, mám pocit. A pak už se jede dál, že jo. Ale 4000 kreditů. To je dobrá odměna. Zasloužená. Že mě bys tak nezaplatí vůbec jako nic kloudnýho. Aspoň doufám. Jako teoreticky bych teď mohl skočit dolů. Já to zkusím F5. Že kam se mám dostat? Počkej, 15 metrů sem. Aha, já mám jít takhle. Dobře. Tak jo, pokud mi to říká běž tadma, tak půjdu tadma. To nějaký dvířka. Jo, aha, takhle dolů, fajn. A výtah. No, tak to se mohlo rovnou seskočit. Já jen těžší závidím, protože moje grafika RTX 2070 to neutáhne, takže čekáš na novou. Co pak si skoupil za grafiku? A neutáhne to, to je nějaký divný, ne? Záleží teda na jaký rozlišení to chceš hrát a jaký detaily, že jo? Ale já si myslím, že kdybys měl Full HD na nějaký medium nebo něco takového, tak si myslím, že by to utáhla, ne? A nebo vyloženě ti to říká minimal required, že nesplňuješ. Jako hele, možný to je, jo, ale... No stejně jako ve městech máš takový nižší FPS, jo, tady prostě jde vidět, že je 60 fps, jo. To můžeš mít grafiku jakou chceš a to je hrou, jo, to je optimalizací té hry, to není tím, že bys měl špatnou grafiku. Ale když jsou třeba mimo space, tak už je to lepší, teda mimo město, ne mimo space, právě když jsou ve vesmíru, tak už je to paráda, jako když seš na nějakých normálních planetách, jako v přírodě, tak prostě bomba. Jak se teď dostanu k němu? Aha, bude asi vyloženě tady někde. 29 metrů. $2560 na 1440 na low a jede to s lagama. No tak pokud máš 2K monitor a chtěl bys to hrát na Full HD, tak to chápu, že by to bylo blbý. A zkoušel jsi, co máš za tu graf? Jo, vlastně ty máš tu RTX 2070. No on totiž existuje mod, který místo DLSS 2, teda DLSS 2, sorry, nastavení, já nevím, jestli to tam máš. Upscaling. Jo, já tady mám nějaký CAS, Adaptive Sharpening, anebo FSR 2, protože mám AMDčko. Ale je mod, který sem přidává vyloženě jakoby DLSS. Takže třeba s tím DLSSkem bys mohl jako vyšťavit víc snímků z toho. Ale musel bys zajít na Nexus Mods a stáhnout si ho a zkusit to. Jako nemám to vyzkoušený, jo, že říkám, já už jsem GeForceky zavrhnul, já jsem do téhle doby jel na Intelu a GeForcekách, ale co jsem si před rokem a něco upgradenul počítač, tak jsem šel do AMDčka, jako nestěžuju si. So, you made it. Guess Ryujin security really is slipping. Překvapuje mě, že ještě někdo nesundal. Jsem prostě tak dobrý. Just brimming with confidence, aren't you? But I've seen your work in the trade tower, so I'll at least give you some credit. Now, I'll take that program back that I gave you, and let's give the data a look.
Tak, počkáme na Nixe, až to teda zanalyzuje. Já mám taky takový menší problém, ale to už jsem měl s více hrama, že já jakoby když jdu takhle do strany, tak já nevím, jestli to jde vidět, že ten pohyb toho obrazu není plynulej, ale je tak jakoby to skáče. Tak jako to houp. Já nevím, jak ti to popsat, když se na to zaměříš. Ale to je něco problém s nějakýma efektama, no. Prostě já jsem to tady zkoušel, možná jsem na to tuhle kápnul, ale nejsou si jistý, no. Možná kvalita částic. A prostě vypnout hloubku pole, nevím, no. To je možná malinko lepší, anebo je to nějakým nasvícením. Já vím, že jsem na to tuhle kápnul, ale nějak jsem to prostě zase... VRS-ko. Stejně to dělá, no, to je jedno. Not that I can't crack it, of course. Circumventing protections, running decryption. This should just take a moment now. Damn, I'm good. That went faster than I thought. I'm saving several files to a slate for Dalton, including access history and anything related to Project Dominion. Adding in new encryption for him as well, so he's the only one that can view these. And done. You're all set. A to je podle mě spíš optimalizací, protože tohle mi dělalo třeba... když jsem hrál toho, Hogwarts Legacy, Harryho Pottera a vypnout V-Sync. Možná malinko lepší. A pak vlastně vydali nějakou aktualizaci, kde prostě trošku optimalizovali shadery a už to bylo dobrý, no. Takže tady to chce prostě podle mě tak nějaký optimalizační patch. Dalton's going to be busy with this one. I've got the new encrypted slate. Let me tell you, it looks like fun times ahead for Ryujin. Technically, I'm not supposed to look, but it's kind of hard to not see what's going on while running all my software. You do that. Here's the slate. As usual, always a pleasure doing business with Ryujin. Vraťte se k Daltonovi do věže. Budíš? A jakou pak novou grafiku jsi objednal? By the way. Co pak za novej kousek si spořídil? Předpokládám, že to bude opět nějaká GeForceka. Tohle město mě strašně připomíná Cyberpunk 2077, ale tak on je to neon, že jo, tak jako ten název tomu trošku odpovídá. Takový cyberpunkový celkově. Výkonní kanceláře. Tady to třeba jde úplně v pohodě, takže to musí být nějakým osvětlením nebo něco, nějakýma efektama. A nebo to je prostě optimalizací, když seš někde, nevím. I assume you are successful. I didn't get any incident reports last night, so I applaud your work. Přesně. Šli jsme úplně krásně na stealth. Johnny Cashi, zdravíčko, čauky, vítám tě tu. Nix je dešifrovala bez problémů, tady je to, co mi dál. Bylo to úspěšné, rozhodně máte nějaké bezpečnostní problémy, které musíte vyřešit. Ty soubory jsem dostal a Nix porušil dohodu a viděl, co obsahují. To je otázka. Máme ho prásknout nebo ne?
Já ti nevím, ty jo. You were saying? RTX 4070 levnější řada, ale budu mít na 10 let pokoj, to je pravda, no. Ta 4.7 by měla být jako relativně v pohodě. Pokud najdeš vyloženě po ultra detailech, tak v klidu. I expected as much. Now, let's see what we have here. Hodný kluků. Zdravím, vítám tě tady a díky za follow. Užívej stream. Jak pak se máme takhle při sobotním dopoledni? Hraješ už taky, nebo se teprve rozhoduješ, jestli do toho máš jít, nebo ne? Máme viníka, promluv si s Daltonem. Kdo pak to je? Imogen Salzo, Senior Operations Specialist, and one of the few I had in mind for who could pull this off. To není správné, tomu nevěřím. Někdo jí musí platit hodně kreditů, když jde takhle proti Rijinovi. Jaký motiv by měla, aby okradla Rijuna? Well, the motive could be anything. Credits, grudges, even boredom. Hodně ti to vtáhlo, to je dobře, mě taky. Fakt mě to baví. Jako popravdě, ze začátku to bylo takový, že já jsem právě nešel po tom příběhu a nějak těch misích. A přišlo mi, že tam nebylo nějak extra co. A spíš jsem tak jako zkoumal ty planety. Víš co, vždycky jsem ji kompletně voskenoval a takhle. Ale pak mi dal někdo tip, ať si projdu aspoň tu hlavní dějovou linku, než budu mít první superpower a jako rozjelo se to úplně jiným směrem, no, takže vřele doporučuji linku hlavní a potom si prostě dělat, co chceš. Well, she has the means and access, but things are rarely so cut and dry. Well, before we make any harsh decisions, I'll need to question her myself. I want you to head to her office and escort her here. We have to make sure she doesn't try anything before I have a chance to speak with her. Co když uteče? Nesmí. If she runs, the guilt will be apparent. And you'll have no choice but to dispose of her. As much as I'd like you to subdue her and bring her in, Imogen would never allow it. She knows what fate lies ahead for those who betray this corporation and get caught. Na začátku jsi to chtěl odinstalovatel, později hrozně to vnímám to jinak. Přesně, přesně. Jako hrozně lidí dělá tu chybu, že oni to odsoudí, nevím, po první hodině hraní a to je hrozná chyba, jako popravdě. Já už to úplně vnímám taky jinak, tu hru. Prostě to se těžko popisuje, to si musí každý zahrát a posoudit sám, ale budu na ní dávat bacha. Good. When you're dealing with corporate workers, discerning the truth from the lies is the hardest part. Hlavně těch možností, co tady máš prostě, jo. 10 000 kreditů, paráda. Hlavně jako spíš mě děsí to, že jako můžu mít, ale ne hned všechny ty talenty. Protože na Steamu máš třeba to, že můžeš dosáhnout levelu 100, takže jako víš, že máš 100 dovednostních bodů. Ale zdaleka ti to nestačí. Kdybys měl utratit 100 dovednostních bodů do každých třeba tady těch, do každého odvětví, tak u každého z nich uděláš jen první řádek komplet. Na ten zbytek ti prostě nezbyde. Prej tady je nějaká New Game Plus, což prej dává i docela slušný odměny. Tak to mě taky docela zajímá, ale momentálně si to spíš procházím tak jako na klídeček na pohodu a víš jak. Jdu si projít ty mise a těch misí, co tady je. Víš co, ono, já jsem vždycky přišel do města a šel jsem jenom tam, kam mi řekli. Jenže ono, když si fakt oběháš to město a pokecáš se všema těma obchodníkama, lidma, s kterýma můžeš ty NPCčka, tak najednou prostě tamhle máš úkol, tamhle máš úkol. Takový vedlejšáky jsou fakt jako dobře udělaný. Jo, je to prostě ta Bethesda, která tohleto umí, že jo. Protože oni umí ty RPGčka. To si budeme povídat, Fallout, že jo, Příběh. Skyrim a podobně, že jo.
Oni v tomhle mají zkušenosti, takže co se týče těch úkolů a příběhů a těch dějových linek, je to prostě špica. Jo, nějaký ty technické nedokonalosti, to je prostě bedezda, co si budeme povídat, jako to každý musí prostě nějakým způsobem očekávat, ale... Try not to harass my techs too much. They have work to do. I'm sure you can tell by now, she isn't here, which is a shame since I have several documents I need her to sign off on. She's always been the master of avoiding desk work. Třeba jak se vyhnula pohovoru. There are work skills and there are life skills. I can't help it if I have both. Když jsi naposledy viděla Imogen? She hasn't stepped into the office since the maintenance closure, probably abusing her paid time off again. I know for a fact she doesn't have any external meetings or business trips. Právě že, tady toho strašně moc mega. Když třeba nejedeš joby, já teď jedu vyloženě korporátní práci, že jo? Já jsem se přihlásil do korporátu tady na Neonu a dělám pro ně prostě příběhovou linku jako job. A prostě je tady toho šíleně moc, jedu furt dál, povyšujou mě. Když mě to omrzí, můžu jít na hlavní linku. Nebo můžu jít do systému, lovit piráty, já nevím, přepravovat materiál. Nebo když mě to nebude bavit, můžu jít explorovat planety, že jo, skenovat. Nebo když mě to nebude bavit, můžu si stavět základnu. Jo, těžit suroviny, prodávat, dělat na to zakázky. Prostě je tam toho hromada, no. Still with me? Nedivím se jí, práce za studiem mi připadá jako ztráta času, potřeba, zkusíme. Well, that desk work is what keeps your cred stick full, and this company 2 steps ahead. No jo. So why are you looking for Imogen? Is she in trouble? Mě to hrozně fascinuje, jen tak si promluvil s jednou osobou v krámku, je z toho velký vedlejšák, ale jde o to, že ta postava byla označená, jen jsem to zkusil. Ano, zkoušej, však to je v pořádku. A já vlastně jsem to nevěděl, až tady v Neonu jsem to takhle zkusil. Takže já mám v plánu se potom třeba vrátit zpátky do Nové Atlantidy a oběhat si tam jakoby všechny ty prodejce, NPCčka, jestli třeba tam nejsou nějaký questy, že jo. Postupně se zase jakoby propracovávat nahoru. Zatím se nic neopakuje, přesně, vždycky je tam něco nového, nějaký nový příběh, není to nic stejného, je to jiný. A já si myslím, že se to opakovat ani nebude, protože oni jako v tomhle vymýšlení těch questů mají zkušenosti, že jo, takže je to top. Nemusí se na nic ptát, nejsem toho, abych pomlouval, mi řekni, kde je Imogen. Je to důvěrné, vřít to s Daltonem. Yeah, no thanks. Getting information out of Dalton is like talking to a wall. Besides, speculation is far more fun. I have Imogen's last location at Frankie's Grab and Go, which we all know is a front for the Sioka Syndicate. You'll want to get executive sign-off if you plan on chasing after her. I'd say Dalton is your best bet. Jo, takže za Daltonem nakonec budeme muset jít my. Co myslíš, Frankie Grab je zastěrka? Is there an echo in the room? Yeah, Frankie's is a front. Crap convenience store on the outside, high-tech hideout on the inside. Of course, the only people that really know that are Ryujin Beiyu and the syndicate itself. Co myslíš, že dělá na území syndikátu? Your guess is as good as mine, but she's up to something. I could tell she was trying to cover her tracks, but this is my job. And there's a reason I'm in charge of the technicians here. Dobře, promluvím si o tom s Good. Daltonem. I'd hate to see what sort of drama might get stirred up if you went around him. Or maybe I'd love it. Keep the workplace interesting, right? Good luck finding Imogen. Oh, and if you do catch up with her, be sure to let her know I had everything to do with it. Ty máš chodit pracovat a ne se tady bavit. A tak práce má být i zábava, samozřejmě, ale ne takovýmhle stylem. Nějaký dramata, Bůh ví co. Intriky. Jediný, co potřebuje, je lepší loď a už mám celkem nervy, ale mám nějakou smůlu na vydělávání peněz. Hele člověče, peníze. Dobrý jsou takový ty boardy, kdy lítáš do vesmíru a máš třeba něco splnit. No, hele, zabít nějakou loď, něco přepravit. Ale nesmí to být curky, protože na to nebudeš mít cargo. Ale já jsem si postupně takhle vydělal 300 000 a ti pak ukážu mou lodičku, kterou můžeš koupit na Marsu. To ti taky ukážu. Má úložný prostor 3000. Počkej, výkonné kanceláře a lobby.
Proč mám jít na 2 místa? Elko, ukaž. Prozkoumej prodávajícího, zeptej se na zabezpečení. Jo, jasně, protože prvně se mám zeptat na to zabezpečení. Jasný. A nebo prozkoumej prodávajícího. Jsem trošku zmatený, kde je Dalton? Dalton, ne? Já nevím, jestli ho najdu, že to je utrpení, tyjo, tenhle ten korporát. So much work to do. On byl v takovým zapadlým tom. Počkej, tenhle mi to řekne. Čau, šéfe, potřebuji Daltona. Welcome to the Regent Tower. Potřebuji někoho najít. Happy to help. Where can I point you? The executive floor houses all of Ryujin's board members, with the exception of Dr. Kalra, who's located in research and development. Daltona, fajn se. Take the stairs to your left, then take a right when you reach the top, crossing the gallery. Dejte se po schodech vlevo. His office is the first door on your right after you turn the corner. It's hard. Jasný. Anything else I can... Again, happy to help. Enjoy your day. Let me know if you need help finding. Pak doprava. Záře monitoru, jo. Jsou záchody. Jo, tady je. No Imogen, I see. Could she really be on to us already? Jakou ty máš ještě loď, kluku? Máš pořád jako toho základního? Korába. Já nevím, jak se jmenoval, Discovery. A jak bych mohl vědět, že je podezřelá, je na útěku, schová se u syndikátu. Jako já. Of course, Yuko would know. If Imogen's with the syndicate, I can't just send you after her. You'll need to speak with Benjamin Bayou. We have to make sure he's aware of the situation. If we're lucky, he may even help us get to Imogen. Ujistím se, že o tom ví a zajistím jeho spolupráci. Můžu si Imogen sehnat sama, nepotřebuji k tomu povolení, proč musím nejdřív mluvit s Bajem? Good, because without it, this adds a complexity that we do not have time for. Head over to the trade tower and be discreet. Let Bayou know that you're there on Ryujin's behalf. He may ask for credits or even a favor. Just give him what he wants. The sooner, the better. We don't want to give a clever mind like hers any more room than we have to. Just be sure to bring her back here in one piece. If she's truly the mole, she'll have a lot to answer to. If she resists or tries to run, we have no choice but to take it as an admission of guilt. I'm afraid you'll have to dispose of her. To není dobrý. Pro ní určitě ne. A... trochu přehnané, můžeme do toho zapít orgány činné v trestním řízení. Matters like these are handled within the corporation. The information we're dealing with is too sensitive for law enforcement, and their security leaves much to be desired. It wouldn't be long before the information was either leaked to the press or sold to yet another competitor. Dostal si 2? Nebo si je ukradl? Já jsem třeba nějaký ukradl vyloženě, pak jsem si teda musel registrovat a prodal jsem je, ale nestálo to za nic. Ale je pravda, že jednu jsem štípl a ta měla zas dobrý zbraně, ta mi trošku pomohla se posunout, ale zas měla hrozný cargo, no. To cargo je prostě důležitý, no.
Nemusíš mít nutně Bčkovou, Cčkovou loď, ale třeba stačí nějaký Ačko, třeba se 700 a už je to prostě hodně veselější, no. Pak je dobrý, když si uděláš perk cvičení nebo něco takového, posilování. To ti zvyšuje nosnost, to je jako takový základ, no. Její zabití se mi zdá ukvapené, možná nejednala na vlastní pěst. The risk of Imogen continuing to operate as a traitor is too high. If we don't dispose of her now, to je pravda, no. She could cause a great deal na of jednu harm stranu to this chápu. company. Může She škodit knows víc. the consequences of betraying Ryujin, which makes her dangerous. If the situation does take a turn for the worst, I only ask that you perform a thorough search for any evidence she may have in her possession. I trust you won't let your past relationship cloud your judgment. No, tohle bude zajímavé. Takže. Dostal, zatím nekradu, nevím, co je dobré a co ne. To nevadí, jestli je to dobrý nebo ne. Ale ty, když prostě seš třeba na planetě a prozkoumáváš, což já jsem právě ze začátku dělal, tak občas slyšíš, že přistává loď, že jo? To jsou většinou nějaký piráti nebo něco. Tak prostě přijdeš na to místo přistání. Oni jsou někde venku, to je jedno, neřešíš je, vběhneš do lodi. Ti, co jsou v lodi, tak je vystřílíš. A krom toho si můžeš třeba pobrat i to, co mají jakoby oni v kargu, v té lodi. A nebo si tu loď necháš, jenom to, že jí vlastně sedneš do toho sedadla, tak když to uděláš poprvé, tak ono ti to řekne, hele, uděláš si z ní teďka jakoby main svou domovskou loď. To nevadí, ta stará ti zůstane, že jo, to je jasný. Nejde ti ty lodě ovládat, no tak jsou silnější, mě třeba šly. Když přistávali na nějakých, řekněme ještě předtím ze začátku slabších planetách, tak tam jsou asi to, no. A jednou se mi stalo, že jsem měl Cčkovou, fakt pěknou. A to jsem se rozhodl, že si to pak jako trošku potuním, no. Jak co se týče té nosnosti, tak tady zvedání závaží. Jo, zvýšení celkové nosnosti o 100 kg a získáš 50% odolnost vůči stagru. V podstatě jde o to, že musíš běhat nebo uběhnout určitou vzdálenost, pokud seš naložený 75% svý kapacity a víc. Závaží máš na max, tak to je dobře, no. No tak pak už je to jenom o tom prostě udělat techniku tady pilotování, no. A otevřít si Bčkovou a Cčkovou třídu, no. To jsem si vlastně dodělal někdy včera, předevčírem už myslím. Jo, to je, a pak už jsi vysmátej a máš volnost. Můžeš si v podstatě užívat neomezenýho karga, no ne úplně neomezenýho, ale prostě to kargo ti stačí. Já jsem dřív měl outpost, kde jsem měl třeba 6 beden a ty jsem měl všechny narvaný materiálem. Teďka to mám všechno v lodi, nezabírá mi to ani půlku karga a už mám jakoby 2 planety, kde jakoby těžím, prostě těžební kolonie a mám to narvaný surovinama a furt mám místo. A teď právě jakoby zvažuji, že bych na tu svou loď, protože ona má silný zbraně, ještě jsem teda neměl šanci bojovat, ona má nějaký automatický lasery, takže nevím, ještě jsem je nevyzkoušel. Takže bych jí tam přidal nějaký jakoby kontejnery, pokud je ta možnost. Aby prostě jsem měl třeba 5000, nebo já nevím. No a samozřejmě máš tady ještě ten building ship, že si prostě můžeš stavět ty lodě, že jo. To je taky jedna z věcí, no, jako docela skvělých, že si tu loď můžeš upravit. Ty nějakou loď třeba koupíš, ale pak si ji můžeš upravit. Dietrich souhlasil se zastavením plateb, nedávno jste si domluvil schůzku, aha. Well, I'll be. And all you had to do was talk to him? Ano, prostě jen promluvit, no, přesně tak, někdy to stačí. Meanwhile, I was so damn stubborn I made this whole thing harder than it had to be. Given you almost went blind, working with half a kilo of fish cuts in your eye. Yeah, I'd agree. And I'd still be wandering around that storage vat helpless, if not for you. Yes, z tohohle by byla asi nadšená Sára. The Merchants Alliance is finally united.
I don't know if we'll ever get a fair shake in the city, but it's a start. Z tohohle by byla nadšená asi Sára, no bohužel jsem to trošku podělal, protože já jsem ji tady nechal na recepci. Teď si ji musím ještě vyzvednout, že jo? To nevadí. Sáro, pojď ke mně. Sure, I'm right behind you. Mise je hotová, můžeme pokračovat. Všechno, co jste slyšeli, je pravda. Tak, jak to teď provedem? Jak jsme na tom s úkolama? Máme ještě... Jo, já vlastně dělám ten frakční, že jo? Nepovinné promluv si s Benjaminem Bájem. Bůjem, nebo jak se čte, to je jedno, ježišmarja. Prostě promluvíme si s Benjaminem. No, otázka, kde je on, že jo? Moment. Najdi Imogen v úkrytu syndikátů. Jo, ten úkryt bude tam dole. Protože to je úplně v jiný čtvrti. Takže Benjamin bude ve své společnosti, to je jasný. Jo, on je v té jeho loži. Budeme na diskotéku. Ničit lodě. Budeš muset ničit lodě. Ještě než vlezeme do toho klubu, kde bude řvát hudba, tak ti dám tip. Je potřeba, abys si odemčel 1, budeš muset zničit, myslím, 5 lodí. Odemčeš 2, pak to je, myslím, 10 lodí. Na 3 bude potřeba 15 a 30. Ale takové množství lodí, nejlepší je prostě lítat někde, jumpovat mezi planetama, on tě vždycky někdo napadne, nebo uvidíš nějaký nepřátelé, že jo, který se tam mydlí s nějakýma freestarterama, tak jim prostě pomůžeš, během toho něco zničíš. To je lehký, tyhle první 2. Samozřejmě musíš mít 4 dovednostní body, to znamená, musíš si udělat 4 levely. A potom, když máš vlastně hotovou 2 a máš odemčenou 3, a tady ti to bude psát znič 15 lodí, tak ty musíš udělat úkol. Ten je úplně na to nejlepší. Hnedka ho najdu. Doufám, že ho ještě nemáš hotovej. Ale je to. Já ho najdu. Vteřinku. Mediální... Jo, selhání komunikace. Musíš jít do systému Piazy, který je nad sluneční soustavou, nad solem. Jakoby lehce vlevo nahoru. A já mám pocit, že tam tě možná někdo kontaktuje rádiem, nebo tam musíš přistát na planetu Piazy 2. Nevím, nejsou si jistý. Na Piazy 2 možná je taky nějaký městečko. To právě já si nejsou jistý, kde se to zadává. A tady během tohle zničíš tak 50 lodí dobře. Vždycky komunikační satelit máš opravit, vždycky ti někdo napadne, jo. Tak ty 2 levely tam dáš a důležitý je, abys před tímhle questem měl jakoby aspoň bod nebo 2. Aby si mohl během těch misí odemčít tu další hodnost. A splníš to úplně na easy. To je právě to, když mám jen základní loď, ona už moc nedává. Já jsem to taky dělal se základní lodí. Já jsem právě díky tomu otevřel tu C-čkovou, že jo. A jako dal jsem to, no. A nebo si zkus ukrást nějakou, která má silnější zbraně. Nemusí mít nějak extra cargo, ale která má silnější zbraně a to ti dost pomůže. Ale ty lodě jsou tam, myslím, nějaký 10 a 4, který tě napadají. Možná maximálně 12 tam nějaká bude, jo, takže... Vůbec bych se toho nebál. Hey, you wanna dance? No, thanks. I have job here. Some work to do. Počkat. Jo, on je, myslím, tady v loži. Ne, on je tamhle vzadu v loži. Nedělám problémy, neboj. F5, kdyby se něco zvrtlo.
I don't recall sending for anyone. What do you want? Taky pro nikoho neposílal, že jo, ale... Poslaně Dalton, rád bych tady něco spáchal. Jsem tu proto, abych tě zaručeně upozornil, mířím do úkrytu syndikátu. Máte dobré pracovní vztahy. No, I can always make time when it comes to an old friend. So, what would be the reason? I may consider Ryujin an ally, but Dalton especially knows I don't give anything blindly. Přesně tak, jdeme po prozřelem, který utekl do syndikátu, aby se ukryl. As long as it doesn't involve the syndicate members themselves, I'll tell you what. I'll make sure the syndicate lets you in hassle-free, provided you do a little something no for jasně, me. službičku za službičku, no jo. Jsem tu jen ze zdvořilosti, jsem jedno ucho. Buď si můžu teda udělat tu službičku, anebo ho zkusím přesvědčit. To je jako dobrý. Zkusím ho přesvědčit pro mě. Mutual benefit would that be? Malé gesto dobré vůle teď může mít později velkou váhu. This is starting to sound like my kind of deal. All right. You talk a good game. And I suppose if we're looking at a mutually beneficial situation, there's no reason for me not to allow such a small favor. Check in with Ms. Moore at Frankie's. I'll send word along that you're to be expected, so she shouldn't give you any trouble. Fair warning, the Syndicate should let you search any common areas, but if anyone catches you snooping around private quarters, I'll just say, be prepared for some hostilities. Jo, takže prostě nelez nikomu do pokoje, chápu. Na druhou stranu si říkám, že jsem možná měl vzít tu službičku. Protože by za to bylo asi nějaký XP možná. A nějaký kredity? Takže nic. Už jsme skončili, běžím. Díky šéfe za vpuštění. Ona to byla ženská, to je jedno. Budeme vpuštěni, takže... Tak pusťte mě. Tohle zasekávání je na prd, ale co se dá dělat? Hudba burácí. Nějak je strašně vtipný, že nechápu ten lockpick zámku. Ten je jednoduchý. Nikdy jsem neměl problém ve hrách s ničím složitým. To je primitivní a nejde ti to. No ono hlavně, když máš i jakoby už trošku vyšší tu dovednost, tak ono ti to třeba ukazuje, který z těch kroužků jakoby patří do kterého patra. Takže ty aspoň víš, který máš v tom daném patře použít. Vždycky, když to patro zmodrá, tak máš správný kroužek. Ne úplně vždycky to platí, ale většinou to tak je. A prostě musíš to v tom vidět, no. Prostě čárky musí zapadnout tak, abys vyplnil celý kruh. Jo, prostě ty si vybereš kroužek a otáčíš s tím a zkoušíš to, že jo. Jako není to úplně, že člověk to vidí hned. Někdy to hned prostě vidíš, ale někdy to tam taky zkoušíš a taky se mně stane, že se mi to někdy nepovede. Tak to musím zrušit a použít další digipick, že jo. Ale to prostě... Tak to je, no. Need something? Promluvte si s Franceskou Moorovou, nepovinné, ale promluvíme si s ní. You lost, kiddo? Prohrál jsem, vážně, neřekl bych. Tohle je obchod, ne? Sure. I just don't get too many quality customers here. Most folks head over to Newell's or the Emporium if they've got the creds. Já myslím, že se do toho dostaneš. Less than half my customers are legit. The others are just kids up to no good.
Sounds like something a thief would say. I had some high hopes for this shop back when my husband and I opened it a while back. These days, if you ain't a regular, you're usually trouble. Stalo se něco. Of course something happened. Ain't that always the case? A máme úkol. Let's just say those hopes died a long time ago. Alespoň and there doufám. ain't no reviving them. Co tady prodáváte? Snacks, drinks, odds and ends. Typical convenience Tak store nebude fare. úkol. Uvidíme. Thought we'd snag a few of the Astro Lounge club goers who might want something to go on their way home. Turns out we were more appealing to the local gangs. Na to bych ti pak mohl dát nějaký tip na ty kroužky, jak se dostaneme prostě k nějakému lockpickingu, tak ti ukážu, jak to dělám já. Ale prostě jako... Nejlepší je si vzít nějaký, nějak to natočit na poprví, jo, tak aby to pasovalo. Nějaký, co pobereš třeba, co dá třeba 4 zámky naraz nebo 3 zámky naraz. A pak sem podíváš, co ti chybí a hledáš kroužek, který tomu tak zhruba odpovídá a pak ho vyzkoušíš, jestli pasuje. Když pasuje, tak dáš oba dva a jdeš do dalšího levelu. Jednoduchý. Otevři si obchod v Atlantidě. And live in a UC? No thanks. Besides, I ain't about to let a few undesirables chase me away from what I've built here. Hello? Hello, my friend? Jak říkala jste, že jste ten podnik založila s manželem? Solomon thought a small convenience store with cheaper prices would make a killing. Of course, the only killing made was when he got himself shot in a robbery. Now it's just me running this place, so you can see why I'm not a huge fan of strangers in my shop. What if we took the kids to your brother's place? Would that work? Mostly tied up in those good-for-nothing gangs. Those disciples and strikers always fighting over who gets to run the place, and not giving a damn over whose lives they ruin. Kolik obchodů tady máte? I may not be on the main strip, but I make enough to keep me afloat. Lucky for me, my regulars are a devoted crew. Tady Anastas mi řekl, že se tu potlouká zločinec jménem Headlock. Jsem tu kvůli Regionovi, co máte na prodej. Bylo mi řečeno, že mě pustíš dovnitř. Oh, you're the one getting special treatment. Huh. I knew you were some sort of trouble. Já nejsem problém. Já řeším problémy. So it shouldn't be hard to remember. 3rd floor is off limits. They catch you snooping around, and it's open season. Když mě přistihnou, jsem jasnej, chápu. Jsi členem syndikátu? I'm more of an honorary member. I let them take up residence in the back, keep things looking legit. They keep this business afloat, so finances don't keep me up at night. It ain't a threat if it's a rule, now is it? To není výhruška. Doufej, že osoba, kterou potřebuji vidět, není ve 3. patře, no. Vyhnu se 3. no. What I like to hear. For the record, I'm only granting you access because I have to. You'll find that young lady you're looking for holed up in a room almost straight ahead. Just remember to keep your eyes on the prize. The less you consider this an open house, the better. Doors open. Aha, ještě vlastně můžu řešit zločince jménem Headlock, ale to je trošku jiný úkol. A tady se to podle mě podělá. Já si myslím, že se to tady podělá nějakým způsobem. I haven't been a fan of strangers. Never heard of them. Now, are you gonna buy something or just annoy me all day? Opravdu potřebuji vědět, kde How je. am I supposed to know where he is? Není to pro někoho tak. That doesn't mean I should tell you.
Yeah, I hope so. No, I can't. Sorry. Sakra. I told you, I don't know who Headlock is. Now either quit loitering or make yourself useful and buy something. Dobře, tady máš 500 kreditů. Well, now that I know you're serious, we can talk business. Yeah, I know Headlock can't stand them. And I heard some of the other Sioka can't either. No, vidíš. A už nám zpívá ptáček. Keep himself out of trouble. What'd he do this time? Obvyklá seokutská záležitost. Odkud znáš Headlocka? He's a customer. Aha. You're not here to interrogate me, so let's get back on track. Well, if any place should be terrorized, it may as well be the Emporium. In any case, if you're so desperate to find him, he and his friends are probably hanging out in Warehouse 4, somewhere near there. I gotta ask, what are you gonna do with him? Co s ním udělám? Uvidíme. Když ho nemůžeš vystát, proč tě zajímá, co s ním I udělám? have no affection for him whatsoever. He's a good-for-nothing thug, and a boastful one at that. I wouldn't mind seeing him get smacked around and put in his place. But that doesn't mean I think he should be killed. Přesně. Musí čelit spravedlnosti. How very noble of you. I certainly wouldn't go get myself killed on Tevin's account. Anyways, I got a shop to run. Are you gonna buy something or what? A tak já se nehodlám jako nechat zabít kvůli němu, takže buď v klidu, děvče. Ale mrknu, co máš na prodej. Jo, protože tady mám ještě další typy. Oni kolikrát můžou mít nějaký věci, které potřebujete na jiných planetách. No, třeba Solomonovi něco, to je jedno. Cokoliv se týká Solomona, tak to můžete kdekoliv získat. Třeba jsem získal tady na Neonu Solomonovu účetní knihu nějakou. Nebo prostě nějaký zápisník, který je pak třeba vrátit do muzea a dostanete za to kredity. Ne zrovna málo. Have it your way. Prostě je to RPGčko, no. Ťuk, je někdo doma? Teď si říkám, jestli frérku nenechám tady, protože se možná bude střílet, ale já si to tady uložím. A zkusím to se Sárou. Když se Sára bude zlobit, tak jí hold nechám. Back off. No funny business. No dobře, ale jsou to jen level 6, takže v nejhorším si tady vyzkouším. Oha, dobře, 40. Mlčím. Říkám, nejhorším si tady vyzkouším nějaký svý zbraně. Puštička, brokovnička. A na tohle jsou hodně zvědavej. A tak záměrně to tady nebudu drtit. Nebo hrotit, no 40 fakt nechci. No říkala mi, že nemám mít Amount of firepower is a bit of overkill, wouldn't you say? Není. Já si myslím, že je to v cajku. Až do 3. patra mám přísně zakázáno, to je tamhle nahoře, semka můžu. I figured our paths would cross sooner or later. Not that I thought I was safe, but I never expected anyone to just slip by all the syndicate here. Takže to je Talet, moje šéfová, která mě najala, jo. Kdo by to byl řekl? Kdo by to byl řekl? Ta mi vlastně zadávala původní zakázky, pak mě povýšila hnedka. A už jsem se dostal nahoru a tam už se to začalo odkrývat a nakonec jsme na ní kápli, no. I had a feeling you'd be the one to come after me. Jak ses vůbec dozvěděl o vyšetřování? You stay in this business long enough, you get enough favors and connections that can help you see anything coming. Nix owed me a favor and gave me the heads up.
Že Nix, jo? No jasný, no. Máš co vysvětlovat. I know this doesn't look good, but I had no choice. Ularu set me up. Yes, I've been acting as a double agent, but because she ordered me to. The assignment was meant to deceive, not benefit. And Project Dominion is way above my pay grade. It'd be impossible for me to deliver it. At least, intentionally. Myslíš, že to udělal Ularu? Of course. But first you have to understand, she used me to play an unwitting part in this, so I'm the one that takes the fall. That's why I said it'd be impossible for me to intentionally pull this off. Look, I only know about Project Dominion because I wanted to know exactly what I was being accused of leaking, but that tech is dangerous. An internal neuroamp that can theoretically control other people? If the evidence points to me, it's because Ularu used it to set me up. What better way to frame someone than to take control of their mind and have them actually perform the actions? The existence of a device that can control a person's mind is terrifying. Imagine the horrors you could... Oh, never mind. I don't want to think about it. To je pravda. Proč by to na tebe narafičilo? Because she knows I'm the most believable target. I'm the only one at Ryujin with the skills to even come close to being able to pull off a job like this. Jaký by měl Power, motiv? of course. Corporations maintain their success by any means necessary, but there are some measures Masako is reluctant to take. You may have noticed that none of your assignments directly involve murder. To je pravda. Masako reserves those actions only when it's absolutely necessary. Ularu sees this as a sign of weakness that needs to be dealt with. Takže nějaký super voják, který poslechne jakýkoliv rozkaz. It's the only scenario that makes sense. Besides, what's my motive? My career is solid at Ryujin. Infinity can't possibly beat my current benefits. Believe me, after having to play double agent, I've learned all of this firsthand. Yes, it's what the technology does, and it explains why the evidence against me is so solid. Come to think of it, it also explains a few strange bouts of disorientation I've been having the past few months. A ty máš taky neuro nějaký? Mohlo by si po Ularově práci tím, že na ně hodíš falešnou stopu, se jí zbavíš. That's exactly what I've been doing here. Ularu has the skill to pull this off, but she's also been behind a desk for years now. I knew she'd miss something. This slate holds all the evidence against her. I just need you to deliver it to Dalton. It's the only way I can prove I'm innocent. Jsi zrádce, já tě nenechám žít. A co ten důkaz věrohodnější než údaje, které poskytl Nix? Nix's contract limits his investigation to Ularu's computer and her network activity. I hacked into building security and was able to recover deleted records of her accessing the Project Dominion prototype. I guarantee the third-party company Dalton is using for his security directive Theta won't even notice it. Dalton mi dal příkaz, abych tě přivedl, důkazy nebo ne. Teď to uložit nemůžu, no. Jako já bych mohl ten nový důkaz tam odníst, ale... Mám ji vzít sebou, anebo prostě to mám dát Daltonovi? Co myslíte? Tohle mě docela zajímá. Hello? Takže mám ji přivízt.
Oka. I can't do that. The moment I step in that building, Dalton will lock me up, and Ularu will be on high alert. Jestli nepůjdeš se mnou, mám rozkaz tě zabít. Pokud jste nevinná, čeho se máte obávat, přesně. You really are naive when it comes to corporate culture. Once I'm back at Ryujin, Ularu will be looking to tie up any loose ends. So I can stay here and deal with you, or I can go back and deal with her. Which is why I'm hoping you'll take this evidence to Dalton. Of course you do. Look, if you just bring this slate to Dalton, I'm sure he'll understand, but if I go with you, everything is ruined. It's your choice. Do you want the truth? Or do you just want to be Employee of the Month? Každopádně přesvědčovací schopnosti má dobrý, o tom žádná, ale jako dobře, vezmu to Daltonovi. I was hoping you would. I'm still going to lay low until I hear the coast is clear. As long as Ularu still thinks I'm on the run, she'll remain confident that her plan is working. To je pravda. And I know you don't hear it much around the office, but thanks. Dokonce i poděkovala, takže OK. Konfrontuj Ularu v patře. We're going to have to proceed very carefully, or else Dalton might send someone after us. Jo, musíme opravdu opatrně postupovat, jinak nakonec budeme my ta hledaná zvěř. Jestli něco zkusíš, je po tobě. Výhrušky na mě neplatí, děvče. Tak tohle uvidíme, jak se vyvrbí. Zdá se, že tohle je velké finále téhletý questové linky. A jakože byla hodně dlouhá. Velmi napínavá, špionážní. Ale pokud chcete hororovou část, tak můžete hrát za UC. Ale kdo ví, jak se to ještě vyvrbí. Snad mě frérka nepodvedla, no. Teď uvidíme, co se bude dít, no. Well, look who's back. So tell me, what did you find out? Co je ti potom? Jakou cenu pro tebe ty informace mají? If you think I'm paying for that information, think again. It's just a matter of time before it finds its way onto my desk. And I can be a very patient person. Tak si počkej. Fine. Fine. I won't push. Enjoy your time with Dalton. It'll all trickle back to me sooner or later. V pořádku. Tak, konfrontuj Ularu. Zkusíme. Čeká, ona je nahoře někde. Proč mám prvně dělat nepovinný a pak jít za Daltonem? Takže nakonec tady, jo. Is there something I can help you with? Jsem tu, abych ti dal šanci se přiznat, že řeknu Daltonovi, že si krtek. Excuse me? Let me close this door before you say anything else you might regret. Just a moment. Zavřít dveře, vytáhne na mě bouchačku, určitě ne. Nebude zlikvidovat důkazy. Shutting the door and engaging locks. Ups. Kde je ta ministřílna?
That's better. And that's quite the story you just threw in my face. Not to mention a serious accusation. And just where is this absurd notion coming from? Opravdu budeme hrát tuhle hru, prostě přiznej, že jsi krtek. Is this a game? I wasn't aware. 2, 4, 6, 8. Potřebuji 8. Au. Když se přiznáš, můžu Daltona přesvědčit, aby na tebe šel mírně. Dalton? You obviously don't know him at all. Sakryš. To už je horší. I'm not sure you'll get anywhere with that forceful tone. That would only be the case if your accusation held any merit. I've heard enough. Now tell me who your source is, or quit wasting my time. Probably because you don't have any. It sounds like you're only here to waste my time. Řekni pravdu a ti předám důkazy, které proti tobě mám. Now that sounds more like a proposition I could get behind. Fine. Since it's just you and me here, I'll come clean. I leaked Project Dominion to Infinity Ltd. But I'm no mole. Please. It's insulting that you think I'd actually be working for someone other than Ryujin or myself. Na hodně planetách jsou piráti, s kterýma bojuješ, no a já jsem teď na jejich straně po určitou dobu. Aha, jelikož jsem dal ten quest je zradit stranou, tak nikde nebojuju, protože oni jsou snad všude. Tak to je blbý, no. Ono totiž máš, že když splníš, nebo ne splníš, když prostě uděláš nějaký zločin, tak oni tě zajmou a prej se nějak můžeš přidat k těm pirátům, ale já jsem se k ním ještě nepřidal, já se tomu zatím vyhýbám. Tak to bude těžký, no. To nevím, jak to udělat teďka, popravdě, no. Buď je budeš muset rychle nějak zradit a pak to tam nastřílet, nebo nevím, no. Můžeš kamkoliv chodit, má to dost výhodu, to je jako pravda, no, ale zase nebudeš mít C-čkovou loď, no, to je docela nevýhoda. Spíš je lepší si udělat asi prvně tu loď a pak teprve to, no, ale to už jsou takový postupy, typy a triky. Kdo to mohl vědět, že jo? With the amount of secrecy and security surrounding that project, I'm happy to report that's true. You see, I'm not a mole. I'm an opportunist. And no one is more loyal to Ryujin than I am. Tak proč? Masako, on the other hand, is losing her touch. Ryujin needs strong leadership for what lies ahead. A CEO who can make the hard decisions. A když jsi tak lojální, proč si prozradila projekt dominou společnosti Infinity? Nesmím It's all part of my plan. But don't worry. Infinity Ltd. will never be able to complete Vina's work. I made sure of that. Nesmím prostě vůbec mluvit o Imogen, to bych prásknul, že jo? To by ona přesvědčila mě, zmanipulovala. What do you think? If someone was a threat to your family, would you be satisfied waiting for them to strike? Of course not. You'd eliminate the threat before it had a chance to act. In some cases, before it even realized what it was capable of. Oh, I'm no traitor to Ryujin. I'm the one that's going to keep this company on top for decades to come. So, now that you know, it's time to see how good you are at making hard decisions. With your help, I can take down Masako and make the credits worth your while. So whose side are you on? Masako's or Ryujin's? Jsem na té straně, na které nejvíc kreditů.
Masaková strana je regional strana a na té straně jsem já, přesně tak. Aha, takže takhle. Well, it seems we're at an impasse now. To je pravda. Já bych tě zabít tam, kde stojíš. Nepředpokládám, že bych tě mohl přesvědčit, abys přestala s tím, co děláš. Předám tě Daltonovi. Go ahead. I guarantee any evidence you have is circumstantial at best. I've created the perfect scapegoat in Imogene. It'd be your word against mine, and I'm pretty sure the odds are in my favor. We'll see about that. Vrátite se k Daltonovi do věže v ruin patře Aha, dobrá. Pokud mě pustí. If you chose Masako over some moral obligation, you're in the wrong business. Ale přiznala se, takže víme, že je to to. No, uvidíme, jak moc budou fungovat korporátní vlivy. You're back. And Imogene? Imogen říkala, že pro ní není bezpečné se vrátit. Ularu si s váma všemi pohrál, Imogen je nevinná. I suppose you suddenly have all the facts now. This explanation better be good. I'm a mind to fire you just for that comment. Uvažoval jsi o tom, že by Krtek mohl využít projektu Dominion, aby to hodil na Imogen? Of course. We've scrubbed security footage and run through access card permissions and found nothing. The project itself is an enormous security risk, but our lead R&D engineer, Vina Kara, has been working on ways to mitigate this. Dobrá zpráva je, že mám tohle. Tady aspoň jsem se nevrátil s prázdnýma rukama. To může dokázat Imogen nevinu a Ularu se sama přiznala. I find it hard to believe Ularu would take the chance to incriminate herself. But if this slate provides indisputable evidence to corroborate your story, well, that's enough proof for me. It will be a relief to reinstate Imogene as well. Now, I need to undertake the laborious task of writing up a report to summarize all of this. In the meantime, Masako has requested your presence in R&D. She wants you to meet her in Vinakara's office. Můžete mi něco říct o Vině Karlové? Vina's the head of our research and development team. She's the creator of Project Dominion, and often considered the protege of Ray DeCaris, Ryujin's founder. Just take the elevator down to research and to víme, you'll to je v find pohodě. Dr. Kara. Tušíš, o čem se mnou chce mluvit? Masako's been focusing on how to deal with Infinity Ltd. And their knowledge of Project Dominion. I believe her plans rely heavily on you. Oh, vydám se tam co Once nejdřív. I've examined this evidence, I may need your help in moving forward. And not a word about this to anyone. I'll present what I have to the board once I've completed a full report. Dobře, nikomu nic neřeknu. 4800 kreditů. Nějaký XPky. Výzkum a vývoj. Vybro, kam sprintuješ, děvče? Utíkej! Utíkej, Foreste! Utíkej! Masako Imada. Dobrý je, že já nesmím teď nic říct. Good, you're here. It's time to put a plan in motion to take full control of this situation with Infinity Ltd. Jako dost mě zajímá, jak tohleto dopadne, jestli nakonec fakt i přes ty korporátní kravince tu frérku zavřou.
mi správný směr, jsem připraven udělat, co bude třeba, než čas v té věci začali jednat. In due time. We don't know to what extent Infinity has taken the current neuroamp schematics, so our top priority is completing our own. Let me introduce you to Vina Kalra, Head of Research and Development. She'll give you the initial details. Yes, details. You see, the internal neuroamp is supposed to consist of two parts. The first part, the part Infinity stole, handles the manipulative effects. The second part is a shielding modification designed to protect the user against other neuroamp users. Stop by my office next time you're in the tower, okay? Aha. To byl nějaký jako komunikátor, nebo co? Vina, you were saying? Yes, details. You see, the internal neuroamp is supposed to consist of two parts. The first part, the part Infinity stole, handles... The second part is a shield. Je chytré prodávat je odděleně, bylo by hloupé získat jedno a druhé, ne? Co tady máme? Nekonečno přišlo ten nejdůležitější kousek. Nechat si modifikaci štítu pro sebe by byla obrovská výhoda. Může být jistý, že Kartek neukradl informace o modifikaci stínění. Well, we can't, but the shielding aspect was never officially a part of Project Dominion. It was an afterthought of how to safeguard our own people from being manipulated, so it was being researched separately as a mod. The research itself was in early stages, too early for board approval, so only myself, DeMarcus, and Masako know about it. Chytré. Oh yeah, marketing and finance wouldn't have it any other way. No one wants their greatest asset used against them. Once Vina can complete the internal neuroamp and shielding mod, the plan is to outfit you with both and have you infiltrate Infinity Ltd. We can't risk the assignment until we know your mind has the necessary protection. I think implanting that device into your head is a mistake, but it's your choice, not mine. No, sakryš. Nechat si tohle implantovat, to by mě teď mohli přesvědčit, k čemu chcou, že jo? You're a Ryujin employee, and we need a job done. We've trusted you this far, so I feel it's safe to continue the trend. Tak jak to jde, už si král vesmíru, Striku zdravíčko, čauky čauky, vítám tě tu zase. Ještě ne, hele, ale je to teď napínavý, vlastně v té infiltrační společnosti, kde vyloženě pracuju, jsou těžké intriky a teďka tady řešíme nějaký korporátní zrady a prostě už jdeme do finále, no. Akorát teď tady jsou před těžkou volbou, no, že mě chcou implantovat do mozku technologii, která by mě teoreticky mohla ovládat, což se mi nelíbí. Předpokládám, že jsem ochotný být tvým pokusným králíkem. We expect our employees to do whatever it takes to ensure Ryujin's success. Consider this an opportunity, not a risk. Besides, you're in good hands with Vina. Super, no, to mě uklidnilo. Nevím, no, co když odmítnu. A co když přijmu a dá mi to nějaký schopnosti, že jo? To je prostě jako zase otázka. Přijmout nebo odmítnout, co myslíte? Měl bych? Dáme si šipešek do mozku? A nebo se pokusíme z toho vykecat? Pay attention. Tady mě zajímá váš názor, co byste udělali. Mám to vzít, jo. Let's go for it.
Tak asi jo, hele. Regi neví, Strik ten by do toho šel. Jako víš co no, jako vesměs je tam ten štít, že jo, dostanu v obě části. Kdybych měl jenom tu první část, oni to tady vysvětlovali, tak by bylo možné se mnou manipulovat. Ale pokud budu mít v obě, tak to je ten blokátor, který tomu zamezí, že jo. Na druhou stranu bych měl být imunní i vůči tomu, kdyby chtěli oni mě nějak jako ovládnout mysl v té jiné společnosti. V té druhé, v té LTG, nebo jakže se jmenujou. Dobře no. Tak to dáme no. That's all I wanted to hear. No jasně, co jiného chtěla. And all I need is the last piece of the puzzle. The final kink in both designs was finding compatible materials to use for conductivity that the human body wouldn't reject. I've finally created the perfect alloy, but it requires a newly discovered refined element called rothicite. To nemám. The last shipment we were supposed to receive never arrived, and we've gotten no response to our queries from the station. Dobře, takže si někam zaletíme. We have a confidential contract with Consolidated Mining to keep the discovery quiet, so it's unusual for them not to respond. Co myslíte, že se stalo? We have several theories. Dealing with a new element on a new planet has its own set of risks. No jasný, no. It could be environmental, mechanical, or worst case scenario, pirates, mercenaries. We are leaning toward the latter. 100% tam jsou, že jo. Mě to vůbec, ale vůbec nepřekvapuje. Takže, vsadím se, že v tom má prsty Infinity Ltd. Myslím, že je to nejlepší, co můžeme dovolit pro komunikaci na jejich straně. It's unlikely. The team has a proven track record with us in the past. They've always been extremely competent and reliable. We need you to head out there, secure the shipment, and bring it back here so Vina can complete her prototype. And I want to know what happened. We need to take any safety measures to make sure this doesn't happen again. Jasný, zaletět, zjistit, co se stalo. Udělaj si opatření, aby se to neopakovalo a čeká, že narazím na velký odpor. Unfortunately, yes. So be prepared. Jsem připravený. Extensive tests and research were done on the planet, so the chances that this is environmental are slim. And setting up a station like this is second nature for Consolidated Mining, with plenty of redundancies in place to handle mechanical failures. Na druhou stranu mám nějaký nový hračky, který bych chtěl vyzkoušet, takže už se úplně těším. A bude vašich rukou dřív, než se nadějete. Zjistím, co se stalo a zajistím zásilku. The station is called CM Station RC1. It's on a moon called Carinay 3A in the Carinay system. Unfortunately, we had to cut ties with our supply chain manager, Camden Cho, and his replacement is still getting up to speed. Otherwise, I may have had more useful information. Co se stalo, že byl propuštěn? I can't discuss the details. Company policy. Jasně, politika, jak jinak? Ve všem je politika. Proč by měl mít nějaký info? Camden managed all of our outside contracts. He set up the initial agreements with Consolidated Mining, so he had on-site access and knowledge that we could have used. Jo, to zvládnem. Be prepared for anything. Once you have the shipment, bring it straight back to Vina. Rovnou k Víně. Pak mi dá čipeček a já se budu cítit taky jak po 3 flaškách vína. Tak. Dobře. Letíme do vesmíru, jdem si trošku zastřílet. Géčko nejde.
Jaký systém to je? Až tady, jo. Nastavit kurz. Jak to nende? No já jsem tam ještě nebyl, no. No, až to poprvé objevím, tak už to bude lepší. Jak jsme na tom s místem 120-215, je to dobrý. Nechci tady teď machrovat s kanónama před něma, aby na mě nevybafli. Ale máme tady tuhletu krásku, tuhletu, tuhle a tuhle. Všechny 4 potřebuju vyzkoušet. Nejvíce těším na tuhle, ta má damage přes 200, takže... Ale je to puška, no. Bude to na nějaký extra střílení. Nábojů je, koukám, do všeho relativně dost. Good to be back on board. No a jestli teda bude hromada žoldáků a všeho, tak si ještě vyčistíme inventář od nějakého bordelu. Vesmírné obleky. Příslušenství. Přilby, oděvy. Ne, díky. Zdroje 8. Ano, ano. Sáček na kávu, toxiny. Iridium, 4 kg. 10x alkany, to je 6 kg. Aminokyseliny, super. Jsme na 80. Znamená, že ještě máme někde nějaký drobnosti, ale... asi nebudu úplně řešit. Tak. Letíme. Lifting off now. Orbital insertion complete. You may now move freely about the cabin. Tak, dám si jeden do gravitačního tahu. Že nevím, jestli mě nenapadnou hned, jak tam přiletím, a zbytek do laseru. Do motoru mi stačí jeden. Not in a long time, sweetheart. Not since you were born. What was it like? Terrible, terrible. It was terrible. You stay away from that stuff, Cora. Trust me, it's the worst. Nice job. We're right on target. Tak, stanice CMRC1 přistát. Setting down, everything in the green. Captain Mulder, hello. I am satisfied to see that you survived your most recent sleep cycle. Češtinu mám z Pařanskýho ráje, mě přijde nejlepší z těch, co jsou dostupný, takže vřele doporučuju. Tak, malinko to oskenujem, ale... Jo, ta je silná. Teď zkusíme tady 200kovýho neřáda. Ukáž? Toho musel bych se trefit, že jo? One shot, to kecáš. Nice. Poberu všecko. V lodi je místa dost a
Litium, uran, berem. A mrkneme, jestli tady není časopis, protože časopisy nám samozřejmě dají nějaký bonusy, pokud na ně narazíme. Paládium, blablabla, kousky vína. Kousky vína. Skladovací box, výborně, potřebuji odmykat. A teď jsme teda tady u tohle. Je lepší, než co mám já, koukám jen na pár detailů. Hele, jasný, víš co, všechny ty češtiny jsou stejně dělané přes AI a tam už je jenom o tom, tam je to o tom, kdo jak stíhá dělat korektury. Vzhledem k tomu, že Pařanský raj má hodně moc lidí, komunitu, tak prostě tam ta práce jde rychlejc, že jo. Já prostě nevím, já jsem zkoušel 2 a tahle mě přijde lepší, jo. Takže za mě super, ale samozřejmě preference každýho, kdo jakou zvolí. Tak, a teď potřebuju sem. Aha, průšvih. Mám to zle. Nebo takhle a takhle. Jo, vždycky je třeba s tím otočit, když už jsme u toho. Se vlastně ptal na to páčení. A ověříš si, jestli ti nezůstanou žádný jestli ti nezůstanou žádný prázdný políčka a prostě otevřeš to. A jdeš dál. Já se jenom mrknu, jak jsem na tom s páčením zámku jako bezpečnostní. Aha, už si můžu... Ne, 16 z 30. Takže ještě potřebuji nějakých 14. Takže odmykat, co to jde, no. Ty krás, ale ta laserovka, ta bude. Tady jsou nějaký náboje, zbraně, bereme. Nikde žádný časák. Vrátěná cívka nechcem. Museli být vyrušení, no to si píš, že byli vyrušeni. Měřící páska. Oni občas tady bývá dobrý materiály, já si myslím, že tady by mohla být nějaká zajímavá ruda. Ale voda 13, voda. Karboxylové kyseliny, to si vemu. To se mohlo hodit. Tady je vyložený nějaký extraktor, super. Ty brďo. To je úplná škoda na něj. Tohle plejtvat. S touhle pistolkou one shot, ale tak to byl level 5, že jo. A se schválně ještě podívám, jaký že to jsou damage. Ten má teda, jo, tahleta puška má 176. 200 by měla s upgradem, který ještě nemůžu. Tohle dělá 35, 49 a 173. Takže brokovnice je na tom obdobně. Ještě vyzkoušíme tu pistolku na někom silnějším. Už je zase někdo dole, nebo jsou tady vevnitř? Oni jsou asi tady vevnitř. Jsem myslel, že je to enemák. Kde je vchod dovnitř? Výbordelně. Dobře, 2 rány. Ale nestřílí, kdo ví, jak rychle zase. Tak, co pak tady máš? Rychle se podíváme. To víte, jako když takhle jste na stanicích, tak na nich je právě nejlepší se rozhlídnout, protože třeba máte, ano, léčení úplně na všecko, bereme. A chcete prostě časopisy, takže hledáte časáky, oni vám totiž dávají nějaký permanentní bonusy. Do zbraní, odolností, nevím, čeho všeho. Ne, to jsem nechtěl. Aha, headshot je na ranu. Nestřílí kdo ví jak rychle, ale jsou to one shoty, paráda. Když se trefím. 26kový agent na 2 rány, no to je nádhera. Ale mám jenom 230 nábojů, to si budu muset něco určitě koupit. Někde. Nevím kde, ale...
Nějaké to papů. Zátěžová deska. Nevím, na co bych to tahal. To je prostě nesmysl, že jo. Tak, tady fréra oberem. Fréra taky oberem. Háček na kávu se bude hodit. Chleba, jak by smet. Tak jo, zdá se, že tady jsem skončil. Téměř. Já jsem si toho všiml. Tak, kam dál? Mě to posílá. Dolů? Jo. Lékařský balík, náboje, kredity. Žádný night resort tady nevidím. Skříňky. Kaš. Dejme tomu třeba tohle. A jinak asi nic. Jdeme do dolů. Aktivovat. Přístup do patra je omezen. Jak pak to? Že bych tady musel na něco jasný. Klíčová karta. Rady, zdravíčko, vítám tě ze 5. Našel jsem... Čekej vteřinku, ať si to můžu přečíst. Jednu věc jsem doposud nezjistil, zda se bonus časopisu propíše do postavy, nebo to musíš mít pak u sebe. Musíš to mít podle mě u sebe v inventáři. Našel jsem recept ve formě časopisu a psalo to u něj, že trvale uděluje recept na to a to jídlo. Ano, to mám taky. Dobře, teď vyzkoušíme Broxnu. Tam má taky docela slušnou damáž. Já mrknu na ty časáky. To je myslím v poznámkách, že jo. Mám pocit. Jo, tenhle třeba trvale zvyšuje poškození zbraně s rukojetí o další 2%. Tady máš číslo, jo, 2%, 2%. A máš číslo 0,1, 0,5 a 0,8, takže mi chybí 2, 3, 4, 6, 7, že jo. Takže ve výsledku až o 14%, když je najdeš. Teď je otázka, kde jsou, kdy je můžeš najít, jestli je to random, nebo jsou fakt pevně daná místa, ale já si myslím, že jsou asi pevně daná místa, že prostě časem na to vyjdou nějaký guidy, nebo už možná i ty guidy jsou, kdo ví. Slyšel jsi na to, že si to můžeš dát na loď, ale taky bych tomu moc nevěřil, často ověřit. Když to necháš na lodi, tak to podle mě nebude fungovat, že jo? Protože hmotnost máš 0. To znamená, že když je máš u sebe, tak tě to nějak nezatěžuje, můžeš jich mít kolik chceš. Jako když prostě loď budeš mít někde mimo sebe, tak k čemu ti to je, že jo, na lodi? Podle mě to musíš mít tady. A tady si nějak neověříš tu damage kloudně, že jo? Protože vždycky dáš... Protože vždycky, jak to říct, ta damage je trochu jiná, viď? Možná když bys jich měl víc, tak najednou zjistíš, že místo, já nevím, 200 děláš 150, tak pak jako OK. Nevím, ta Broxna, to je taková divná. Ale tak jako jo, jde to. A to je tak jako na nějaký to blízko a tak. Ale ta je taky slušná, ještě to zkusím víc na dálku. A musel bych se trefit, že jo. A tahle zbraň je víc kontaktní, no, takže pojď. Ty já jsem skoro tuhej. Takže jsem dostal nějaký krvácející nátěr, jo. Dobře, žádný kraviny, jdem do toho vážně. Je tuhej? Je.
Jak to, že on po mně střílí a já nemůžu? Našel jsem na netu nějaké info. Franku, díky za follow, vítej na streamu, užívej. Jak pak se máš takhle při sobotním, už popolední lehce? Co pak jsi měl dobrého k obědu, jestli už seš po obědě? Kráso, ale jako kropí to tady do mě ze všech stran. Dostávám hroznou bídu. Tam je tureta. Mě bych se postaral o ty vpravo, ale... Ta obyčejná pistole byla dobrá. Kaž se. 30 expů. 30 expů. Ale termo. Já vidím termo. Oh my god, jakože vážně. Ta tureta mě tam trošku jako štve, no. Je dostal headshot. Headshot je tu, hej. 60 XP. Tamhle je. Dobře, tureta je dole. Hej, tak ta je boží. Na to, že mám 1400 nábojů do ní, tak tohle je fakt boží puška. Akorát se musím trefit, jo. 30 expů. Musím dát headshot, no. Tady je nějaký šéfík. Hej, ta termovize je fakt boží. Často ověřit. Horší je, že to někdo může nechtěně prodat. Ano, na to si musíte dávat pozor, no. Proto je dobrý fakt. Ty kráso. 30 XP. Dobře, vrátím se Z5, tady malinko, neříkám, že tíkám to ani náhodou, ale zkusím ještě polutit rychle ty agenty, ale myslím, že jsem je tady polutil už, jo, je to tak. Skvělá věc na nich je, že si musíte pouze vyzvednout skillbook, abyste je mohli používat ve Starfield. Bonus, který získáváte, je trvalým buffem vaší aktuální postavy. Takže ani nemusíte mít ve svém inventáři, abyste mohli využívat skillbooks. Aha. Takže když je dám prostě do lodi nebo někde do bedny, tak... Já si myslím, že to je jak ve Falloutu, že to prostě musíš nosit. Jako popravdě mě by to dávalo logiku, že když to teda má nulovou hmotnost, tak je to právě přizpůsobený k tomu, že jich můžeš mít u sebe miliardu, že jo? Jako je pravda, že pak tady v tom hledat všechny ty, nevím, datalogy a podobně bude nejspíš problém, ale... Každopádně v Redditu jsou pak další info, že stejné časopisy se mohou nacházet na více místech ve světě. Jo, takhle. OK. Takže prostě nějakým způsobem si k tomu přijít. Dobrá. Ty byl ten odlít, frajer. Krásný headshoty. A myslím, že mám svýho favorita teďka. Oh. Potkáť. Hej. To je fakt one shot. Nádhera. A to si tu krásku ještě můžu malinko upravit. Ale musím se trefit do hlavy, že? Oh, ukaž se. Jak ho jednou mám zaměřenýho, tak... Úroveň 31. Krásný. Já teď nevím, kam jsem ten bodík chtěl dávat. Základnu ještě ne. Skenování jsem řekl, že nemusím nějak dvakrát moc. Já možná nejsem úplně rozhodnutý, no. To si rozhodnu potom. Teďka to asi nebudu řešit. Je to jenom jeden skill point, který jako víte co. Není úplně tak naše priorita.
Tady jsme to teda všechno vybrali, pokračujeme. Ty brďo, tureta. Tak pojď. A vždycky chvilku střílí a pak přestane. Takže si to ověří, až najdu časák. Dává to smysl, že bys to měl nosit, ale všude píšou, že je lepší to hodit na loď. Jako jo, na lodi je to lepší. To každopádně, jo, nemáš toho tolik v inventáři, ale kolikrát jakoby lezeš do tady těch noutů a něco tam hledáš. Fakt moc krát ne, spíš jako opravdu hodně minimálně, takže obecně to nevadí, no. Tak. Teda tady vás je, není tady nějaký šmoula? Nikoho nevidím, nikdo po mně nestřílí. Okay, that's it. Time to sell some of your junk. Tak, lékárna, náboje. Jo, takhle, když se bereš po druhé ten stejný časopis, že jsem dostal nějaký bonus, znamená to, že u sebe mít nemusím. Ale koukej. Jak to říct? Jestli oni nemyslí tohleto poznámky. Jo, tady máš třeba 3 časopisy, které ti dávají úplně stejný bonus, ale jsou jinak pojmenovaný. Číslo 158, že jo? Teď je otázka, jestli ty můžeš jakoby víckrát najít jedničku, pak se uvidí. Jo, že tady prostě, že ho budeš mít dvakrát, tady budeš mít třeba číslo 3, jak je tady, že jo, tak tady bude třeba číslo 2. Pak asi ten bonus už znovu nedostaneš. Ale jako pokud najdeš ty zbývajících, nevím, 5, co mi chybí, tak podle mě se ty bonusy sčítají. Jo, prostě máš 1, 2%, máš 5, další 2%, máš 8, další 2%, ale jako není to ověřený, nemám to ověřený, neskoušel jsem to, je to jen moje teorie. Jako ale zajímá mě to, každopádně mě to zajímá, že jo, protože pokud... Otázka je, jak moc důvěryhodné informace v tom Redditu jsou, no, jako víš co, někdo to tam může napsat, že to tak je, ono to tak být nemusí, vyjde patch, že jo, může to být bug, pak budeš celou dobu běhat bez toho. Chápeš? Já si myslím, že furt je lepší je to mít u sebe, máš aspoň, ty bro, 42, jo. Jo, dokud ta 42 tam seděla, tak to bylo luxus. Au! expů. Toho budu muset zabít několikrát, prdím na tebe. Budeš pěkně pistolkou. Jo, ta je silná. Ta je fakt silná. Co dává za damage, pane bože, že je tak silná? Aha, ona dává 44 physical a 135 bleskovýho, no. Poškození se zvyšuje s klesajícím zdravím. Takže vlastně je tam nějakých 180, teda 179 damage, takže něco podobného jak prostě tohle, ale nevím, no. Sakra, ubejvají mi životy, zase jsem byl trefený nějakým hnusem krvácejícím. Jo, myslím, že mi to i píše, že mám krvácení. Ne, ochrana obleku vyčerpána.
Většinou ty šéfové mají u sebe nějaký dobrý věci. Takže ještě než aktivuju počítač. Vesmírný oblek. Se tady lehce porozhlídnu. Tady nejsou nějaký dobrůdky. Ale kredity. Paráda. Bloková destička, bereme. Poháry nechci. No teď jsem vzal nějakou ptákovinu omylem, ale tak co? Máš u sebe smluvní objednávka, hele. Přečtěte si smlouvu. Navíc stejně nějaký nový položky. Nějaký nový položky máš zvýrazněný vykřičníkem, takže aspoň víš, co ještě nemáš přečtený. A taky perfektní věc, kterou jakoby beru, co se tohle týče, je, že když dáš inventář, tak tady máš nové zboží, takže vlastně vidíš všechno, co novýho zebral. A můžeš si to prvně porovnat, sníst to, nebo já nevím co, cokoliv. Jsou tady ty smluvní objednávky, by the way, jo, takže to pak nemusíš hledat v těch knihách. Obnovuje 5 zdraví. Mám si jeden booster, klidně, to je fuk. Dej Sarah zbraň, chudák tam běhá. Já jsem jí totiž předtím nějakou vzal, že jo? A já myslím, že střílela, ne? Nebo nestřílí. Má zbraň. OK. Přesun vybavení. Otázka, jestli má náboje, že jo? Jo, má, hele. Jo, já jsem jí dal tady Teslu, tlumenou, kalibrovanou eonku. A ona si prostě zařídila tohle, no tak jako 148 damage jako podle mě není špatný. Laserový zaměřovač. Já ji viděl, jak nabíhá pěstma, tak možná někomu ho teďka obrala, nebo já nevím. Tak asi možná, když společníkům dám nějakou raketu. Pořádnou, tak jako... Co bych jí mohl dát? 246. Oh my, oh my, oh my. Ta je prostě boží, no. Jak to, že mám tak vysokou damage najednou? Jo, já mám booster. Já už vím. Ale v pohodě, už má zbraň, takže bych to neřešil. Upozorní společnosti, která se zabývá výrobou, veškerá komunikace je důvěrná, tento systém je určen pouze pro obchodní účely. Consolidation minus, že zásilka má zpoždění, tolik bonusu, pošlám zástupce. Za brzké doručení. Emergency. Tady je konsolidovaná těžební stanice na soustavě a jsme napadení nepřáteli, potřebujeme okamžitě nouzovou pomoc. Odchozí rafinace a testování kvality proběhla rychleji, než se původně odhadovalo, příprava expedice 1 den před plánovaným termínem. A zásilka je podle plánu. Zpracování surové rudy začíná dnes, inženýři odhadají 2 dny na rafinaci a testování kvality. Dobře. Jo, počkat, to není všechno, tam byl ještě druhá složka zásilky. - 1,5 kila doručeno, Rijun Industries zrušeno, ale... Zásilka přesměrována na kliniku Kendrick Lane. Vida, takže tam se asi nejspíš teďka vydáme.
Tak jo, šéfová. Přečtěte si smlouvu, zjistíte, co se stalo ve stanici RC1. Jo, ještě tu smlouvu musím přečíst zase. Oh my. Smluvní objednávky. Přesměrování Kendrick Lane, OK. Cestujte na kliniku v systému Narion. Rád. Když už je někdo blízko, tak nestřílí, ale jde na férovku. To je možný. Musíš to potvrdit Bčkem, no, jinak oni si berou ty řezačky většinou. To je jedno, ať si to veme. Dává docela slušnou tu. Dává docela slušný rány. 2400, no. Mám hmotnost zabranou. Ale to je proto, že tady mám zdroje, no. Tady mám třeba 300 berýlia. 400 hliníků. To jsou mý těžební kolonie, no. Potřeboval bych železo, ale. By the way. Trošku železa. Každopádně. Uklidíme sem nějaký zbraně. Takhle inventář. 32, kde jsem zase dal 32 zbraní, pane bože. Ale 111 pistolka. Začínají být docela pěkný levely, no, těch zbraní. Já jsem mu dal katr, že jo. Tak, Dragonfire zbraně. Tady byla nějaká, počkej, ale úplně jakože kulomet a brutál. Kde je? Ale tady je. 178, vzácná laserová puška. Oh. To je jakože to ne. Hej, ta lele je hodně kruto přísná. Protože já mám taky laserovku. To počkej, ještě uděláme malou výměnu. Protože já mám, kde je? Tuhle, 69, že jo? Ta má rychlost střelby 50. Ta má rychlost střelby 33. Ale 178. Wow, takže výměna, no. Bčko a jdeš sem. A upřesněný Equinox dej nám. Hodnota 15 000. Ukaž, co to je za kanón. Wow, no tak to se bude zabíjet krásně. Nádhera. Ne, konzoli nechci. Letíme do toho systému. A když craftíš a podobně, tak ten materiál se bere ze všech lodí, nebo jen kterou loď máš zrovna vybavenou. Tu, kterou máš vybavenou. A ještě musí být, musíš ji mít u sebe, to první věc. Buď seš na ní, anebo když máš nějaký outpost, nebo outpost, no prostě základnu, tak musíš tam mít přistávací plochu a ta loď, aby byla jakoby na té přistávací ploše v okruhu toho majáku, aby to bralo jakoby tu základnu, si chápeš. Když tu loď budeš mít někde v háji, tak to nevezme. Aspoň mě to nešlo, no, nevím. A počkej, bože, tohle je tak zmatený. Jo, třeba, aha, tohle je úplně jiná soustava. Kam mám letět? Do Narionu, aspoň ti to předvedu. Že já v Narionu mám zrovna těžební kolonii, tady na měsíci Androfon, který je mimochodem perfektní, protože je tam hliník, železo, berylium a helium. Europium je takovej bonus. A ty vlastně, když přistaneš,
Já si tam rovnou vyzvednu železo, protože ho budu potřebovat, jo, na jednu zakázku, jo, takže. Musíš mít takhle přistávací plošinu. Já už musím mít tu velkou, protože mám velkou loď. A teďka vlastně, když si dám skener, tak vidíš takovou tu žlutou linku kolem dokola. To je vlastně okruh dosahu tady tohle majáku. Ty tu loď musíš mít víceméně v tom, že jo? Je to nejlepší mít prostě plošinu v tom a loď v tom. Pak když jdeš k nějakému kraftícímu stolu nebo tady stavíš, tak to bere i inventář lodí. Počkat, kde mám to? Železo. Tady je helium, to je támhle. Yep. Jo, i tak už jsem přetížený, jak je to možné. Jo, že mám nějaký zdroje. Pak všechno naházím do lodi. Věci můžeš mít jen v jedné lodi, jen v té, kterou máš aktivní. Myslím, že ano. Protože když pak ty jako přehazuješ loď, jako svou hlavní, ty vždycky musíš mít nějakou svou hlavní loď. Tak to přehodí ten inventář do té hlavní lodi. Takže mně se stalo, že já jsem měl tu počáteční loď, jak se jmenovala, Discovery, myslím, že jo, s kterou začínáte hru, a pak jsem nějakým pirátům ukradl jinou. Mohl jsem v ní lítat, měla silnější zbraně, ale měla horší cargo, a v momentě, kdy jsem si ji přivlastnil jako svou hlavní loď, tak to z té Discovery všechno dalo do té ukradený, ale ona měla cargo jenom 200, takže byla šíleně přetížená. Což jako nevadí u té lodě, jo, normálně ti to napíše, že loď je plná, už to nepřetížíš, ale takhle to přetížit jde. Tak, ukaž, kolik tady máme. 500 železa. Hezky. Tak tady mám střední těžič, že jo. Na velké ještě nemám vrtáky. 100%, tak si to vemu, no, tohle bude bolet. Jo, aha, tady je dalších 500. Tak jo. Takže 1000 kusů železa. Kolik to vůbec váží? – 600 kilo. To nenarvu ani do té lodi, hele. Auč. To asi možná budu muset odvízt tu zakázku železa, kterou mám jako v úkolech, než se vrhnu na tu misi. A tak to byl účel, že jo. Já jsem právě takhle chtěl mít ty 2 kontejnery velký, protože oni právě mají 1000 kusů. A alespoň teďka jsem narážel na nějaký ty zakázky, které jsou na těch, řekněme, začátečnických planetách, nebo takhle zhruba kolem toho levelu, co se pohybuju já, tak nikdy nechtěli víc jak 1000. Třeba 700 pade a tak, že? Na tohle pozor, tohle se mě posledně bugnulo. Au. No dobře, musím chvilinku počkat, až mám kyslík, vteřinku. Teď se rychle rozběhnem tady k terminálu. Tak schválně, kolik toho pobere. Inventář, zdroje, potvrdit vše. Hele, ono to vzalo. Tak jsem na lodi ještě měl asi místo, ukáž. A mě se zvedlo na 3300, jo, jak je to možný? A jo, já už možná vím. Já už vím, já jsem si totiž dal jeden skvělý talent, kde ho mám? Jsou slepej, tady je. Užitečné zatížení, že vlastně vaše loď má o 10% větší kapacitu. Teď vlastně potřebuji udělat 10 gravitačních skoků, když tam je 75% a víc, abych si mohl dát další bodík a asi toho využiju. Protože jako ta kapacita, jako sorry, ale pak můžu mít až o 50%, když máš 3000, tak z toho bude 4,5. To je bomba. Nebo nevím, ještě s těma bodama, ještě to nějak promyslím. Takže inventář, zdroje, uložit všechny, ale hele, i tak se to tam vešlo, ale furt mám 220, to je blbý.
Kde mám tolik kravin? Jo, přilbice, no jasný. To je hrozný závaží. Vesmírné obleky, to je to samý. To je úplně neskutečný moc kilogramů. Tak a už jsem na 101. Kolik má loď teda? 3331, furt je v klidu. Furt je v klidu a máš tady prostě, já nevím, hele, tyjo, 300 berýlia, 400 hliníků. Toho železa už tady bude úplná raketa. To nechci ani vidět. 13 stovek. Dobře, jdeme teda na ty mise. Prvně se trošku zbavíme toho karga. Jinak Sarah říká, že pro tebe něco má, zkus se zeptat, jo, to mi zazdá nějakou blbůstku. Zeptám se. Ale ještě momentík, prvně to nebude v činnostech. Dodávka železa do Jemizonu. Vytvoření nákladního spojení, takže nastav kurz. Přistát. Nechceš dát Sarah nějaký oblek, ať stále neběhá v civilu? To takhle jakoby jde, že ty vyloženě ekvipuješ ty svý společníky? Já jsem myslel, že jakoby oni mají něco jako svýho, víš co? Ona neběhá v civilu. Ona ve vesmíru má svůj oblek. Ale tak vesměs oni to nepotřebujou. Jde všechno, když to říkáš. Tak jako na jednu stranu ty společníky můžeš i trošku nabušit, že jo? Když jim dáš prostě do ruky nějakou takovouhle bouchačku prostě, tak oni tam budou kouzlit, že jo? Vysleču? Bylo by to fajn, ale asi to tady nepůjde. Možná s nějakým modem, jo? Ale to tady rozhodně praktikovat nebudu asi. Takže, hele, železo. Proč to nejde? To mě nešlo ani předtím. Musím to mít u sebe. Potřebné zdroje pro sestavení, odchozí zdroje. Odstranit vazbu, select. Propojená základna žádná. Nová Atlantida. Vytvoř spojení. Dostupné základny. Hele, já už možná tuším. Já to musím možná propojit se svou tou základnou, že tam postavím tu platformu na mezihvězdnou, víte co? Na to mezihvězdné obchodování, nebo jak tohle funguje? Poraďte mi. Na tohle jsem nějak nepřišel, nebo to železo musím mít u sebe teď? Já ho mám na lodi, nevím, proč teď nevidím inventář lodi. Zkusím z těch 750 vzít k sobě, no, uvidíme ještě, to je poslední věc, která mě napadá. Jinak si nevím rady. Gravitace 0,91, no. Zdroje. Potřebuju 700 páďo. To je tak hrozný, proč to neudělali širší, vždyť za to vůbec nejde chňapnout. Radši si vemu 800. Ty vůbec nevíš, co to dělá, vidíš to poprvé. To jsou prostě takový mise, který si zadáváš na těch konzolích tady prostě. Ti to řekne, zali do vesmíru, sejmi nějakýho piráta, nebo prostě hele. Tady je nějaký obchod. Řiď ho. A já zatím všechno jsem zkoušel, ale terminálek. Jsou u toho. A je tady těch 5000. Tak.
Rada ze skladových zásob lodi. Dám tam ty vesmírné obleky, protože ty jsou brutálně těžký. A taky některý dost stojí, no. Prodám ty nejlevnější. To je vždycky základ. Že víc položek, víc kilogramů pryč. A teprve pak nějaký ty dražší, no. Kolik máme? 2000 něco, tady je 1800. A ten je docela silnej. Ten je možná silnější, než mám já. Až. Ne, není. Ale mohl jsem ho dát třeba šéfový, že jo? Prodej skladových zásob lodi. Splyne s prostředím, když se plížíte a nehýbete se. Oh my. Hej, tak ten si nechám. To je chameleon. To si dám na ty stealth mise, to se mě bude hodit. Ten si dám do osobní skříňky. Když budu na nějaký stealth mise, tak si ho prostě vyzvednu. To je bolestivý běhat tady se 4 tunama železa na zádech. Nevím, prostě nic. Tady jsou dostupné základny, tak já nevím, to podle mě asi fakt musíte... Nákladní spojení na základně. Propojená základna žádná. Já si myslím, že musím udělat normálně obchodní platformu na té základně, kde mám to železo, hliník a podobně. A pak když mi to řekne, hele, leď na nějakou planetu, tak ty tam přiletíš, tady vytvoříš spojení a to železo prostě předáš. Že to nemusíš ani jako tahat asi sebou. Protože třeba tenhle úkol jsem dostal úplně někde ze začátku a jako nedokážu si představit, jak bych s tím kargem, který jsem měl předtím, na těch 400 kilo nebo jednotek, nebo jak to nazvat, jak bych s tím vůbec tahal prostě tu nálož, kterou mám. Tady na té lodi už je to v pohodě, ale... I tak prostě vzít to do inventáře a jenom s tím běžet je neskutečně jako obtížný. A na prd. Takže jo. A inventář, zdroje. Je to tam všecko. Super. Takže teďka jenom v podstatě vytvořit spojení. Já si teda s dovolením ještě zaletím na tu svou základnu. Narion. Kde máme? Přistát. Že tohleto ohledně těch outpostů je další věc, která by mě docela zajímala. Že já jsem si tady postavil tu velkou platformu na loď. Ale teď jestli ty musíš mít ještě nějakou obchodní platformu. Tak, dobře, to je extraktor. Solárka, přepravní kontejnery. Továrníky. Výrobce směsí a složených výrobků. Heleme se. Zajímavé. Triplex fabrikátor. To ne. Industriál. Balistická věž. Tady není před čím to bránit. Ložný box. Manekín. Ano, tady to je nákladní spojení. Tak, kam tě můžu dát? To bude nejspíš ono. A nákladní spojení mezisystémové.
Co to stojí? Helium. Kde mám výrobu helia? Tady. Paráda. Takže když to dám někam semka. A ještě si dám toggle mod. To je přistávací plocha a sestavitelem lodí. Tu mám. Stanoviště posádky, nákladní spojení mezisystémové. Tak, odsaď budu brát teda asi to helium. Otázka je, kam to budu navádět. Schůdky jsou tady a i na druhé straně. Takže když to nechám tady, by to mohla být značka Ideál. Že tady mám kontejnery, že jo, ten červený a zelený. A do nich právě pak asi budu cpat ty surky. Hele, já nevím, tyjo, jsem z toho zmatený. Ale helia mám dost, no. Akorát doufám, že tenhle ten můj jeden těžební ten bude stačit, že nebudu muset teďka postavit ještě jeden. Možná to posunu kousek sem. A já to zkusím. Nákladní spojení vám umožňuje přenášet předměty mezi základnami. Jakmile postavíte cargo link ve 2 různých základnách, můžete pomocí připojené ovládací konzole obě základny propojit. Předměty v odchozím kontejneru budou převezeny do příchozího kontejneru v jiné základně a naopak. Vytvořte výstupní odkazy na odchozí kontejner, abyste mohli odesílat zboží do druhého outpostu. Vytvořte výstupní odkaz z příchozího, jasný, chápu. To je jak když propojuješ třeba, nevím, zvukovku line in, line out. OK, chápu. A teď vlastně já, když půjdu semka tady do toho kontejneru, že jo? Ne, jo, dobrý. Jsem se lek, že to je jenom tam. Kontrolní konzole. Hele, Nová Atlantida. Nákladní článek zásobování na železo. Výborně. Potřebné zdroje pro sestavení. A co je tohle? Nákladní spojení mezisystémové. Aktivovat. Jo, tak tady můžu nějaký kapaliny, nebo plyn možná. Tady máš hmotnost až 330, takže... OK. Tady je co? Cargo link odchozí. Jo, takhle, to je odchozí a tohle bude příchozí, ne? Jo, je to tak. Takže já to musím, to železo, to, co mám, nacpat sem. To znamená do inventáře, inventář, Dragonfire, zdroje. Dám tam 700 pade. Tvrdit. Aha, počkej. No to není dostatečný, jo. Aha, to je na hmotnost. To není dobrý. Jak to mám teď jako udělat? Jde tady těch kontejnerů postavit víc. Teoreticky možná. Vyzkoušíme. Co se týče těžby, stačí se vyspat a mezi tím se natěží materiál. Jasný, no. Skladovací konťas. Ne. Přepravní kontejner, dobře, tady to jde, ale... To bych v tom případě musel tyhle ty přepravní plošiny postavit 3. Pokud linknu železo sem, tak se bude plnit jenom železo. A semka zas můžu dodávat něco od někud jinut. Že když budu chtít vlastně všechny 3 někde prodávat, tak... Hele, já to vyzkouším, jestli to jde třeba po částech aspoň nějak. Propojená základna žádná. Odchozí zdroje. Jo, vždyť mě vlastně ta platforma ani nefunguje, já tady nemám to helium, že jo. Chci ještě vyzkoušet. No, helium 0 z 5. Sestaveno 1/3. To znamená zase co jako?
Kolik máme helia? 582, já myslím, že bych se o to asi nemusel tak nějak starat. Dám výstupní odkaz sem. Jo, takže tady se vlastně doplňuje to helium. OK, aktivovat. Ečko nefunguje. Tak jo, já na to přijdu, hele. Máš to propojené s těžební. Jo, mám. Hele, těžební se zvedá, takže teďka těží a doplňuje mi to. Otázka je, jestli tahle jedna bude stačit doplňovat tenhle reaktor a zároveň doplňovat tady údržbu téhletý platformy. Já ještě radši jeden těžič přistavím, ale nejde. Odchozí zdroje, potřebné pro sestavení. Já si myslím, že musím přijít teďka na tu planetu, kam mám jít. Že to není jako, víš co. Potřebné zdroje pro sestavení, železo, Fe. Outpost. Select outpost. Asi nebude ono, co? Move, smazat výstupní odkaz. To nic, to je blbost. Dal výstupní odkaz tady do terminálu, je kravina, to už mě to nabídlo. No to nic, to si stupní musí být tady. Mě by spíš zajímalo, jestli tady jde jakoby přidat víc kontejnerů, že jo? Když ten kontejner tady visí jakoby tady na tom, tak prostě udělat třeba 4, viď? Skladovací látka pevná. Na to, že bych to dal. Ale prej taky ne. Prej mám smůlu. Úložný boxy, to jsou jenom tady blbosti, že jo? Tady asi nic nebude dole. Stroj na nápoje. Jsou jen dekorace, no tak asi nic, hele. Posilovač skenování, přistávací plocha, samoobslužné, odbavení odměn. Nebo to ještě neumím. Máš to propojené s těžební? No teďka jako třeba nemám daný to železo, ať jde sem. Protože to nechci. Že ono by to furt vyrábělo sem. Já chci jenom prostě... A svítí mi to do lodi, takže já si myslím, že musím vyloženě teďka to, no. Že podle mě musím letět na ten Jemizon. Propojit to. Docela rozcvička to propojit a... Jako jo, no. Vidíme, jestli mi bude stíhat vyrábět helium, ale tak snad jo. Tak, vezmeme to trošku rychlejc teď. Alpha Centauri.
A kde je mizonka? Tady. Přistát. Se rovnou portnem, přeskočíme ty animace. Jo, vidíš, furt tady je ta konzole. Já si myslím, že vždycky tam, kam to máš dát. Tak to musíš propojit s tou základnou, kterou máš někde jinde. Asi teda. Nákladní spojení. Ečko. FE, BR, tyjo. Jo, tady na to mám kliknout. Ježišmarja. Jste si jistí, že chcete propojit? Běžná linka, aktuální stavba žádný. Ano. Boom, propojeno. Tak. Nákladní loď 0/300. Odchozí zdroje. A mě z toho šlehne normálně. Počkej, jak to teď transfernu? Tak, to bych měl. A teď zásobování železa FE 0/710. Nákladní loď najednou 0/500. Jo. Jsem zmatený. To má fakt blbě udělaný tohle. Proč tady není prostě vyzvedni ty zdroje, který tam máš? Odchozí zdroje 0/500. Vazbu odstranit nechci, ale dobrý je, že aspoň tu vazbu máme, no. Zdroje 823. Ještě počkám. Je docela rozcvička, no. Začínáš stavět řetězení. V jedné soustavě se vše bude svážet do jednoho outpostu a z něj pak pomocí Helia 3 půjde vše do dalšího. Používám vlastně 2 landingy, kde se zboží jen překládá přes kontejnery na zemi. Jako teoreticky asi jo, no. Ale to si prostě musíš pak postavit nějaký hlavní. Ale co je tady? Proč mi to tady svítí? A to nemám aktivovaný. A mě tohle nejde aktivovat. Proč? Mám málo helia, nebo... 582/5 a píše to tady sestaveno 1/3. Co dělám špatně? Gravity will make surface traversal much easier. To si píše, to usnadní. Výstupní odkaz. Nepotřebuju výstupní odkaz na helium.
Tady je nákladní loď 299/500. Já nevím, hele. Jo, hele, tady je 0/330. Dragonfire. Dobře. Co já vím, dám tam 100. Mně se tam víc nevejde, že jo? A nebo sem prostě přiletí loď, zabere to a odletí. Není to náhodou takhle? Že jako ty to nepřesouváš automaticky, ale prostě tady přilítne loď. Proto je tady přistávací plocha, že jo. Teď někde se tady snese nějaký šmoula, vyzvedne to a odletí pryč. Já nevím jinak prostě. Asi to nebudu dál řešit. Řekněme, že tam to železo je a buď se to splní, nebo se to nesplní. Tak. Jo, a je tady furt 0/710. A to jsem tam předtím tu 500 dal. To mi jako zmizela, jo, nebo co? Tady je nějaký průšvih, nebo já nevím. Proč mě to furt odkazuje tady na to? Tak já mám to řetězení. Na landing 1 přiletí loď, vysype se do příchozího kontejneru, z něj to přesune do bedny na zemi, z ní pak do landingu 2 do odchozího, tam přiletí loď a odveze to dál. Jako jo, ale... Aktivovat. Základní spojení mezisystémové. Jako já chápu, jak to asi máš, ale... Nevíš, jak se tady staví ty kontejnery? A nebo to musím vyloženě propojit tamhle z těch kontejnerů sem? To je nesmysl. To by mě to sem furt rvalo železo. Jo, takhle, chvilku to trvá, zkus se vyspat nebo relognout. Víš, že jde o to, že já když bych teďka dal tady link, na landingu se nestaví. Že když bych teďka tady to železo dal prostě sem, ať ho tady doplňuje, a pak jsem s tím chtěl obchodovat, tak v podstatě bych musel to pak přerušit nějak, nebo sem dát něco jiného, nebo to vybrat a dát tam něco jiného, protože by to furt doplňovalo sem, jestli chápeš. A pořád by to tady bylo plný železa. A nebo prostě ke každý surovině mít jeden landing, napojit to tady na ty kontejnery, a že když náhodou bude zakázka, tak to jenom linknu s tou planetou a on si prostě 3krát přiletí a bude hotovo.
Že tenhle kontejner je malej, že jo? Tady je hmotnost jen prostě... Ono to nevadí, že to bude plný, případně můžeš ty linky přepínat. Jo, to je vlastně taky pravda. No ale tím pádem musí mít co plošinu to jedna surka, aby to takhle fungovalo. Prostě pro každou surovinu mít jeden landing. Ale teď něco, zásobování železo 499/710, dodávka železo aktuální. Teď to tady vyskočilo. Když dám L-ko, jo, hele, je tady 499/710. Takže teď to nejspíš přiletělo do Jemizonu. A... Tak jo, ono to asi stačí prostě jenom linknout a ono si to o to postará. Dobře, tak jo, chápu. A co tam zbyde, to tam zbyde, zatím to neřeším. Já na to přijdu jako. Tak jo, vrátíme se k naší frakční misi. Cestujte na kliniku v systému Narion. Což je teda nová lokace. Teď slyším něco. Pojď, kde seš? Hele, už je tady. Už je tady. Přímo v akci. Tak, přilítne. Zvedne. No jasně, a ty prostě musíš zajistit to, aby tam furt byl další přísun železa, protože teď vlastně, když já nemám nastavený link, tamhle z toho kontejneru sem, tak on vlastně veme nějaký množství, protože v tom malém kontejneru je toho málo. Odveze to. A ty třeba to potřebuješ naplnit 3krát. Jednou jsem to naplnil, oni to odvezli. Podruhý jsem to naplnil, teď to odvezou. A pokud to nebude stačit, tak se musím přiletět a ručně to tam zase dát, že jo. Proto bych měl asi nastavit pravděpodobně ještě link z těchto kontejnerů tady do toho. Jo, že prostě output sem. A ono si to prostě už vyřeší. Jo, zas tak moc dlouho to netrvá, dobrý. Ale tím pádem musíš ty přistávací plošiny udělat jakoby u každého prvku a pak seš vysmátej. Hej, to by šlo jako. Tak od toho to je, že jo. No to je docela sranda to budování, koukám. Nepotřebuji to třídit, když je to v dosahu, tak se výzkum a stavba dá v pohodě dělat. A jedno, kde to je, zda je to seřazené, jasný. Bude to pak vozit pořád, pokud to spojení mezi landingama nepřerušíš. No bude to vozit pořád, jako pořád ne, že jo? Bude to vozit jenom do té doby, dokud máš tu misi. Jako vím, jak to myslíš, bude to vozit pořád, dokud to nepřeruším, ale momentálně mám zakázku jenom na těch, že jo? Na... No, teď zase nevím, kde to je. Momentálně mám zakázku jenom na to železo. Jo, tady to je. Takže až se to doplní, tak zakázka se zruší, mě to vyplatí prachy. Akorát pak bych musel zase přijít do nějakého terminálu a nabrat si novou zakázku. Potom přiletět na planetu, spárovat to a prostě nechat to, ať si to... Jasný, chápu. Dobrý, tak to si udělám někdy potom. Udělám spojení ještě tady na ten hliník, berylium. Olovo a wolfram potom na tom dalším světě a... Nevím, jestli to železo třeba nelinknu už rovnou, když jsem tady. V tom případě ho ale nemusím tahat v lodi, že? Takže jinak. Zdroje. Železo. Hit. A ještě se malinko zdržíme. Ale pak hnedka už letíme na ten
Omezený počet outpostů, myslíš? No dobře, ale když ty teda dáš takhle, železo sem, tady bude třeba těch, nevím, 300 kusů. A pak bys to přepojil, třeba, že tam budeš chtít dávat helium. Tak co se stane s těma třemi kusama, které jsou prostě tady v tom, jakoby, outputu? Zase je to omezený, takže se snažíš těžit 2 nebo 3 suroviny na jednom místě. To dělám, to taky dělám. Na té druhé planetě mám taky 3 surky, vždycky najdu do inventáře. Inventář, zdroje, tvrdit, tak. Všechno je to teď tady. Omezený počet si nemyslím, že je těchhletěch. Jako takhle, outpostů je omezený počet. Ale tady těch plošin není omezený počet, ne? No dobře, bude to tam hromadit 2 komodity. Jo, jako takhle, aha. No, ale co když se stane, že prostě... Já ti to hned vysvětlím. 3 na outpost. Jo, takhle. F, R. Nákladní spojení. Jo, takhle sestaveno 1/3, už to chápu. Jo, takže v pořádku. V pořádku. A chce to nulový dráty, železo, hliník, berylium, toho mám hromadu. Jen ty nuláky prostě udělat. OK. No, ale já jsem právě chtěl předejít tomu, že ty třeba, jak říkáš, dáš vlastně výstupy tady se všech těch 3 kontejnerů sem. Dejme tomu, že to bude dělat rovnoměrně. Ale v momentě, kdy vlastně kapacita toho kontejneru se dosáhne, dejme tomu té hmotnosti 330 a bude tady rovnoměrně železo, třeba helium a hliník plácnu. Vezmu zakázku na železo. Ono ho to celý odveze a všechny 3 surky se tam zase začnou hrnout. Jenže pak už to bude v nepoměru. Protože třeba tady bude, nevím, 40% hliníku, helia a už jenom prostě 20% železa. A potom se může stát, že tady železo nebude už vůbec, protože tady pro něj nebude místo, jestli chápeš, co chci říct. Takže se klidně může stát, že tady bude 10 železa a ta loď bude prostě lítat 14 dní, než vůbec nějaký železo odveze. A pak vlastně vezme třeba jen 10 kilo a mezi tím se tam doplní zas nějaký hliník to a nakonec tam železo nebude vůbec žádný. To by byl ten nejhorší scénář. Takže proto si ty outposty tam asi dělají takhle, že můžeš postavit 3, aby z každou surku dal do jednoho z nich a tohle to se nestalo. Dobrý, OK. Tak pokud budeš mít zakázku travel, než sem odpojíš hliňák a helium od kontejneru. No právě, že to odpojit už podle mě nejde, když něco linkneš, ne? Já jsem to zkoušel a jak to odpojíš? Tap R, jo. To zničíš, ne? Odpojíš. Nebo jak myslíš, co mám teďka dát? Když bych teďka třeba chtěl odpojit, aby to třeba tenhle těžič nedával sem. Tak dlouze přidržím Ečko, že jo? Tady máš prostě výstupní odkaz. Semka. Třeba, ale to už je všechno tady zabrané. Dáš zrušit, ale dodávka železo hotová, paráda. 1700. Když dáš smazat, tak smažeš všechno.
Stavební režim v něm pak tab a R na linku. F, R. A jo, jasný. Jo, ty vlastně můžeš vymazat tohle, ale jo, to mě nenapadlo. Hej, díky za tip. Tak to jo, no, to je pravda. Že stejně, abys nepřišel možná o ty suroviny, tak je musíš vybrat, zase dát do kontejneru. Hele, pro mě bude asi jednodušší postavit ty platformy 3krát a spárovat to. To si myslím, že asi je úplně jako top. Za mě, takže já vlastně tamhle to železo teďka wirenu ještě tady do toho konťasu a bude. Takže ještě dám takhle. Výstupák. Tak a je tam. Já nevím, jestli musím dát i oba konťase, anebo jenom jeden. Ale myslím, že bude stačit jeden. Aspoň ten jeden vždycky zůstane tady plnej. A nebo dám oba, hele. Výstupní odkaz. Co tam? Ukaž. 190, vidíš? A je to pryč, super. A teď už je to připravený, tady si to mezi tím může krásně těžit. Pohoda. To radši ještě zkontrolovat, jestli je to plný a... Taky pak potřebuji to helium, aby ho mohl přepravovat třeba do jiných těch, no. Je to tady, super. Tak jo, můžeme jít dělat zase normální mise. Tohle je zatím pořešený a se zbytkem si vyhraju potom. Kam máme namířeno dál? To se uvidí. Kam nás vítr zavane? Jdem si zase trošku zabojovat. Hmotnost 101, to přežijem. Všechny, klíčová přísada, cestuj na kliniku, nastav kurz. To je dobrý, že ono to nastaví samo. Teď nemusím vůbec nic mačkat. Hop, nastaveno, dám skok a čau. Tak, jsme tu. Tady je nějaká loď. Pozdravíme. Co pomáhal na Altairu 2? Oh. Jo, těm jsme pomohli. To bylo to nouzové volání a my jsme jim tam pomohli, tak to je super. Jinak bychom s nimi asi možná bojovali. Zdá se, že vždycky přijdu na pomoc, pokud je cena správná, jsem ochoten riskovat. Nemůžu nechat marňáky, aby mi ukradli všechnu slávu. Co jsi dělal ty? Hi. So, Command signed off on our unauthorized training mission. Sadly lost some men, but training accidents happen to the best of us. To byla zatraceně dobrá výcviková mise, bylo mi ctí, že jsem ji mohl absolvovat s vámi. Nemůžu uvěřit, že je jasný. Captain Torres got promoted. Sent us a goodie basket. Most of it was confiscated by customs. But there was a keg of good Aquila City beer. We raised a glass in his honor. Actually, more than one. Že jsem tě nepostavil před válečný soud. I stand by it. You'd make a hell of a Marine. But, damn proud to know you two. Command's shipping us off to parts unknown. But would you accept a final parting gift?
Ale mohli bychom na sebe znovu narazit, nemusíš mi nic dávat. A je fuč. Legendární pušku jsem dostal, jo, nekecej. Mám přímo jako v inventáři. Jo, je to ona, ale nic moc teda. Každý zásah způsobuje větší poškození, radioaktivní. Demoralizuje, malá šance na demoralizaci cíle. Možná to může být zajímavý, ale... Neletím zase pryč. Arion je to. Arion je můj těžební systém. Ne, je to v pořádku. Předáme 2, 3 do motoru, ať jsme tam rychlej. Abych to taky stihl dobrzdit. Se mi taky stalo, že jsem byl takhle rozpálený na to, nabořil jsem to do... Nabořil jsem to do stanice. No ten vytíží štíty, no, ale... Příjemný to taky není. Good day, Captain. Snad to není ta zakázaná sekce. Oh. This area is off limits. Authorized personnel only. To už jsme slyšeli. Opravdu se tam musím dostat. A asi si ji dáme. Skrýt skafandr v osadách. Jak teď potřeboval do lodi, no. Nevadí, tak si dáme nějaký přesvědčovací boostry. Tady asi nebude úplně snadný se tam dostat. Tady 8%, aspoň něco. Great, you again. Authorized personnel only. Yeah, I bet you do. Finally, someone who gets it. Ano, chápu to, ale tohle je prostě důležitý. Yeah, sure they do. Tak teď nevím, no. Yeah, okay, I get it. Dobrý, Fine, I'll issue you an access card. Infinity better get it together. Děkuji. Jsou zvědavej, co tady vymýšleli za šílenosti. Tak, já si ještě rychle tady něco odkliknu. Vteřinku. Hned jdeme na to. Doufám, že tady nemají nějaký teramorfy. Terrormorfové, nebo jak se jim říká.
Vzhledem k tomu, že nikdo neví, co se tady děje, tak si myslím, že tady budou nějaký nelegální pokusy, zvlášť když je to nějaká soukromá firma. Já ukáž. I'm traveling with a criminal. Oh, sakra. Cestuju se zločincem. Tak jsem si vzal něco, ježišmarja. Make sure his vitals are stable. I don't want to lose him. We'll figure this out. I promise. Fine. But if we lose Kai, that's it. I'm going to SSNN. I don't give a shit about my career anymore. You and me both. I'll never get out of this. Hey, who let you in here? This is a restricted area. Pro mě ne. Poslala mě společnost Infinity Ltd, abych osobně informovala o vašem postupu. In that case, you'll want to speak to Dr. Lane. Haha, výborně. Just have to get through this day. I never should have taken this job. Zásilka rafinovaného roticitu. To je přesně to, co potřebuju. Co se stalo? A dám F5, kdy mě náhodou odhalil, ale... This damn contract will be the death of me. Excuse me, but this is a restricted area. You need to leave. Bezpečnost. Jsem tu kvůli povinné bezpečnostní aktualizaci. Potřebuji spustit aktualizaci vašeho počítače. Poslal mi ho společnost Infinity. That's none of your business. Now leave before I call security. Checking up on us? I feel like we should be the ones checking up on you. What do you want? Of course you do, because daily reports simply aren't good enough. The third group, like the others, failed to take the internal neuroamp, all resulting in death, with the exception of one, currently comatose. Sean and I are hopeful we'll be able to revive the subject, but until we receive proof of human trial authorization, any fourth group will be refused. Well, there's a level of brain activity that keeps us hopeful. Making sure that man lives is our #1 priority. To už je třetí skupina, kterou jste ztratili. Don't act so surprised. Infinity is well aware. In fact, I remind him of those statistics in every report I send, which happens to be daily. The standard response is always, failure is to be expected, but keep pushing forward. Well, you'd be the first from Infinity to think so. It's a relief to know they have at least one employee with some sense. Now, anything else I can help you with? Oh yes, refine rothicite? As if I have the proper tools here to create experimental metal alloys. I was hoping that was a mistake. That will save me the trouble of writing yet another complaint. It's on the table. It's all yours. Super. Tak to bylo jednoduchý. Then we're all in a lot of trouble. This means everything we've done here at the clinic has been illegal and we'll all be tried for murder. Tak jste to neměli dělat. Let's just say I was blinded by my own determination to restart my career. I'm pretty sure my feelings in the past are why Infinity hired me in the first place. They knew I'd be desperate to regain the respect of my peers, and failure would mean utter ruin. Jak to, že proti tomu klinika nepodala stížnost? Now that's a naive question. The clinic is either being paid to turn a blind eye, or Infinity is doing all they can to prevent them from knowing. Good. Now if you'll excuse me, work to do.
Získejte zpět zásilku. Paráda. Už to nekradu. Už jsem si mohl vzít úplně v klídečku. Návrat k Veně ve věži Riuny. No a zbytek, co bych tady dělal, by byla krádež. Včetně PCčka tady pana doktora. Uložím si to rovnou. Ale co by nebyla krádež, je časopis. Ten nikdy nemůžete ukrást. To je prostě něco, co se tady může válet a vy si to můžete kdykoliv vzít, libovolně, že jo. Akorát ho prostě jenom najít, kdyby tady byl, že jo. A žádný časáček tady nevidím, bohužel. Mají tady někoho, to víš, že jo. To je ten v komatu bez tak. Just have to get through this day. Tady zkusím ještě s nima pokecat. Kdyby náhodou tady byl někdo, kdo by chtěl něco donést, prostě nějaký úkol, to víte, jsou tady izolovaný, dělají tady nelegální pokusy. Klasika, tak jak jsem to přesně říkal. Kredity, S tebou jsem nemluvil, šéfe. Hello. To je jen personál. Budeš asi tak jenom personál. Dobrý, padáme odtud. Máme všechno, co jsme potřebovali. So, where to next? You're in the bed. Hey, thanks for your service. Se mnou. Captain Mulder. Říká to špatně, to Mulder. Já jenom mrknu semka do labiny. Si třeba náhodou. What's on your mind? Generování energie 2. To by bylo fajn. Ale nuláček, ten tady mám. Silový okruh taky. Cézium titan, no. Když jsem malinko narazil. Corco, that room of yours better be clean next time I go in there. I'll get to it, Dad. What can I help you with? Yep, here you go. Tady máš strukturní stonek přidáno. Bye bye. Bye bye. A zase běžím blbě. Já tu loď musím přestavit, protože tohle je bludiště hrozný. A zase jsem se chytl do téhle židle. No tak pustně. Pustně. A to uděláme. Chytře, sednem si a voilà, jsme volní. Jsem teď přemýšlím nad tím oblekem s tím chameleonem, jestli si ho mám nechat u sebe, nebo...
ships separated. Engaging drive. Ty potřebuji hodně skákat, no. Scan kompletní můžete přistát. Získejte velocity pro Glady s kofinovou. Aha. Tak, dáme si F5 a mluv. Ever since we talked about the Battle of Cassiopeia, I can't get what happened out of my mind. Was it that obvious? I thought I could handle these memories, but until I return to Cassiopeia, I'll never be able to put this to rest. Takže si dáme výlet. I would like that. Actually, I need that. One problem though. Pinpointing the crew's shuttle wreckage is going to be like trying to find a grain of salt in a sandbox. I think we need to start by locating my old campsite on Cassiopeia 1. Shortly after I evacuated, I saw the ship. Zdravíčko, Klungo. Vítej, vítej. The UC listed it as lost, so I assume the Dauntless was completely destroyed. Určitě, vteřinku. Vítej tady na streamu, užívej. A každopádně, co se typu týče, hraješ to teprve 2 hoďky. Bude tam s tou Borkou alespoň nějaká romance, nebo to bude bez života? Je tam romance. Je tam. Můžeš i klidně s chlapem, jak chceš. Jak však vesmírnej kovboj, jako už tam mám taky na výběr, že bych tam mohl dávat nějaký flirty, ale to dělat nebudu. A co se týče těch typů, jeď asi ze začátku hlavní příběhovou linku. Alespoň do té doby, než si uděláš první superpower. To je takovej... You're awfully quiet. Prostě gravitační schopnost, no. Co to je za questík, teď si nejsou úplně jistý, ale musíš udělat, myslím, že 4 takový chain linky hlavního příběhu. Pak máš takový, máš trošičku jako víc otevřený dveře. Co tady dělat a nedělat. Teď se nemůžu podívat, no vlastně můžu. Doporučoval bych ti. Zvedání závaží. Asi jako první z těch talentů jet, kvůli tomu, že máš větší nosnost, budeš ji potřebovat. Další věc, nevím jako čím se chceš vydat, dobrý je na průzkum ten skener. Ale možná ještě lepší je to pilotování, aby ses hodně rychle dostal k lodím třídy C. To je asi tak, co se talentů týče. Ono pak záleží, co si vybereš, hele, to už je asi na tobě. Jestli chceš bojovat, je dobrý si pročíst prostě ty perky. Jo, můžeš jít prostě fakt stylem kontaktního boje, specializovat se na zbraně, nebo můžeš jít cestou vědy a techniky, což jedu já, nebo aspoň se o to snažím. Ale 100% si zajeď tu hlavní příběhovou linku. Hlavní v podstatě musíš se dostat až do neznáma k tomuhle úkolu a dokončit ho. Jo, jakmile ho dokončíš, máš ten první superpower
a víceméně takový ty základy u té hry máš odkrytý a už tak nějak zhruba víš, co tam máš dělat. Ať se ti otevře i jakoby posádka lodi, já jsem to do té doby neměl a prostě lítal jsem bez posádky a takhle už lítáš i s posádkou, máš je tam všechny, dávají ti nějaký bonusy a prostě vyplatí se to. Jo, takže ze startu se snaž dostat do neznáma a pak už je to úplně na tobě, jo, jakou se vydáš cestou. Dobrý je samozřejmě levelit, jo, protože co level to dovednostní bod. Když uděláš prostě někde něco vylepšíš, tak musíš splnit challenge, takže na to pozor. Co se týče tady třeba techniky pilotování, dobrá věc, aby si teda otevřel to Bčko, Cčko, jak jsem říkal, ale odemči si jedničku, někde znič 5 lodí, otevři si dvojku, někde znič, nevím, 10 lodí a potom dost. Pak si našetři 2 dovednostní body, nebo možná 1, já nevím, prostě tak, aby si mohl otevřít tyhle dvě třídy, takže asi v podstatě 2 dovednostní body pro jistotu. A hlavně neplň ze startu tenhle ten quest, jestli ho někde schytáš, nebo se ti zadá, tak ho hlavně neplň a nech si ho právě tady na to. Je to selhání komunikace. Teoreticky bys ho měl dostat asi někde v systému Piazy. Nejsou si tím jistý, ale kdybys na něj náhodou někde narazil, tak ho neplň do té doby, dokud nebudeš mít našetřený ty body a nebudeš mít už 2 body v tom lítání, v tom pilotování. Protože během tady těch misí postupných zničíš tolik lodí, až to hezký není. A právě to jakoby potřebuješ k dokončení. Tady těchto skill pointů. Protože na 3 to po tobě chce zničit 15 lodí a na 4 30. A úplně s přehledem během tohle jednoho questu, který postupně jako splníš ty podbody, nebo spíš ne jednoho questu, to každá je ta 5 jeden quest, ale myslím ty chain linky, ty questové řady, vlastně jsi schopnej splnit tyhle 2 hodnosti. A pak už se ti otevřou lodi třídy C, které jsou samozřejmě drahý, ale nebo když se ti podaří nějakou ukrást někde na planetě, tak už ji aspoň můžeš pilotovat a je tvoje. Já jsem si teda jednu koupil a má velký cargo, jsem s ním maximálně spokojený, ale prostě bylo to Cčko, nemohl jsem ji řídit a musel jsem si to jakoby zpětně dodělávat. Díky bohu tady tuhletu misi jsem ještě neměl hotovou, takže zničit ty lodě je docela v pohodě. Ale kdyby náhodou se stalo, že bys to splnil, nebo prostě nějak ti to nešlo, tak prostě můžeš jenom jumpovat z planety na planetu a doufat, že tě někdo přepadne, nebo že se tam přimícháš do nějaký bitvy a sem tam zničíš nějakou loď. Taky se to taky dá jakoby takhle udělat. Ale bude to asi malinko zdlouhavější. Ale ne moc zase, jako. Prostě lítej ze systému do systému, samozřejmě takovejch, kde to zvládneš s tou svou lodí levelově a bude to v cajku. To jsou asi takový top rady ze začátku. Já víceméně sám jsem tak jako trochu na začátku, takže jako nevím. Hey there. Is that my beautiful shipment? Co bych doporučil? You were right about this one, Masako. Doufám, že jsou tam všichni o ně postaráno. Já to vždycky zvládnu, spousta práce pro tak malé množství roticitů. Looks like it. This should be more than enough. Now I shall excuse myself and get to work on finalizing this prototype. So, what did you learn about CM Station RC-1? Infinity najela žoldáky z ekliptiku, aby získali zásilku. Co víš o ekliptiku? The mercenary group? Only that you mean business if you hire them. Aha, jasný. They're not known for subtlety and don't care if they leave a trail of bodies in their wake. Což se stalo? I take it they were at the station? Ano, byli tam. Lucas must be desperate if he hired them to collect the Rothosite. Were there any survivors? No. Nikdo tam nezbyl. Každopádně Klungo, díky za follow. Proč tam nebyly žádné stráže, byli ti lidé bez obrany. Our station on Carone 3A and Consolidated Mining's contract were both confidential. We had no reason to believe they'd be under any threat. Of course, we had no reason to believe we had a mole. No jasně, no. Když tady je zrádce, tak
Pro ně to byla jednoduchá práce, přišli, postříleli, zebrali surovinu a čau. Nikdo nepřežil ekliptiky, všechny zabil. Seeking ecliptic on a station with nothing but miners and scientists? Corporations can sink low, but this is a new level. Now, I also had a report that you were spotted at the clinic. I take it you traced the shipment there? 100%, ano. Když tohle všechno víte, proč jsem vůbec tady. To se mně vždycky líbí, takový ty jakoby pacifistický odpovědi a pak takový ty ofenzivní. No a pak je samozřejmě něco mezi, že jo. Ano, Infinity Ltd. Má na klinice soukromou smlouvu na zabezpečené křídlo. I figured it was related. And were you able to determine the purpose of this secure wing? Jak moc je ta klinika důvěryhodná? Proč by měli mít smlouvu s Infinity? The clinic serves all, but it can't be denied that they require credits to run. In most cases, the clinic is also the best choice for research. Not everyone has the resources to have decent medical facilities like us on site. Když ti to řeknu, slíbí, že za to Infinity a Lucas Drexler zaplatí. Infinity zabíjela lidi, snažila se přimět jejich interní neuroamp k práci. Nelegální testy na lidech, aby zdokonala svůj jo. So, it sounds like Lucas has reached a new level of desperation to ensure his future as CEO. To hell with corporations and CEOs and profit margins. People have died, and you aren't showing the least bit of remorse. Ugh. I'll make sure Yuko's team extracts every bit of information they can from the clinic's database on this. Between hiring Ecliptic and unauthorized human trials, we have enough to take Lucas down for good. And with the Rotha site secure, it's almost time for us to make our move. Co se týče té posádky, tak ono stejně ze začátku jich nějak extrémně moc nemáš a většinou se všichni do té lodi vejdou. Jo, takže je to asi ze startu jedno, potom možná časem, až budeš lítat do vícero systémů a v každém městě, jo, to ještě pak dodatek. A třeba v nějakém městě potkáš nějakého takového člena, který se k tobě bude chtít přidat, tak si ho můžeš vzít, kdykoliv můžeš někoho vyměnit, někoho zase můžeš třeba přiřadit, aby byl na nějaký jiný planetě, měsíci a spravoval tam tvůj outpost, že jo. Protože každý z těch členů, ono ti to vypíše, jaký má schopnosti a podle toho si ho necháš nebo ne. Samozřejmě nejlepší je mít v lodi ty, který ti dávají bonusy do lodi. To je logický. Když je tam někdo, kdo má bonusy do outpostu, tak ho prostě necháš někde v outpostu, že jo, ať tam spravuje prostě těžbu a podobně. Zvyšuje efektivitu. A samozřejmě ještě když teda začínáš, pravděpodobně si říkáš, že hraješ zhruba jen 2 hoďky, tak pravděpodobně ses možná už dostal do Nový Atlantidy, toho hezkého nablízkaného města. Doporučuju celýho projít, opravdu jako třeba obchod po obchodě, já vím, že to tam asi teď nebudeš znát, že to pro tebe bude bludiště, ale jsou tam 4 distrikty, alias nějaký, řekněme, čtvrti. A je dobrý se ptát NPCček, protože sem tam se prostě stane, že někdo chce nějakou pomoc, jo, prostě jít s něma postupně ty dialogy a on řekne, hele, mám nějaký problém, potřebuju to a to, jo, a dostaneš quest. Jo, anebo jen prostě probíháš někde a uslyšíš někoho, jak se s někým mluví a ono ti to quest nahodí samo. Ale to je taky dobrý, pak máš z toho samozřejmě kredity, máš z toho XP. Not long, according to her. She and DeMarcus have everything prepped and ready. I believe it's just a matter of creating the alloy and molding it according to her design. Jasný, nemáš zač, určitě přijď. Jasný, uži si to. Začněme. Head up to the executive floor and speak to Dalton. He has an update for you on the mole's identity. I've called a meeting and I expect you to attend. It's time to put the final plan in motion.
Digitální paklíč, lékařský balíček a 4800 kreditů. Nádhera. Jakéže máme vůbec level? 31. Já si to tady jenom přepíšu. A pokračujeme dále. Výkonné kanceláře, no a teď tady bude to finále. No, finále, to říkám furt a ono ještě finále není, ale zajímá mě, jak to nakonec dopadne s tou ředitelkou. Protože ona se nám vlastně přiznala, že jo, máme proti ní důkazy a ona furt jako nevěří, že máme dost důkazů, aby jsme ji usvědčili. Alespoň doufám, no. I re-evaluated all the evidence. It took every resource I had, but the final answer is clear. Ularu is the mole. Výborně. I had a feeling Imogen wasn't responsible. That poor woman. Yes, you made the right call. I've briefed Masako and discussed her plans on handling this. While we both agree Ularu is guilty, we need irrefutable evidence before presenting this to the board. For now, we lead everyone to believe that Imogen was the mole, and the situation was dealt with. Must that poor woman's name be continuously dragged through the mud? These nonsensical decisions need to stop. Tak, co bude Imogen mezi tím dělat? Zůstane v úkrytu? Imogen is a resourceful woman. I have no doubt she's in a safe house of her own design. In fact, she probably sees this as a paid vacation. My guess is she's lounging on a couch somewhere, binging all those movies she hasn't had time to watch. Samozřejmě, jak jinak. Předstíreš, že Imogen byla krtek, aby Ularu nepojala podezření. Good. Keeping Ularu in the dark is the key to taking her down. Masako has tasked Ularu with writing the program to bring down Infinity Ltd. We believe she'll take the chance to incriminate Masako within the program, so this could provide the evidence we're looking for. You will be tasked with the assignment to infiltrate Infinity, so before you go, I want you to bring that program to me. Ještě jsi se stavil, dají se nějak věci prodávat, jestli mám nějaké zbraně a tak vyhazovat. Ne, nevyhazovat, určitě nevyhazovat. Jasný. Právě, že když narazíš na nějakého obchodníka, tak jemu to můžeš prodat, prostě tady někde budeš mít, jako pravděpodobně budeš mít na výběr, že chceš obchodovat. A rovnou mu můžeš, teď nevím, on většinou zboží nabízí a tady vpravo myslím budeš mít prodej, na ten prodej klikneš a pak si vybíráš z vlastního inventáře to, co chceš jemu prodat. Tady vpravo nahoře takhle bude mít částku kreditů, kterýma on disponuje, protože pak se víceméně stane to, že mu kredity dojdou a ty už mu to jako nebudeš moc prodávat, nebo ano, ale hrozně pod cenou a to už se nevyplatí. Jo, takže mu prodej co nejvíc to jde a pak třeba zase u nějakého jiného obchodníka. Nebo když někde přistaneš na nějaký planetě, tak někde blízko té přistávací dráhy, většinou tam, kde jako takový ten týpek, u kterého si můžeš kupovat lodě, je takovej zelený automat, když to řeknu takhle blbě. Jo, je to prostě zelený automat. K tomu přijdeš a tam můžeš taky prodávat věci. Ten má většinou jakoby u sebe 5000 kreditů, takže jako něčeho se zbavíš. Co když ten programu, který mi dává nic usvědčujícího. Good. Once Ularu believes she's properly deflected any suspicion,
I've no doubt she'll be bold enough to hide something within whatever program she writes. Now, let's attend a meeting. Jdeme na meeting. If only there were more hours in the day. Tady máme mrchu. Tak. Škoda, že nemám proti sobě. We called you all together to discuss a recent security breach. We discovered a mole within the company who leaked vital information about Project Dominion to Infinity Ltd. You've got to be kidding me. Just don't tell me it's Vina. I think we've all noticed she's not here. Before you speculate any further, no, it's not Vina. The guilty party is Imogene Salzo, much to my disappointment. Our operative here obtained the evidence to confirm it. Budu lhát samozřejmě. Imogen se snažila využít svých odborných znalostí a nastrčit úlaru jako krtka. Dalton, how does something like this happen? Imogene is highly trained. Ularu can even speak to that. We demand the best. So that's the threat we deal with. I may have well-trained operatives, but security is your responsibility, Dalton. This is a huge failing on your part. I accept the responsibility, but let's not forget. The mole has already been exposed and dealt with. Of course, thanks to another of my operatives. Watch me. Imogene's been dealt with, so bickering is pointless. All I care about is reacquiring our property and what this might be costing us financially. Vina is completing the internal neuroamp prototype as we speak. Our operative will receive the implant, infiltrate Infinity Ltd, and obtain any and all research. I have it on good authority. The experimentations they've done to replicate the missing pieces of our work have resulted in fatalities. A svěřenost lidí, co dělají, bude chtít hlavu Lukase. Nakonec se prováděly nelegální pokusy na lidech. I can't imagine the mess their legal department has on their hands. If I may make a suggestion, we should give this evidence to David at SSNN. It's the best neutral method of releasing this information to the general public. That'd make my job easier. David it is, then. Misako, the internal neuroamp is ready if you want to send down the candidate. I hope you're ready for this. And that's precisely why I know we can count on you. Vina will be waiting for you in the neuroamp division in R&D. Once you're done, meet me in my office. Be ready to discuss the details of your next assignment. Tak, musí nechat dát čipešek. Maličky. O, bude zajímavé. Here's my lucky candidate. I hope you're ready to embark on one amazing journey. Jo, jen mi nesesmaž mozek. Co dělá? The internal neuroamp is basically the next leap in our line of influential amplifiers. It gives the user dominion over a less dominant target, meaning you can heavily influence another person's thoughts and actions. No vida, tak to je parádička. Takže budu mít další schopnosti.
Technically, that remains to be seen. It's not legal, but those decisions will be left up to a higher power who is neither you nor me. Hey, let's not get carried away there. That terminology is a bit heavy-handed. So, are you ready to get started? Don't worry. That's not on the agenda. Now, just a few details before we begin. Obviously, we'll be putting you under. I'll be making a small incision in the back of your skull where the internal neuroamp will be fitted. The whole procedure should only take 3 to 4 hours with little to no downtime afterwards, provided DeMarcus got everything entered correctly. Did I not just say I quadruple-checked the numbers? You know I'm just giving you a hard time. Besides, I've got to make sure my patient is reassured. Jaká rizika tu hrozí? There's little to no risk, assuming your brain is typical and you don't have any adverse reaction to the anesthesia. First sign of trouble, we back out and start evaluating other candidates. Of course. We've got, what, 5 PhDs between the two of us? 6, but who's counting? All I'm saying is that you're in good hands. Now, just lie down on the table once you're ready, and we should be good to go. Tak jdeme na to. The fact that the neuroamp can control and manipulate people against their will is disgusting. The we should have a talk. When we have a talk, of course. Měli bychom si promluvit, až bude čas, jasný. Tak ona na mě dohlídne, kdyby tam dělali nějaký ptákoviny. Well, well, look who's finally up. The operation was a success, obviously. Once you're able to refocus, let me know how you're doing. No, nevím, proč nemám kalhoty, když mě operovali hlavu, ale OK. It's good to see you again. So, how are you feeling? You look good? Huge success. No surprises, no signs of rejection. You were the ideal subject. Now, we just keep our fingers crossed and hope no unknown side effects come creeping in later. That's exactly what we want. Just a couple quick notes before using the internal neuroamp. First, you can only influence one person at a time. And second, the effect is temporary, so be prepared if you use it in a combat situation. Jasný. Pokud je dočasný, jak dlouho vydrží? Let's just say it varies based on the user. Some people have greater mental capabilities than others, which would increase the duration. Great. Now let's test this sucker out. DeMarcus has graciously volunteered for science, he says. Our preliminary testing was rigorous enough that there's little to no risk involved here. The biggest unknown was finding the perfect compatible alloy for the implant. We've had the tech itself working externally for quite some time. Dobře. That's the spirit. DeMarcus loves being hands-on and experiencing things on his own. It's probably why he's the second most published scientist here. Raději se neptej, jo. Just head up the stairs nearby to the observation deck. Dobře, no. Tak. Jdi na vyhlídkovou terasu. Diplomacie, instigace, zastrašování a manipulace jsou sociální dovednosti, které aktivuješ, když máš zapnutý skener. Hezký. To se bude hodit.
Najeď kurzorem na cíl a stisni tlačítko E, čím se zobrazí tvoje sociální dovednosti, kolečkem myši vyber, kterou dovednost chceš použít. Pokud neuspějete v sociální dovednosti, váš cíl bude imunní vůči všem dalším pokusům. Oh yeah. Ever since we talked about the Battle of Cassiopeia, I can't get what happened out of my mind. O tom jsme mluvili, ne? Was it that obvious? Oh, I thought I could handle these memories, but I would like that. One problem, though. Pinpoint. I think we need to start by locating my old campsite on Cassiopeia 1. Shortly after I evacuated, I saw the ship come apart. The UC listed it as lost, so I assume the Dauntless was completely destroyed. The Dauntless took heavy fire to the docking section during the battle. We had 3 shuttles. One was destroyed, and the other 2 were damaged. There was no other way off the ship. What's there to tell? I survived. My crew didn't. Still, I'll never forget my finger hovering over that launch button. Would I launch safely, or explode into a fireball? It turned out that my shuttle had just enough power to allow an emergency landing on the planet's surface. I wouldn't call what I did a soft landing, but thank you all the same. Aha, pilotování, jasný, takže já když mám prostě nějaký schopnosti, vyloženě talenty naučený, tak vlastně už o tom můžu i odborně něco říkat, protože prostě jsem skill. My shuttle should have the telemetry tracking data for the other shuttle aboard. It should give us an idea where it went down. That's if scavengers haven't completely stripped my ship for parts. It has a breathable atmosphere, indigenous fauna, and maybe a few abandoned mining outposts. Otherwise, it's not populated. Hold on. I don't know the exact location of my survival campsite. For that, we are going to have to head to Mast and see if we can get the information from my old friend, Admiral Logan. Trying to protect me from dealing with the bureaucrats. Don't bother. I know how to handle the bullshit. Besides, as a former officer of the Navy, I'll be lucky to get the information. You don't even stand a chance. Look, I hope this isn't asking too much. Last thing I want to do is drag you into some kind of personal crusade. Tvé blaho je pro mě důležité. That's why I'm desperate for your help. Truth is, I'm scared. When I set foot on Cassiopeia, I don't know if I'll be able to handle what I find. If I begin to fall apart, I need someone I can trust to hold me together. Bude flirtík? Besides bad memories, I don't know. I'm trying not to think about it. Not yet. I know you will. You've always been there when I've needed your help. Why you continue to support me, I'll never understand. To nepochopíš, tě chci zbalit. Tak. Je to tady. Jdem do ní. I don't know what to say. I've been so busy searching the stars for answers. I've overlooked what's been in front of me all this time. True love.
something I've seriously considered sharing with you for a long time. Just not ready. Not yet. Traveling out here with you, I've discovered that friendships change by circumstance. I worked closely with Aja on long space voyages, so we became friendly. When she quit Constellation, the friendship ended. But I'm certain at this point, even if you and I were separated by a great distance, we'd never lose touch. Yes. Yes, you're absolutely right. Hey, anyway, I've taken up enough of your time. I know you have a lot to do. I really appreciate your offer to visit Cassiopeia. Uvidíme, jak je to level. It'll bring me the closure that I've needed for far too long. Dobře, už mě považuje za přítele. Super. Tak hlavně si to nesmíme pokazit nějakýma, jak to říct, špatnýma rozhodnutíma. Sabotáž, jdi na vyhlídkovou terasu. A in memoriam pokračujte na Novou Atlantidu. Fakt tady šmajdám bez obleku? To si děláš srandu? No fakt, Ježíši Kriste, really? No tak jsem pokusnej králík, že jo, tak se jim tady aspoň ukážu v trenkách. No. Já si půjdu dát v oběd teďka. Jsem to trošku přetáhl. Bylo vás tady víc. Chtěli jste znát nějaké informace, tak jsem tu zůstal, ale už jsem opravdu hladovej. Takže si půjdu dát něco k snědku. Stream teďka vypnu, ale zhruba tak za hodinku ho zase rozjedu. Takže pokud chcete vědět, co vlastně teďka dokážu s tímhletým novým neuročipem, který mám v paličce, tak určitě si přijďte podívat, zhruba za tu hodinku bych tady měl být. Takže zatím se s váma loučím a čau čau.